Ale zajímalo by mě, či existuje jakýkoliv jako ukazatel toho, že by muži nevkoumali, svoje partnerky tak komplexně jako ženy. Že to si nejsem jistý, jestli náhodou není stereotyp jenom. Žena zkrátka se rodí a je, nějakým způsobem vypadá, naprostá většina žen třeba kolem 20. roku života je poměrně atraktivních, nebo respektive vždycky každá aspoň má nějakého svého nápadníka. Ale muž se musí vyrobit, muž se musí udělat. Zkrátka, až vždycky to tak bylo. Po, a proč ženy nosí make-up a muži ne? protože to, co, ženy primárně potřebují od mužů je pozornost. Tak. To si nejsem, jakože tak to, že... a Co potřebují ženy teda od mužů, ty mé, co myslíš? No podle mě to není o mužích a ženech, ale o lidech. Podle mě to je tak, že všichni potřebují pozornost. Jako já jsem muž a chci pozornost ze svého partnera nebo partnerky. A podle mě to není takový, že generalizovat, že ženy na rozdíl od mužů potřebují pozornost, to mi přijde jako takový psychologický fakt, který platí na všechny pohlavíči, nebo na všechny gendery. Dobře, dobře. No, tak jak to začneme? Oba dva, oba dva streamujeme. Tak kdo se představí první. Tak pojď do toho, představ se já půjdu hned po tobě. Jasně. Tak ahoj, všichni. Hlavně teda diváci, kteří mě neznají. Moje jméno je Tim, jsem z Prahy, ale narodil jsem se v Rusku a vystudoval jsem v Anglii, takže asi takový největší nepřítel multikulturalismu nebo největší nepřítel Tomio Kamurek, když on mluví o multikulturalismu. Vystudoval jsem filozofii a politologii v Londýně a ve všeobecnosti se považuji za feministu, když teda ve vše... nemám rád úplně labely, nemám rád takový ty nálepky, ale moje názory jsou jako velmi blízko k tomu, co říká nějaká ta moderní feministická literatura, takže proč ne? A dneska, bo my, nebo v tuhle chvíli streamuju na mém kanálu Twitchi, debatní deník, ale taktéž mě můžete najít na YouTube, taktéž debatní deník, a kdy prostě mluvím o strašně moc různých politických, sociologických, ale taktéž i filozofických otázkách. A je dost pravděpodobné, že se nebudu shodovat s názory tvých diváků, ale na druhou stranu myslím si, že je vždycky dobrý vyslechnout si názory opačného směru, dejme tomu, a pochopit aspoň, jako, že buď zvážit ten argument a reálně ho připustit, anebo aspoň se naučit, jak ho vyvrátit. Takže to, jsi, to je důvod, proč mám rád velmi debaty. Já s to úplně souhlasím. Myslím, že z dnešní doby téměř úplně vymizela taková ta schopnost debatovat v tom pravém slova smyslu. To znamená, že debatuješ, to znamená, že i posloucháš tu protistranu, že nejenom, že teda uh, chrlíš své argumenty a snažíš se nějak přesvědčit tu protistranu, ale zároveň, že nasloucháš a debatuješ. Asi schopen v případě v určitým, jako určitých okolností třeba i připustit, že prostě změníš svůj názor, nebo že aspoň uznáš, že ok, jako nesouhlasím s tebou, ale chápu tvůj postoj a tak dále. Tady tohle podle mě úplně z veřejného prostoru vymizelo. Jako nepamatuju si, kdybych naposledy viděl nějakou třeba politickou debatu tady v tomhle duchu a tak dále, což je podle mě škoda. Je to Podle mě to svědčí trošku o úpadku jako schopnosti komunikovat, úpadku sociálních a komunikačních dovedností vůbec takovým tom veřejným kontextu, no ale nebudu nadávat. Každopádně, Lubu, zdar teda, díky tyme, že se ozval, že jsi mě pozval, nebo že jsi měl tady tenhle ten nápad, zahájit debaty a vysílání, já jsem se díval trochu na tvůj, na tvůj kanál, je zajímavý, řešíš tam zajímavý věci, zajímavý záležitosti. Já se jmenuji Michal, jinak jsem známý také jako lovec a provozuju kanál Lovců v denních, který je primárně určen teda tématu red pill, vztahová dynamika, intersexuální dynamika, svádění žen, balení žen, jak si přivádět zkrátka ženy do života a posléze taky vztahy, jak mít vztahy, ale obecně taky věnovám tématu chlapského seberozvoje. To znamená, takovým tím hlavním poselstvím nebo otázkou, kterou řešíme, je, jak být prostě maskulinní, atraktivní chlap, který žije zajímavý, autentický život ku prospěchu svému i ostatních lidí kolem sebe. Uh, moje historie, nebudu to nějak složitě rozvádět, ale vystudoval jsem žurnalistiku už teda mnohem déle dozadu než ty. Vystudoval jsem to někdy před 20 lety, no to, to zase přeháním, před 15 lety. Vystudoval jsem teda nejdřív předtím Fakultu humanitních studií na Karlovce, potom žurnalistiku na Karlovce, pak jsem se živil jako učitel angličtiny, dělal jsem hudební televizi Balkony TV Prague tady v Praze, pak jsem pracoval 4 roky v Microsoftu na pozici, jako že jsem dělal marketing, pak jsem dělal nějakou dobu v kosmetické firmě, kde jsem učil marketing a od roku 2017 dělám lovců v deník a loni jsem vlastně přišel na to, že jsem opustil korporát a dělám to jako svůj hlavní biznis a zároveň životní misi, která mě neskutečně baví a naplňuje. Takže to je poselství Locova deníku. Lovec si říkám proto, že lovím zážitky, informace a zajímavé zkušenosti, které prostě vedou k obohacení chlapa, k tomu, že se stává lepší, lepším člověkem. Já říkám chlapa, jak můj kanál je primárně určen chlapskému publiku, ale samozřejmě vždycky vítám i ženy, aby se účastnil diskuze a vlastně i pravidelně dělám live streamy s ženskými a holkama a ptám se jich na jejich pohled, takže rád diskutuju vlastně s kýmkoliv. No paráda, tak to máme úplně stejný, no, jakože debata a diskuze jsou plně věci, uh, já se snažím jako většinou na tomto kanálu jako rozlišovat tyto dvě, dva termíny, ale myslím si, že jako pro tvoji práci je docela dobrý právě si poslechnout i názory na to, říkal žen, když se bavíme o tom, jak balit ženy, protože jinak by to bylo trošku vtipný, kdyby jeden muž říkal, že hele, já jsem našel řešení, který nikdo jiný neodhalil a tady mm -hmm. prostě mám to odprezentu. Uh, hej no. Um, Každopádně, uh, mám na tebe více do otázek, ale zároveň i věcí, na kterých jsme se bavili, že se asi neschodneme no, terem. jasně. Bude, budou pořádný YouTube krvavý sporty, tak pojď do mě. My jsme, Chceš... jenom, já jenom předestřu ještě, že jsme se s tímem vlastně dohodli tím způsobem. Já už jsem takhle dělal třeba s Kateřinou, tak jako s Faninkou a posluchačkou Lovcova Deníku, že vlastně ona mi kladla otázky, tady to budeme dělat stejně, že ty se mě budeš primárně ptát, budeš vlastně navrhovat témata, že jo, který tě zajímají, který by si chtěl diskutovat a já budu vlastně reagovat, odpovídat. I když nevlčuju, že se tě možná taky něco zeptám potom, ale prý ty kladeš otázky, že jo? Jo, to jsem, to jsem tak teda nebral, ale dobře. <laughs> Jakože, podle mě to můžeme brát tak, že jako já jsem jako připravil několik témat, který jsem ti dopředu jako říkal. A jako některý z nich jsou doslova otázky, protože mě to zajímá. Že třeba, hmm. Zajímalo mě třeba, jako, jak funguje nějaká Red Pill komunita v Česku. Nebo možná, kdyby jsi dokázal zadefinovat, co znamená vůbec Red Pill, To je určitě otázka. Ale potom některé věci jsou jako doslova námitky, že přijde mi, že některé věci, které si říkal v tom videu, nebo v některých videích jsou trošku Buď jsem je já špatně pochopil, anebo který mi vadili, a to bych asi probral. Fair? OK, takže teďka pro někoho teda, kdo neví, co to Red Pill, takový krátký vysvětlení, já se to pokusím vzít stručně. Red Pill je vlastně sféra, většinou se teda vyskytuje na internetu, ale samozřejmě i ve formě tištěných knih, třeba případně v rádiu a tak dále, která se zabývá obecně teda několika zásadními tématy. Jednak je to vztahová dynamika mezi primárně tedy muži a ženami intersexuální dynamika, potom do toho může patřit i takzvaný pick-up, neboli vlastně právě ta schopnost přivádět si ženy do života, to znamená svádění, ale rozhodně není možné zaměňovat tyto dva termíny, protože red Pill je mnohem širší pojem než, než samotný pick-up. Často vlastně lajci, kteří se v tom neznaj, nevyznají, tak tyto dva termíny zaměňují, což je chyba. Zabývá se to dále... V podstatě takzvanou manosférou, což je v podstatě oblast mužského bytí, mužského života, zejména teda mužského seberozvoje. Například já na svém lovcově deníku tedy řeším mužský seberozvoj, zejména z toho ohledu, jak být zkrátka atraktivní a e, úspěšný, zajímavý chlap, který žije zajímavý, autentický život. E, to potom zahrnuje mnoho různých oblastí, počínaje třeba i, dejme tomu, fyzičkou, na kterou já primárně si nezaměřuji, ale jsem třeba velkým propagátorem bojových sportů a takovýchto věcí a vede to přes kariéru a samozřejmě dále vztahy, že jo, vztahy se ženami, komunikační a sociální dovednosti a tak dále. Takže ta oblast je velmi široká a proč vlastně Red Pill? Red Pill se to nazývá podle dichotomie z filmu Matrix, pokud někdo ten film neviděl, tak je to na, dlouží, nebo na delší vyprávění, ale to vlastně o tom, myšlenka toho filmu je, že všichni žijeme v takzvaném metrixu, to znamená v nějaké simulované, uměle vytvořené realitě, která je odtržená od reálného světa a platí tam určité jiné zákonitosti a pravidla než v realitě. Samozřejmě tohle by bylo teda na filozofickou debatu, že jo? to samozřejmě nebudeme to nějak jako více rozebírat. No a ta dichotomie je, je taková, že vlastně hlavnímu hrdinovi je tam nabídnutá buď modrá pilulka nebo červená pilulka. Když si vybere modrou pilulku, tak se stane to, že vlastně půjde spát a probudí se šťastný a spokojený a bude dále žít v Matrixu, to znamená v té simulované realitě, která mu byla vlastně naočkována a on z ní v ní vlastně spokojeně, ale zároveň nevědomě. A nebo si vezme červenou pilku, která znamená nepohodlí, ale zároveň nějaký seberozvoj a prozření, mnoha ohledech, že vlastně prohlédne některé věci, které mu byly třeba vštěpovány, ať už během socializace v rodinách a ve školách, nebo potom třeba v pracovním procesu, nebo skrz třeba média a populární kulturu, prohlédne je, že nefungují úplně v reálně, nebo že zkrátka realita je poněkud jiná, samozřejmě což mu způsobí v jistém ohledu existenciální krizi a nepohodlí a <laughs> nepříjemné stavy, ale zároveň bude žít o to autentičtější a posléze doufejme i úspěšnější život. Proto tedy red pill. Používá se klasicky tedy potom dichotomie red pill, to znamená člověk, který teda vzal tu takzvaně červenou pilulku metaforicky a zajímá se tedy o zkrátka, dejme tomu třeba vztahovou dynamiku a prohlédnutí toho metrixu, toho, jak to skutečně funguje. A potom vůči tomu versus blue pill, to znamená člověk, který se trvává v tom metrixu a vlastně přijímá všechny jeho myšlenky, hodnoty nekriticky, a zkrátka v něm se trvává, že je. Takže to je redpil. Mm -hmm. Jakože takto děkuji velmi za vysvětlení. Kdykoliv se mě někdo na streamu ptal na, na definici Red pillu, tak já jsem tak nějak vykokrtal ze sebe něco, ale myslím si, že zeptat se na to někoho, kdo je reálně z té komunity, nebo jako představitel doslova, je jako asi docela lepší. Ale důvod, proč jsem chtěl mluvit o feminismu, je asi i ten, že ve velké většině případů, když se definuje red pill, teda když se definuje blue pill, tak o tom dost lidí právě z té red pill říkají, že teda to, co je blue pill, nebo ten jako špatný svět, nebo ten svět, který je zkreslený, je ten, který vám popisují feministky. Jo? A že ty jsi mi vlastně posílal to video, ve kterém jsi říkal, že ne každý... Red pill člověk je jako sexista a tak dále, což mimochodem na 100% souhlasím. Samozřejmě, ta, ta generalizace byla úplně zbytečná, ale na druhou stranu, jako podle mě, toto je jedna z věcí, které já jako tak nějak všímám na té komunitě ve všeobecnosti, že aspoň v Americe existuje obrovský hnutí, nebo nehnutí, ale spíš skupina lidí, kteří jsou velmi proti feminismu, velmi proti nějakým jako těmto věcem, a potom naopak podporují argumenty typu, že muži a ženy mají prostě jiný evoluční psychický chování, kvůli kterému bychom měli, nevím, například na každou ženu působit jako alfa samci, protože jinak ji nezbalíme a tak dále, a tak dále, že mi potom přijde jako trošku nenutně redpil, že se probudíš do reálného světa, ale spíš naopak pohrdání jako, faktickými, nějakými psychickými jako faktickými nějakýma psychickýma jako moderní vědecké komunity. Takže asi bych se s tebou chtěl pobavit jako o tom, co si myslíš ty, protože bych velmi nerad generalizoval to, co si myslí většina, nebo ty autoři, který já znám z Ameriky, a spíš to jako se tě zeptal, že hele, jako, jak to vnímáš ty, a asi první otázka, kterou mám, asi ještě, než se dostaneme k feminismu, tak to je asi právě ten rozdíl mezi muže a ženy. A co týče nějaký behaviorální jako evoluce nebo co, jiného, protože vím, že to je docela velký téma a vím, že jako samozřejmě existují fyzické rozdíly mezi muže a ženy, jako obviously, ale když se potom bavíme o tom, jaký mají tyto, jako tyto biologické rozdíly dopad například na chování, tak tam už těchto studií je v celku málo, jo? že neexistuje nějaká silná kauzalita, která by to ukazovala. Jakože do jak velké míry jsou ty rozdíly způsobené biologií, nebo jsou způsobeny kulturníma složkami, třeba agresivita, asertivita a tak dále, jsou například napojeny do nějaké míry na testosteron, ale zároveň i to, jakým způsobem vychováváme muže versus ženy. Takže by mě zajímalo právě, co ty vnímáš tyto. Jakože myslíš si, že existuje něco jako dokonalá rada, jak zbalit ženu, protože každá žena je stejná biologicky, nebo i který mají nějaký generalizační taktiky, a zároveň by mě zajímalo do jako jak velké míry a co jsou ty případy, kde ty vnímáš ty rozdíly. Tak, jo, zajímavý okruh jako otázek, ty vlastně si zmínil hodně dotazů, takže jo, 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 je, klidně, klidně na velmi dobou. širokou Jasně. diskuzi. A já začnu asi úplně od píky, a od toho, co je vlastně takovým hlavním poselstvím nebo jednou z hlavních myšlenek Redpillu a je to právě to, že navzdory tomu, co nám vštěpují v dnešní době Třeba právě moderní, populární kultura, média, mainstreamová média, to, co vlastně se učíme třeba ve školách v rámci socializace, v rámci vzdělávacího systému, tak zkrátka, že muži a ženy nejsou stejní. Jo? Je to opravdu tak. Muži a ženy nejsou stejní. Samozřejmě, máme mnoho společného. Máme společné to, že jsme všichni lidé, takže určité procesy, ať už jako fyzické nebo, nebo myšlenkové, tak nebo psychické, tak máme, máme, stejné, že jo? Ale samozřejmě mezi muži a ženami existují velmi zásadní, zásadní rozdíly. A jestli se tedy můžu zeptat, jako, co jsou konkrétní ty rozdíly? Protože samozřejmě, že nějaký jsou, to se shodneme, ale že jaký jsou? A zároveň by mě zajímalo, co si myslíš, jestli jsou biologické, jakože doslova, že biologicky je žena predeterminovaná k tomuto, anebo jsou spíš společenské, že jak je vychováváme. Jako, jo, že tohle je ten rozdíl co ty tady vlastně hodně zmiňuješ, tak to je právě ta debata vlastně biologický determinismus versus sociální konstruktivismus, že jo? Pokud to máme nějak, nějakým způsobem uvést, to znamená jedna ta strana, že biologický determinismus se vlastně odráží od toho, všechno je dáno vlastně z biologického hlediska matkou přírodou nebo pánem bohem, teda, nebo tak v rámci statisíců let našeho vývoje, našeho druhu, našeho genomu jsme se hold vyvnuli tak a tak. A oproti tomu druhá strana vlastně říká, všechno je sociální konstruktivismus vlastně, že jo, v tom extrémním pojetí, jo, jo jako v, tom, že, v tom extrémním, že vlastně, ano, v tom extrémním. V tom extrém, no, prostě, že, že všechno, že vlastně veškeré fenomény ve světě jsou konstruovány na základě interakce mezi lidmi, mezi jedinci a potom ve společnosti jsou zkrátka sociálním konstruktem. Pokud budu mluvit za sebe, za svůj názor, tak obě dvě samozřejmě, nebo takhle, když člověk chce opravdu co nejblíže se přiblížit realitě, tak udělá podle mě nejlépe, pokud vezme v úvahu oba dva směry. To znamená jak biologický determinismus, tak sociální konstruktivismus. Připustí, že zkrátka jsme živočišný druh, který se nějakým způsobem vyvíjel po tisíce let, Připustí například to, že moderní doba, kterou dnes zažíváme, ten, ta postindustriální doba s tím neskutečným pokrokem, tak je opravdu pouze milimetrovou částí toho obrovského, té obrovské časové linky, co jsme se jako vyvíjeli jako genetický druh. Takže ten biologický determinismus určitě má něco do sebe, ale samozřejmě jsme společenský druh, socializujeme se, takže spousta věcí, spousta fenoménů je tvořena jako sociální konstrukt. To bez pochyby. A pro mě, že co tě týče... teda přerušuje, ale mohl by, tedy tady právě nějaký ty konkrétní příklady, že jako, co jsou podle tebe ty oblasti, hmm, jo, protože protože jestli se shodneme, že oba extrémy jsou jako divný a měli bychom sledovat obojí, ale potom otázkou právě třeba, nebo něco, co třeba často feministi kritizují tu repil komunitu, je že říkají, že například jako ženy jako evolučně potřebují mít toho velkého nemakaného chlapa, a proto to chce každá ženská, ale to podle mě není pravda a tak dále, a tak dále. Jo, že to jsou ty, ty otázky. No tak tím nejzásadnějším rozdílem, že jo, co se týče biologického determinismu, je prostě naše fyziognomie zkrátka to, že ženy rodí děti. Že jo. Ženy jsou devět měsíců těhotné. A jsou v tom období velmi zranitelné a posléze prostě vychovávají vlastně potomka, ten potomek je při poután k matce, to znamená, že potřebuje prostě tělo matky, že k tomu, aby přežil nějakou dobu. Muži i děti nerodí, máme samozřejmě jinou jako vy, fyziognomickou stavbu a tak dále, tak postav vedle sebe chlapa ženskou nahý, ať se podívají do zrcadla, všimneš si tam naprosto zásadních fyziognomických rozdílů. Na obecné úrovni muži mají například o dvě třetiny silnější vršek těla, ty fyzické schopnosti nebo ty fyzické vlastnosti jsou prostě někde úplně jinde. Budu tady jmenovat všechny detaily, že prostě chlapy mají lepší prostorové vidění, Prostě pokud jde třeba jenom o fyzický zápas, fyzický boj, no tak na obecné úrovni samozřejmě <laughs> žena nemá proti chlapovi šanci, to neříkám nějak jako hierarchicky, že by, že by na tom bylo něco špatného nebo, nebo dobrého, to prostě je oddiskutovatelným faktem. Samozřejmě jako v dnešní době se někdy ty... V rozdíly stírají v dnešní hyperpohodlné době, kdy opravdu žijeme v neskutečně jako bezpečném prostředí, tak samozřejmě nevylučuju, že když postavíš vedle sebe MMA zápasnici a nějakého kluka, no, co, co by sojový latéčko, <laughs> nevím, jak seš na tom fyzické, já tě nevidím úplně. Teda, já, jako... jsem, já, jsem, zápasil ve wrestlingu, ale zároveň jakože že funnily existuje strašně moc výzkumu, který říká, že sojový latéčka nebo sojový mlíko dává ještě víc jako proteinu, ale zároveň síly do toho svalu a že to je taková ta klasická miskoncepce, že soy boys, nebo prostě sojový mlíčko, je spojováno s tou slabotou, ale ono jako v praxi to vyfunguje většinou jako úplně opačně. Ale... Já si to toho dělám trošku legraci, oh, to jasný. jako, ta, jakoby, co, co mají lidi, co se zabývají endokrinologií, za problém se sojou, takže podle všeho obsahuje poměrně, jako hodně estrogenu. A uh -huh. že, že prostě pro chlapy údajně to není zdraví já nejsem v této oblasti odborník, takže Yes. Tady vlastně tak trošku jakoby vtipně říkám soyboy, jo, dobře, tak nechtěl yes, jsem tě yes. urazit. Ne, ne neuražuješ, v pohodě. Já, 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 ne, já jsem taky, taky jako když jsi třeba furt žral sojový maso a tak dále, takže to nemyslím maso. Mě zkrátka mám tě na mysli kluka, který yes. vůbec necvičí, tráví 20 hodin denně počítačovými hrami že ve sklepě u maminky a zvedne maximálně lžíci nebo vidličku, když jí svého mekáče, hranolky prostě nebo tak. Tak samozřejmě tam ano, jo, ta, ta žena ho možná fyzicky porazí, ale na obecné úrovni samozřejmě ty uh, rozdíly jsou markantní, jsou obrovské. A kdybychom se teda bavili právě o těch, dejme tomu o těch jako povahových črtách a už ne o těch fyzických, protože jako o fyzických samozřejmě to se na 100% shodneme, že tam nějaký rozdíly jsou, uh, i když teda asi spíš statistické než všeobecné. Um, ale prostě třeba, že jak například, když mluvíš o tom jako pickup lining nebo prostě o těchto pickupech, tak existuje něco jako dokonalá rada, jak zbalit každou ženskou? Protože to je právě to, co docela často slyší a slychávám a potom mi přijde, že to trošku no, nepravdivý. Ne, ne, rozhodně ne, to je nesmysl. Lovcův deník, pokud teda mám mluvit za sebe, tak ta jako pick-up část ohledně svádění žen, tak vždycky předesílám, lovcův denník nikdy nebyl, není a nebude o zbalení jedné konkrétní ženy. To znamená, já jsem nikdy netvrdil a nikdy nebudu tvrdit, protože je to lež, že bych měl recept, univerzální recept na zbalení každé ženy. To je nesmysl. Jo? Takhle to nefunguje. Ten táta... Paleta těch preferencí a jako psychických vlastně atributů. Když se bavíme teda u žen, je tak obrovská, že samozřejmě není, není šance. I ten nejlepší svůdce nikdy nebude schopen zbalit jakoukoliv ženu. To znamená nějaká univerzální pick-up line. Jo? Pokud teda ty jsi někdy slyšel, nebo někdy na internetu se ti třeba si někdo snažil nakukat, že existuje nějaká no, no, kouzelná no. větička, <laughs> kterou řekne, že tak to je nesmysl. To, pokud tady tohleto někdo tvrdí, tak si buď dělá srandu, anebo se z snaží vytáhnout prachy. Ale to to třeba, je nesmysl. To je právě tyto vytahování. Prachu mi přijde jako něco, co mi přijde velmi nebezpečné, nenutně jako na všech pick-up ale jako ve všeobecnosti na té komunitě, že prostě snaha prodat nějaký, jako nějaký produkt. Ten produkt může být jako kniha, může být videokurs, cokoliv jiného. A to neříkám mimochodem, fakt, fakt, fakt to neříkám, že to děláš ty, jenom jako co já pozoruju v Americe, že zjednodušíš nějakou message, aby prostě víc lidí na to klikalo, protože takhle funguje profit. A potom ty je vlastně jako z lidí taháš peníze, i přestože oni žádnou z toho výhodu nevidí, protože jako z toho já mám, aspoň co já mám pocit je, že když člověk prostě například nemá úspěšnost u žen, tak to ne vždycky bude tím, že by nebyl namakaný nebo cokoliv jiného, ale spíš právě proto, že nemá nějaký sociální cítění a měl by se pracovat na tom, jak komunikuje s ženami a tak dále a tak dále. Um, ale opět, to se asi budeme shodovat v tomto, jako jenom, já to vnímám jako spíš ten problém u některých lidí. Teďka už trošku skáčím z tématu do tématu, ale dobře zareaguju teď na tebe. Uh, jsem, já um, zcela, jsem to zcela transparentní, jako um, můj lovcův deník, je zároveň jakoby, mou životní misí, která mě naplňuje i bez vydělávání peněz, abych se tomu věnoval. Mám to štěstí, že vlastně moje kariéra je tím, čemu bych se věnoval i zadarmo a dlouhá léta jsem to činil vlastně a pořád mám hodně k dispozici témat nebo obsahu zadarmo, ale samozřejmě v tomhle ohledu zcela neskrývám, že jsem kapitalista a mým cílem je také vytáhnout z kapes mých posluchačů a mých fanoušků co nejvíc prachu. To bez pochyby, ano, protože je to můj job, jo. živím se tím a jsem v tom zcela transparentní, zároveň vždycky nabízím to, že pokud třeba někdo není spokojen s mým produktem, tak tam máme takovou klauzuli, že prostě se mi může ozvat a říct mi, hele je to úplně na nic, k něčemu mi to není a mu vrátím prachy, nemám mm -hmm. s tím problém. Jo, takže, takže takhle je to můj job a zároveň je to moje životní mise, pokud jde o, o samozřejmě tady tuhletu oblast, tak bez pochyby já, já jako by sleduju hlavně ty kvalitní autory, ale nepochybuju o tom, že samozřejmě tahle ta oblast tak není regulována, že jo? V podstatě každý se do toho může pustit, nemusíš mít žádný diplom vlastně, že jo, z Red Pill studií nebo z pickupu nebo tak. Tak samozřejmě je plná, plná různých fakeových jako různých gurů a podobně, kteří to třeba úplně neumí. Tady bych si právě dával pozor, třeba jeden ze spolehlivých způsobů, jak poznat chlapa, který není úplně upřímný, tak takového toho falešného guru je právě to, že ti tvrdí, že ti vlastně umožní, nebo že tě naučí zbalit každou jednu mm -hmm. konkrétní ženu. Tohle já předeslívám tohle nesmysl. Pokud ta žena prostě o tebe nemá zájem, z jakýkoliv důvodu, například je zadaná, jo, má zrovna nový vztah, má novýho chlapa, prostě je do něj zamilovaná, za druhý nejsi její typ, z, jakýho, z důvodu, jo, třeba jí připomíná Našeho otce, se který má špatný vztah, nebo takhle, tak ji zkrátka nezbalíš. Jo? To znamená, neexistuje žádná kouzelná magická fráze. Já občas vydávám na YouTube takové ty reklamy, jo, jak tam holka se sexy tváří a říká tam v té reklamě jo kluk mi řekl tady tuhle tu jako lajnu, jednu větičku. Já jsem prozřela, hned jsem byla jako vlhká prostě a okamžitě mě zbalil. samozřejmě nesmysl, to je bullshit, jo, to je bohužel ském. A tam je potom zase na inteligenci toho obecenstva, aby prostě pochopilo, že já vždycky říkám v rámci lovce, lovce a neexistují žádný kouzla, žádný fráze, žádné magické postupy. Pokud mám to říct třeba zjednodušeně, tak třeba úspěch na prvním rande nespočívá v nějakým, v nějakým jako neurolingvistickým programování a v nějakých kouzelných frázích, ale spočívá spíše v tom, že se třeba vyhneš klasickým chybám na prvním rande. Když mám změnit nějakou klasickou chybu, tak je to třeba to, že si příliš stěžuješ na život, anebo to, že ženu nepustíš ke slovu. Jo? Že meleš jako chlap furt o sobě Tohle je klasická chyba, se kterou, protože já se hodně bavím se ženami vlastně na téma svádění a na téma randění, takže tohle je jedna z nejčastějších kardinálních chyb, které, kterou ženy klasicky reportují. Chlap přijde, on přijme takový ten narrativ o tom, že musíš tu ženu okouzlit těmi slovy a mele a mele a mele a nezavře hubu, tu ženu vůbec neposlouchá a pak je z toho tragédie. Já tvrdím opak. Vyhně se této kardinální chybě, jo, úspěch na prvním rande není o magických postupech, ale o tom, že si například pozorným posluchačem, že umíš ženu poslouchat, že ukážeš zájem a kladeš jí doplňující otázky a zajímáš se o ně, protože to, co, ženy primárně potřebují od mužů je pozornost. Takže... To si nejsem... Jakože, takto, já jsem úplně teda právě chtěl říct, že se vším na 100% souhlasím až na tu poslední větu, pak jsem teda úplně zbystřil, ale spíše... Že... A co potřebují ženy teda od mužů, ty máš co myslíš? No podle mě to není o mužích a ženech, ale o lidech. Podle mě to je tak, že všichni potřebují pozornost. Jako já jsem muž a chci pozornost se svého partnera nebo partnerky. A podle mě to není takový, že Generalizovat, že ženy na rozdíl od mužů potřebují pozornost. To mi přijde jako takový psychologický fakt, který platí na všechny pohlavíči nebo na všechny gendery. Co um... vlastně okou vracíme k té původní otázce, mm -hmm. ty rozdíly mezi mužem muži a ženami, že my jsme se k tomu kliku vrátili tak to je dobře. Hm. Uh, Já jenom, uh, ale jsme... ale do, pro mě, ale ještě dodám k tomu, co jsi říkal že s tebou souhlasím v tom, že se mi velmi líbí ten přístup, že jako uh, aby kluk prostě neměl debilní otázky a prostě se jenom mluvil o sobě, že jako tohle mi zní jako velmi dobrá ráda, kterou by se měla jako většina lidí určitě řídit, to jako na 100%. Um. No, ale byl bys překvapen, kolik chlapů tohle neví. Hmm. Tohle, tohle jsem slyšel od obrovského spousty žen, který se na to stěžujou, že jako kluk vlastně schopný, je chytrý, je atraktivní, dobře vypadá. Ale bohužel, pokud třeba udělá tuhle tu kardinální chybu, <laughs> přesně tak, pokud udělá kardinální chybu takhle na, na prvním rande, tak ho tu ženu nezbalí, protože ona ho považuje za uh, vlastně neatraktivního autistu, který je narcistně sebestředný a který vlastně neumí komunikovat. Jo? A to je prostě problém dnešní doby, kdy vlastně chlapi tady k tomuhle ani nejsou jako vychováváni. Oni právě jakoby jim tlačena od začátku, od vlastně předškolní výchovy a potom od paní učitelek a přes jakoby média tak, že muži a ženy jsou stejní, to znamená, že oni vlastně přijmou ten, ten femininní narrativ, že musí hodně mluvit o sobě, jo? to slýchávají velmi často třeba, musíš hodně mluvit, musíš hodně komunikovat, jo? musíš pořádně povídat prostě, jo? nebuď mlčenlivý jo? a tak dále. Takže oni to přijmou tady na ten narrativ a pokud nemají kritické myšlení nebo se nepodívají třeba na lovců v deník, tak to si to potom vyloží třeba tak. On ten kluk třeba ani Není on to nemyslí zlé, jo? že by byl prostě špatným člověkem, nebo že by byl narcisní, ale on právě přijme třeba tady tenhle ten falešný blue pill narativ, že musí hodně mluvit, tu holku takzvaně ukecat, což je nesmysl. Jo? On se dění probíhá sila, sila opačně. No? Takže chlap je pozorným posluchačem a nechá ženu mluvit právě. Co to je ten problém. Proto je, je prostě Red Pill, nebo respektuje proto třeba můj kanál je tak úspěšný. Jo? Nebo úspěšný. Prostě aniž bych se chtěl nějak vytahovat, tak proto mi třeba na téměř denní bázi píšou kluci do mailu, že mi děkujou za záchranu svého, když ne života, tak v stahové oblasti. Jo? Že konečně po těch letech pochopili, co dělali celou dobu špatně. Prostě kluk, co měl za sebou šňůru 50 nebo 100 krande, nikdy mu to nevešlo. A pak si konečně přečetl, že právě nemá třeba mlít, jo? že nemá být takový ten nepřímo ten narativ, že musí hodně povídat a napak poslouchat a najednou boom, jo, žádná, žádný kouzla a zbalil holku atraktivní, jo, konečně, haleluja. Hmm? No, uh, jo, to souhlasím na 100%. Uh, každopádně, jsme se teda, ty jsi říkal, že teda se vrátíme oklikou zpátky k tomu tématu a to je že teda, že do jak velké míry, jako že, právě tohle je něco, co jsem, jako, bych se velmi rád jako toho, velmi rád bych se toho vyvaroval, jo? že jako Souhlasím s tím, že jako ta myšlenka redpilu nebo toho, dejme tomu, pickupu, abych to opět nazýval správnýma slovama, tak je jako dobrý, uh, jak to říct, že podpořit kluka, aby našel tu partnerku a cokoliv jiného, nebo dal mu sebevědomí, to mi zní jako úplně skvělá věc, kterou ve společnosti potřebujeme brutálně. Akorát potom jakoby si nejsem jistý, jaký jsou ty metody nebo způsoby, jak o tom vlastně přemýšlet, jo? že jako jedna z těch věcí, kterou já vnímám, je právě tyhle jako stereotypy o ženách, že ženy chtějí víc pozornosti než muži, protože ženy to tak prostě jako mají. To si nejsem jistý, jak velký míry je pravda. A jako klidně mi řekni, že tak je, jako mě to zajímá. Ale hej no, že prostě jako nevím, nevím, či to nevytváří náhodou takový ten toxický prostředí, ve kterým všechno je o tom zbalit toho druhého, všechno je vlastně jenom jako flirtování a hra. A jakože docela dost žen si právě stěžuje i na to, že každý muž s ním mluví jako, jako, s masem, nebo jako s někým, z koho chce zbalit. A nevím, či to jako, jak, se, jak to řešit teda, no. Um, Každopádně takový Mám hlavní se... otázky, no. Jo. jo. v dnešní době je strašně populární to slovo toxický. <laughs> Dobře, ale pojďme se vrátit k tím rozdílům mezi muži a ženami. Já se k tomu ještě, uh, ještě to trošku rozeberu. A kromě toho, že teda mezi muži a ženami existují významný fyziognomický tělesný rozdíly, tak samozřejmě muži a ženy mají zcela jinou sexuální strategii a strategii v romanticko-sexuální oblasti. vychází to z toho, mimo jiné třeba, že samozřejmě, jak už jsem zmínil, je tam ten biologický determinismus, žena rodí děti, jo, ten, samozřejmě ta úžasná schopnost, kterou my chlapy nemáme, zajišťuje přežití, přežití rodu a samozřejmě taky její fungování významně ovlivňuje něco, co chlapy nemají a to je menstruační cyklus. Menstruační cyklus není jenom nějaká triviální záležitost, jak jsme se učili, nebo jak jsem se učil já na biologii na střední škole, jakože holka, jo, že tam dochází k nějakému teda vyloučení neoplodněného vajíčka, že holka pár dní krvácí a má špatnou náladu. Menstruační cyklus je komplexní a naprosto zásadním hormonální cyklickou obměnou nebo prostě procesem v ženském těle, které my, který my chlapy nezažíváme. To je obrovský rozdíl mezi chlapama a ženskýma. Tady opět to neříkám nějakým způsobem hodnotově nebo hierarchicky, že by něco bylo lepšího, že by muži byli lepší, že jako nemají tady tenhle ten hormonální cyklus, nebo že by ženy byly lepší. Jsme zkrátka jiní. Jo? Jsme jiní. A žena teda má čtyři fáze, čtyři fáze menstruačního cyklu, folikuární, ovulační, luteální a menstruační a samozřejmě zásadním způsobem tam probíhá něco v tom těle, potom na základě hormonů probíhají prostě určité procesy v mozku a bez pochyby ženina celkové nastavení, jaké je třeba sexualita, tak její nálada, tak její stahování se ke světu a podobně je do nějaké míry ovlivněno menstruačním cyklem. Do jaké míry, to je samozřejmě individuální, to, to je různé. Jo, ať co se týče třeba sexuálna, nebo co se týče třeba dejme tomu, subjektivní nálady a tak, ale bez pochyby tady tahle záležitost tam je. My muži to nezažíváme, takže je dalším jako obrovským rozdílem mezi muži, muži a ženami. Dalším rozdílem je bez pochyby to, že žena celkově, pokud teda zejména pomineme dnešní kontext jo, hypermoderní a hyperbezpečné společnosti, něco, co je naprosto bezprecedentní, co jsme tady nezažívali celá stati, statisíci letí, my tady žijeme opravdu v tom nejbezpečnějším a nejpohodlnějším kontextu, jaký kdy naše zadky poznaly, <laughs> tak jednoduše, ženy jsou slabší pohlaví. Jsou slabším pohlavím, které musí mít nějakým způsobem tomu přizpůsobenou strategii. Když říkám slabší pohlaví, opět to nemyslím nějak hodnotově nebo hierarchicky, mm -hmm, že by může být lepší. Jo? Myslím tím, že je prostě jednoduše, co se týče přežití, co se týče schopnosti udržet se naživu, je zkrátka v nevýhodě. Je to založeno prostě na mužských schopnostech, že jo, fyziognomii a zkrátka na tom, že muži jsou lépe předurčeni k boji který po celá tisíciletí byl zásadním způsobem nebo zásadním faktorem, co se tý, týče přežití. Že jo. Tudíž ženy po celou dobu genetického vývoje našeho druhu, když pomineme posledních pár desetiletí, vlastně potřebovaly ochranu muže Potřebovaly muže k přežití. To znamená, že ženinou, a tím se vracím jako k sexuální strategii, po celá 100 000 letí bylo strategií ženy najít si dá se říct si toho nejlepšího chlapa, kterého žena mohla získat. Taková je ženina sexuální strategie. Ta žena potřebuje prostě toho nejlepšího chlapa, top chlapa, který vyniká v mnoha různých oblastech, samozřejmě teda primárně fyzicky, ale samozřejmě posléze, že jo, Kultura postupovala tak, jako třeba na socioekonomické úrovni a tak dále. Už to jako nemusel sobě totální opičák, ale stačilo, když byl prostě vládce, schopný strateg a měl prostě, dejme tomu, peníze nebo služebnictvo a tak dále. Zkrátka potřebovala top chlapa, vlastně v podstatě k přežití sebe i svých potomků a zároveň. Tam je tam i ten biologický determinismus ohledně toho, že podvědomě samozřejmě každá žena chce splodit potomka s tím nejsilnějším nebo nejlepším možným kandidátem, dárcem genů. Pokud jsem nebyl to, tak ta, jako tato evoluční teorie říká, že to platí jak na muže, tak i na ženy. Že jako přeci i muži chtějí identicky jako to, ženy tu to, jako supernorní partnerku přeci ne. To ano, to ano, ale muži a ženy vnímají, co se týče romanticko-sexuální oblasti, ženy a muži a ženy vnímají se vzájemně jinak, k tomu se dostanu za chvíli. Takže to je ženina sexuální strategie. Ženina sexuální strategie je zkrátka obecně a sta tisíce let taková byla, sehnat si vlastně top chlapa a udržet si ho ve vztahu udržet si ho ve vztahu, v tom smyslu, že on se po postará o ní, ale samozřejmě i o jejich potomky, zejména v tom období devíti měsíců, kdy žena je extrémně zranitelná, prostě potřebuje ochranu toho chlapa před těma šavlozubejma, tygrama, medvědema, těma ostatníma opičákama z vedlejší vesnice a samozřejmě i pro obživu a tak dále. Je na tom muž stejně? Samozřejmě, že není. Uh, že, mužová sexuální strategie založená prostě na genetickém vývoji našeho druhu. Je jiná. Uh, muž uh, nepotřebuje ženu k ochraně, jo? muž potřebuje ženu s jenom pro potomků. Nebo já tady říkám jenom, ale myslím to, uh, nemyslím to jako hodnotově, jo? je to naopak skvělá věc. To znamená, Mužová sexuální strategie je jiná. Mužová sexuální strategie je mít co nejširší přístup k co nejširší sexualitě. To znamená, pokud se oprostíme od samozřejmě nějakých třeba náboženských nebo, nebo společenských restrikcí, pokud muž si jako sáhne hlubo, hluboko do svého podvědomí třeba, tak si přizná pravděpodobně a je to tak, že prostě snem každého může mít co nejširší přístup k co nejatraktivnějším a nejplodnějším ženám. Zase historie to ukazuje, že v minulosti a v podstatě i dnes ti nejelitnější chlapy s tím nejvyšším socioekonomickým statusem, stojící v té dominační hierarchii, co nejvyšší, tak vždycky měli přístup k vícero ženám. To znamená, mužská sexuální strategie to je tady prostě jiná. Jsou tam zásadní rozdíly. Žena chce top chlapa, pro, zkrátka jsou ochranu a, a, prosperitu sebe a svých potomků a pro geny svých potomků a ženy chtějí co nejširší přístup, co nejatraktivnějším a nejplodnějším ženám. A dále potom ještě se dostávám k obrovskému rozdílu ohledně toho, jak muži a ženy se vzájemně vnímají v romanticko-sexuální a sexuální oblasti. Tam je obrovský rozdíl, samozřejmě opět nejsme stejní. Muži vnímají ženy primárně jako objekty fyzické krásy, jo? jak nekorektní, jo? jak jako, nezdvořilé to takto říct, ano, je to tak. Ale tak muži, muži jsou, že jo? Uh, muži jsou obecně za to primárně vizuální, a všechno ostatní je sekundární. To znamená, ano, jasně, potom nastupují v posléze i nějaké další, další charakteristiky, které jsou důležité ohledně té ženy. Bochodem, já to i radím, co se týče vztahové dynamiky, chlapci by se nikdy neměl řídit jenom vzhledem ženy. Každopádně ta fyzická atraktivita je tam primárním elementem primárním faktorem, který rozhoduje o přitažlivosti muže k ženě. Muž se na ženu dívá jako na objekt fyzické krásy. Prostě, když říkám na objekt, tak jasně teďka jako to zní hrozně nekorektně a tak dále. Je to tak, prostě muž vnímá vizuálně ženu tak, jaká je. Samozřejmě ta atraktivita spočívá v rysech, jako je mladost, jako je fertilita, jo, plodnost a jako je pevnost a samozřejmě potom nějaké třeba rysy, jako že ta žena naznačuje, že má, že má symetrickou tvář a podobně, že má prostě dobré, dobré geny. To je transkulturně prostě dáno. Obecně výzkumy to ukazují, jako se z kultury muži obecně považují za nejatraktivnější ženy kolem 23. roku života. Jsou ženy nejplodnější, nejkrásnější. Já tím neříkám, že žena nemůže být atraktivní po 30. roce života, po 40. a tak dále, ale ženy jsou obecně nejatraktivnější kolem 23. roku života co se týče sexuality, co se týče romanticko-sexuálního vztahu. Potom samozřejmě, jak říkám, všechno ostatní je sekundární, to jako spousta chlapů v dnešní době zvažuje, jo, má ta holka, máme si o čem povídat a tak dále, ale pokud by tam nebyla ta, primár, ta primární fyzická přitažlivost, tak toho chlapa to zajímat nebude. Zase mají o čem povídat. Možná jí bude brát jako kamarádku z holko. Dívají se ženy na muže stejně, nedívají samozřejmě. No, ženy se nedívají na muže primárně jako na objekty krásy, ženy se dívají na muže jako na objekty komplexního úspěchu. Co to znamená? Žena, zkrátka, jak jsem říkal, v návaznosti na ten biologický determinismus hledá top chlapa, to znamená, že muž musí vynikat po mnoha stránkách, nejenom co se týče jeho vzhledu, i když i ten je důležitý, ale i v dalších ohledech, jako kromě vzhledu, je to jeho socioekonomický status, jsou to jeho komunikační a sociální dovednosti, například to, jestli má kolem sebe nějaký sociální okruh, kde je respektován a podobně. Je ten chlap schopným providerem také, že jo? bude schopen zajistit potomky a rodinu a podobně, jaký má sociální status a tak dále. Tady to krásně vidíme, potom jsou příklady, že jo? je zcela běžné, že prostě Člověk, který má, chlap, který má vysoký socioekonomický status, úspěšný, plácený, úspěšný politik, třeba si úplně v pohodě vezme ženu za ženu servírku třeba, protože pro něj není důležitý socioekonomický status ženy. Opačně to tak nebývá, jelikož ženy jsou takzvaně hypergamní. Tady tenhle ten termín znamená to, že vždy chtějí randit a navazovat vztahy Výše na socioekonomické úrovni. Buď cross na stejné úrovni, ale raději výše. Vždycky chtějí randit a mít vztah s chlapem, který stojí výše na socioekonomické úrovni. Zkrátka je o něco výše, co se týče sociální prestiže, co se týče například vzdělání, co se týče ekonomického statusu a tak dále. A tak dále. Uh -huh. Takže tohle jsou všechno naprosto zásadní rozdíly, který jakoby fungují, nicméně třeba člověk se o nich nerozvíjí. Tohle se, no. tohle se ne, neučí, jako, nebo tohle, tohle člověk se nerozvíjí v médiích přímo, jo? nebo nebo no, já, ne, ve škole a tak dále. Takže takže v tomhle je zásadní si toto uvědomit. Zkrátka, já už tě pustím ke slovu, poslední věc, kterou chci, kterou chci zdůraznit, je to, že zkrátka Red Pill se staví vůči takzvanému, anglicky se tomu říká blank slate equalism česky bych to přeložil jako takový ten, taková ta rovnocenost mezi pohlavími typu tabula rasa, jo? že jsme prostě všichni stejní, že vůbec nezáleží na tom, jestli člověk chlap nebo ženská, a podobně jsme všichni stejní, to je nesmysl. Muži a ženy nejsou stejní, jsou v mnoha ohledech rozdílní, právě třeba co se týče nejenom jejich fyziognomie a hormonálních procesů, ale také co se týče třeba romanticko-sexuální strategie, výběru partnera a podobně. No, jasně. Uh, super. Uh, já teda zkusím teď taky jako, vyjádřit se k tomuto, protože velmi nesouhlasím s tím, co říkáš, protože jakoby, když se ptáš na to, proč se to neučí ve školách, tak mojí odpovědí je, že protože teď jako, během toho, co jsi říkal, tak jsem jako, většinu těch věcí kontroloval a nenašel jsem ani jednu studii nebo jakýkoliv důkaz, který by podporoval valnou většinu tvých jako, tvrzeních. A že jako samozřejmě, že jsou rozdíly mezi muži a ženy, to jako, určitě je, faktický pravda, jako, faktický je to pravda. To podle mě ale neznamená automaticky, že ty věci, které ty tvrdíš, jsou jakoby platný v tom rozdílu nebo statisticky. Jo? Že například ty si řekl, že existuje rozdíl v tom, jestli muži jsou jako víc vizuální a ženy míň a že kvůli tomu jako vnímají ženy například víc sexuálně, tak jako právě jsem si dohledal studii z roku 2019, která říká, že to vůbec není pravda a že neexistuje žádný jako pohlavní rozdíl mezi tím. A stejně tak jako například tady se píše ohledně těch menstruačních cyklů, Jo, že Leiden University v, na Holandsku, tak oni teda píšou tady, že je sice pravda, že v různých st jako stádích toho menstruačního cyklu existuje rozdíl v tom, jak žena vnímá muže, ale že prý vůbec neexistuje nějaká korelace nebo respektive kauzální řetězec, který by dokázal vysvětlit, že kvůli tomu menstruačnímu cyklu nebo kvůli tomu menstruačnímu cyklu to nějak mění. A co mě trošku jako vadí v tom bodě je, že ty například říkáš, jo, že... Uh, Jo, muži jsou jiní a chovají se jinak a to je statisticky pravda, to podle mě právě není ten fakt, jo, že ve valné většině případů prostě muži a ženy mají stejný zájmy nebo stejný pohovové črty a potom je to spíš odvozený od toho, jakým způsobem nebo jaký jsou ty materiální podmínky v té společnosti. Takže jo, že když se bavíme třeba i o společnosti jo, nebo o tom, jaký jsou ty strategie toho zisku, tak to takyž vidíme i v tom, že se vyvíjí podle toho, jak se společnost mění, že to, jakým způsobem ženy preferují, nebo jaké muže preferují, nebo jakým způsobem je balí, tak to se mění přeci každý rokem, nebo ne ne každým rokem, ale spíš podle každým stoletím. A máme na to jako docela dobře zdokumentovaný, jako i antropologicky a sociologicky. A v tomto kontextu, co já vidím, je, že je přeci rozdíl mezi kamenou dobou, kdy vlastně největší člověk největším klackem má největší úspěšnost. A tehdy samozřejmě existují důvody, proč by ženy měli zájem o muže. Ale pokud se nepletu, a měli jsme tu expertku na evoluci, která mi to vysvětlovala jako na streamu, a evoluce nefunguje tak, že kvůli tomu, že máš nějaké zájmy tisíc let jinak, tak prostě se to vyvíjí a evolučně máš jiný gen, který by tě jako determinoval to, jak vyhledáváš partnera. Že do velké míry evoluce takhle prostě nemůže fungovat, protože je to je docela krátký čas. A spíše je to způsobený tím, že když se ti vymění to prostředí, tak potom žena a už na ní nemá moc zájem o muže, který by byl namakaný nebo vypadal by jako alfa samec z nevím, 2000 let dozadu. Což je mimochodem taky důvod, proč v Hollywoodu je strašně úspěšný Pete Davidson a Timothy Chalamet a to není způsobený jejich vzhledem, spíš právě jejich úspěchem. Jo? A já si právě mám pocit, že jakoby, když se píme o úspěchu nebo o tom, že ženy vyhledávají například hypergamy, tak já bych teda velmi se divil, kdyby to byla pravda, jakože, že existuje nějaký vědecký důkaz, který tvrdí, že ženy mají jako víc hypergamie než homogamie, jak jsi říkal ty, a že by to reálně znamenalo, že teda muži nevyhledávají ženy, které jsou jako lepší než oni nebo stejně dobrý a že schválně hledají někoho, kdo je v statusu horší než oni. Že snažil jsem se teď dohledat během toho, co jsi říkal, ale nepřišlo mi, že cokoliv takového existuje. Jako, pokud znáš nějaký jiný výzkum, tak klidně mi to řekni. Ale to je právě ten problém, který já vnímám v té Red Pill komunitě. Že velmi zjednodušený pohled na to, jaké jsou biologické rozdíly mezi muži a ženy, připisování to nějakému tomu evolučnímu hledisku, i protože takhle evoluce nefunguje, a potom jakoby nenutně divit se, ale spíš jako poznamenat, že se to neučí a proto je to nějaký nový secret, který my odhalujeme. Já mám spíš pocit, že ta akademická komunita se na tom shoduje, že to prostě jako není úplně pravda. Jakože samozřejmě některé rozdíly jsou zdokumentované, ale to jsem teda zatím nedokázal dohledat, aspoň teda během naší diskuze. Se trošku jako možná špatně pochopil to, co jsem říkal, některé záležitosti, ty jsi třeba zmiňoval to, že já tvrdím, že ženy nejsou tak vizuální jako muži, nebo něco takového. Já no, ty, říkal si to, ty jsi že... řekl, že jako muži jsou víc jako statisticky vizuální a zároveň jako víc podle toho preferují ženy na základě vizuálních jevů a já jsem právě našel, že to není pravda. Tak jenom jako, víš že tohle jsem myslel, že jsi říkal. Je možné, že jsem tě špatně pochopil, za to se omlouvám. Pokud Takhle, pokud říkám, že muži primárně vnímají ženy na základě vizuality, na základě mm -hmm. jejich fyzické jako, krásy nebo nebo prostě charakteru jejich těla a podobně, tak tím neříkám, že ženy nejsou vizuální nebo že by byly o něco. Jako, nebo výrazně méně vizuální než muži. Ženy taky vnímají muže vizuálně a samozřejmě uh, jejich jako hodnocení mužů dá se říct je ještě jako striktnější než, než v případě, když muži hodnotí ženy. Jo? Ženy taky prostě vnímají muže jako velmi, velmi striktně, jako vizuálně, to znamená, tenhle se mi líbí, tenhle se mi nelíbí, ale zároveň k tomu ještě se přidává to, že v muže potom, co se týče dlouhodobých vážných vztahů, nejedná se teďka třeba o sex na jednu noc, ale co se týče dlouhodobých vážných vztahů s potenciálem splodit potomka a mít třeba společnou domácnost, tak tam potom nastupuje ještě mnoho dalších kritérií, zkrátka ten komplexní úspěch, který muži u žen tolik neřeší. To znamená, ta žena, kromě toho, že Ženy jsou taky velmi vizuální, zvlášť v dnešní době toho globálního romanticko-sexuálního trhu v době Instagramu a dalších sociálních sítí. Takže ženy jsou velmi, velmi vizuální a jsou často striktnější než muži. A zároveň potom co se týče dlouhodobých, vážných romanticko-sexuálních vztahů, tak tam nastupují tady tyhle ty další charakteristiky, další požadavky, které prostě ženy mají na muže a chtějí z pravidla randit a vdávat se případně za muže, kteří stojí výše na socioekonomické úrovni. A tady tohle je, jako že me, já teďka, jako ve chvíli, v tu chvíli, jako nebudu asi vyhledávat nějaký výzkum, jo, ale myslím, jasný. že tady tohle je to, jako by common sense, možná potom bych to tam jako mohl hodit, uh, myslím, že common sense... Uh, že to třeba rozporovat, že je mnohem, mnohem běžnější, že zkrátka muž s vyšším socioekonomickým statusem si úplně v pohodě vezme za dlouhodobou partnerku, případně za manželku, ženu nižšího socioekonomického statusu, když to obráceně to tak příliš není, že jo? Že, že většinou ženy, zkrátka, když ti dám příklad, pokud Žena CEO nadnárodní firmy se potká s chlapem, který leští boty, třeba ve foje její kancelářské budovy, tak ta pravděpodobnost, že navážou dlouhodobý vážný romanticko-sexuální vztah není vysoká, je mnohem nižší než naopak, než prostě, že CEO nadnárodní firmy chlap se třeba zamiluje a vezme si, dejme tomu třeba svoji kadeřnici. No, to, jakože, když se bavíme konkrétně o tom, jakoby, tak to samozřejmě naprosto chápu, že nechceš během streamu vyhledávat jako nějaký studie, já to dělám, protože jsem nerd, to je v pohodě, ale proto jsem jako, no jasně, ale, um, ale co já bych se jako spíš jako pochybnil, je ten common sense argument, jo, že ve všeobecnosti common sense jako často způsobuje to, že lidi potom opomíjí fakta a statistiky nebo to jak funguje realita, a prostě no, že... s tebou souhlasím, jo, to, už, to, to ale... ale že třeba víš, to, že pro mě bylo třeba například zajímavý, že mi napsal jeden fanoušek, um, který prostě objevil nějak můj kanál před měsícem a napsal mi, že co si myslím třeba o tom o uh, Rollo Tomasi, asi určitě budeš vědět, kdo to je. A on, mi poslal, no. on mi poslal, jedno jeho video, ve kterém jako Rolo Tomasi měl asi čtyřhodinový prostě segment, kdy prostě rozebíral rozdíly mužů a žen. A v ano. popisku v tom videu měl různé odkazy na ty studie z toho streamu, který jako zkoumali prostě ten rozdíl. A já jsem jako během svého streamu rozebral každou jednu z nich a zjistili jsme, že žádná z nich nemluví o kauzalitě, ale všechny jsou korelace a poukazují především jako odkazy v těch studiích si protiřečí tomu, co on říkal. A jako v mém případě, jako já se, jako, ano, můžeme jako, odbočit tohoto tématu, pokud jako, ob, ani jeden z nás vlastně nejsme biologové, takže to jako bavíme se o výzkumu někoho jiného, ale obával bych se, že jako když je sice pravda, že muži nebo prostě lidi ve všeobecnosti jsou velmi vizuální, jako dejme tomu tvorové, a, nebo jako zvířata, jo, to je sice pravda, ale potom stejně jako když si na začátku říkal, že jsi jako dal pozor, aby si řekl, že to poslal kluk nebo poslala holka nebo poslali oni, tak jakoby já si dávám taky pozor i na to, jak, dejme tomu, ta Redpill komunita prostě charakterizuje rozdíly mezi muži a ženy. Protože sice jako na jednu stranu chápu, že ta služba, kterou ty poskytuješ, která reálně pomáhá mužům, je super, protože ty rady, které dáváš, zní zatím docela dobře. Ale spíš jako ta generalizace a zároveň jako to, jakým způsobem ten obsah nebo ten content, dejme tomu na YouTube nebo na TikToku nebo kdekoliv se to pohybuje, tak potom generalizuje nekorektně ženy, mně přijde trošičku nebezpečný. Protože potom to skončí tak, že já jsem měl třeba tady debatu s jedním klukem, který říkal, že je v pořádku, že ženy nejsou CEOs, protože ženy jsou biologicky jiný a nejsou schopni dělat pozici vysokého manažera. A to už potom jako vypadalo tak, že jsem si nebyl jistý, kde jako vzniká ten problém a ono to spíš působilo tím, že existovalo strašně moc generalizací, který hledal na internetu a potom dospěl k tomuto závěru. Takže já si jenom jako dávám velmi velký pozor na to, aby prostě bylo jasný, že jako ano, jsou fyzický rozdíly mezi muži a ženy, ale valná většina studií poukazuje, že se ty rozdíly neprolínají na jejich jiný charaktery a ten rozdíl v charakteru je spíš působený tím, jak je ve společnosti s nimi například mluvíme, jak vychováváme muže a ženy a tak dále. Takže mm -hmm. jakože to je ten můj pohled na tu věc. Uh, – Jasně, co se, hle, úplně s tebou souhlasím, že co se týče jako těch vědeckých studií, tak je dobrý si to vyhledávat, že jo? samozřejmě jako, uh, spolívat se pouze na nějakou anekdotickou zkušenost nebo na common sense není asi úplně, úplně uh, jako v pořádku, ale co se týče… Um, Takhle, co se týče, já jsem se teďka zadal teda do Google, jo, když mm -hmm. teda jsme u vyhledávání, tak zkrátka jsem zadal Women want to date men with higher socioeconomic status. Mm -hmm. Zadej si to taky a uvidíš, teďka já samozřejmě nemůžu tady jako každou z tu studie, jestli je validní a podobně, ale... Uh, jako, myslím si, že jako jsem přesvědčený o tom, že to, že to takhle funguje. ale tom, ne, to, samozřejmě... to, určitě, to určitě jo, akorát si nejsem jistý, do jak velké míry existuje cokoliv, co by ukazovalo, že na rozdíl od žen, muži jako v pravděpodobnostně preferují spíš ženy s nižším statusem kvůli nějaký evoluční biologii. To jsem, to jsem, to jsem neřekl. Já jsem, já, já, jsem muži, já mluvím o ženách teďka. Jo? Jakoby mužům de facto dá se říci, je socioekonomický status ženy, neříkám, že je jedno, ale pro ně nehraje takovou roli zkrátka. Jo, při výběru partnerky, případně muže, její socioekonomický status, to znamená třeba její kariéra, její vzdělání, to, kolik vydělává, tak nehraje takovou roli jako její vzhled. Žena se na muže dívá mnohem komplexněji. Jo, mnohem komplexně, to znamená, že ona se ho primárně také vybírá, že na základě vzhledu, ano, na základě třeba jeho, a, jeho postavy, jeho symetričnosti obličeje, samozřejmě jeho výšky, jo. výška to je něco, co, co zkrátka vidíš, na, pokud si někdy používal Tinder, tak no, pravděpodobně víš, že každá druhá holka tam má požadavek ohledně výšky, jo. to je prostě takhle, to, že to hraje roli určitou. Ale zároveň toho může chápat mnohem komplexněji, zejména potom v kontextu dlouhodobého vážného vztahu. Já tedy nemluvím právě o sexu na jednu noc nebo o nějakém krátkodobém sexuálním románku. A samozřejmě je potřeba taky rozlišovat ještě potom mezi věkovými segmenty žen. Něco jiného je holka, která je 18 jo, a začíná experimentovat sexuálně, a něco je žena, která je na Prahu třicítky a už velmi, velmi jako vážně zvažuje prostě založení rodiny a tak dále. Samozřejmě ty hodnoty, které bude hledat u muže a ty kvality budou do nějaké míry jiné. Ale obecně zkrátka se ženy na muže dívají mnohem komplexně. Ten muž musí splnit mnohem více, vyhovovat více kritériím, pro vůbec navázání vlastně nějaké možnosti jít třeba na rande a iniciovat nějaký ten proces uh, svádění toho matingu, než je tomu obráceně. Jo? A mužovi v podstatě, pokud je žena atraktivní, jo, a co se týče prostě její, její a tak dále, tak je mu v podstatě, dá se říct, si jedno, jo? Jestli, jestli, má titul z Oxfordu, anebo jestli... jestli to, to se je... právě nejsem jistý, jak velké míry je stereotyp, anebo reálně jako prokazatelná věc, protože třeba jako já si vybírám holky, které jako jsou vzdělané jak sviň, ale teď konce jako opět, to je anekdota, že jo? Ale zajímalo by mě, či existuje jakýkoliv jako ukazatel toho, že by muži nevkouma, neskoumali svoje partnerky tak komplexně jako ženy. Že to si nejsem jistý, jestli náhodou není stereotyp jenom. Můžeme se na to, já jsem, jak jsem říkal, tak jsou tady na, ty, na to studie, jako Prostě hypergamie, že, že tady tohle jako je reálné, to je podle mě něco, co je prostě neoddiskutovatelné. Jo, můžeme potom posléze po streamu asi, se tím nezdružujeme, tak si můžeme vyměnit, Jasně. vyměnit to studia, můžeme nějak kriticky zhodnotit a tak dále. Já určitě dám, já určitě dám všechno, co pošle do popisku, to určitě. Hej. Um, dobře, um, tak potom co? můžeme klidně odpočít k jinému tématu, který je víc hodnotový, než takhle biologický, protože ani jeden jsme, nejsme biologové. Um, já jsem ti teda přečítával vícero, ale vzhledem k tomu, že máme omezený čas, tak se můžu jako zeptat rovnou, že ty si řekl tady, že slovíčko toxický se používá nějak moc a že jako se pozasmál a tak jsme to řešili minule, že teda uh, jestli jak moc je to důležité pro tu konverzaci a že třeba pro mě, jako když já mluvím o toxické maskulinitě, tak jako feminista například, tak já například vnímám jeden z nich, že uh, jako strach mluvit o svých emocích. Podle mě v tomto má třeba Peterson nebo Jordan Peterson pravdu, že prostě muži páchají statisticky mnohem víc sebevražd než ženy a to je kvůli tomu, že nejsou schopni mluvit o svých emocích. A například v té americké Red Pill komunitě já vnímám, je, že jako taková ta snaha říct, že když žena, jakože aby si měl prostě ten stabilní vztah, tak prostě nemluv o citech, jo, že muži by neměli o, to, o, těchto věcech mluvit a podle mě to naopak potom způsobuje tyto problémy. Nevím, jak to učíš ty, je to možný, že máš k tomu jiný přístup, ale tohle je něco, co prostě já, když mluvím o toxické maskulinitě, tak já mluvím o těchto jako fenomenech ve společnosti. Takže podle tebe je jako toxická maskulinita, to, že muž nemluví o svých emocích? Nebo, no, že, no, to, že, no že, jakoby, si... že učíš toho muže prostě od narození, že chlapy nepláčou a to je podle mě docela nebezpečný právě pro ty kluky, protože to je podle mě ten hlavní důvod, proč muži nebo bílí muži páchají nejvíce sebevraždy ze všech jako různých jako segmentů v společnosti. Hmm. Či hmm. jak to vnímáš ty? Já mám tady trošku problém jednak s tím slovem toxický. Jako co to znamená z definice toxický? Toxický znamená to, že tím vlastně otravuješ jako své okolí, že jo? Že, že vlastně... Ale i sebe, pokud, Jako, jo. Dobře. No, jako, OK, ten, tenhle ten termín. Ale co se týče, co se týče takzvané, jako že vulnerability, zranitelnost. Rozhodně uh, si myslím, že chlap by měl dávat na jeho emoce, měl by s nimi umět pracovat, měl by umět prožívat emoce, neměl by být robot. Uh, to určitě ano. Já myslím, že do značné míry to je taky dáno jakoby povahovým typem člověka, každý jsme trošku nějakým způsobem jiný. jsou chlapky, kteří dneska jsou velmi emocionální, jsou zase chlapy takového toho techničtějšího, racionálního rázu. Tam zase můžeme diskutovat o tom, je to vrozené, je to naučené, to asi těžko, že jo, nějakým způsobem odhadneme, nemáme tady nějakou kouzelnou virguli nebo, nebo křišťálovou koule, abychom to zjistili a tak dále. A co se týče potom romanticko-sexuálních vztahů, tak určitě jsem přesvědčen, že chlap by měl, by měl, dávat na jeho emoce, to znamená být jako laskavý, zejména ty pozitivní emoce, být laskavý, zkrátka vyjádřit ženě to, že jí má rád, jak s činy, hlavně svými činy, než než, než slovy, protože kočiny jako podle mě říkají vždycky víc než tisíc slov a podobně a ženy to dobře vědí. Co se týče potom té tý zranitelnosti, že chlap jako pláče třeba nebo nebo že dává prostě na jeho zranitelnost, tam strašně záleží na kontextu. Záleží na kontextu, záleží na situaci, záleží prostě na situaci, ve které se ten chlap pocitá. Já, co se týče jako mýho osobního přístupu, já jsem tady v tomhle tom totálně jako individualista, v podstatě ať si každý dělá, co chce. Jo? To znamená, že třeba pokud, dejme tomu, je tady nějaký kluk, který se rozbrečí třeba u filmu, jo? a tak jo, díváme se na film, dejme tomu třeba s kamarádama, a to tady nedělám, ale to je hypotetická situace, a on se tam rozbrečí jako u titaniku, že mu to přijde líto, že tam Leonardo jako umrz na tý kře. V pořádku, jako já jsem rozhodně nejsem ten typ, který by se na něj díval, jako jo, že bych se mu pospíval. No, možná bych na to, jako, možná nějaký vtípek, jo, ale tak. Ale jako neodsuzoval bych ho. jako Není to tak, jako, že bych toho člověka zavrhnul, toho chlapa, a že bych jako řekl, ah, tak s tím nikdy už nikam nepůjdu a nebudu se s ním bavit a tak dále. No, ale na druhou stranu, kte... když, to, když se, jako, se tomu to pozasmí... jako, jakože nemusíš samozřejmě, jako ano, je rozdíl mezi tím, se pozasmát a odvrhnout toho člověka. Ale podle mě, co právě způsobuje to, nebo to je podle mě něco, o čem třeba mluví docela dost Emma Watson a všeobecně ten jako feminismus pro muže, že když jako se vysmíváš nebo se směješ nad člověkem nebo nad mužem, který projevuje své emoce, tak to, to potom způsobuje, že příště ty emoce neprojeví. A já bych se spíš jako zeptal člověka, který, nebo kluka, který se rozplakal o Titaniku, že proč mu to přijde jako na tolik emocionální věc a typnul bych si, že tam bude nějaký problém jako uvnitř u toho člověka v té jako psychice. A to je podle mě tež důvod, proč že jo, statisticky muži nechodí tolik na terapii jako ženy. že Trošku se bojím právě toho, jak jako ty naše jednotlivé činy můžou mít dopad právě na, jedno, na jiný, na někoho jiného, v tom, že se rozhodne například si jako vyhledat pomoc nebo cokoliv jiného. Uh, jako, myslím, že máš tady pravdu určitě v tom smyslu, že samozřejmě mohl by tam být nějaký background, v tom smyslu, že má třeba za sebou nějaké trauma ten kluk a že takhle se vlastně manifestuje ta potíž skromně toho, že, no. že se rozbrečí takhle. Jasně, OK. Jako v pořádku tak to je. Pokud ten kluk má takovýhle problém, tak by ho měl začít řešit teda. Jako v tomhle smyslu jsem zase individualistou, to znamená, že každý je svého štěstí strůjcem, to znamená, by měl ten chlap a myslím, že dneska jsem hodně mluví o téhle tý tematice. Pokud máš prostě potíž, vyhledej terapeuta, jako myslím, že se o tom mluví či ne, tím více, takže jako rozhodně není, není podle mě studu. Já sám jsem byl na terapii několikrát, jako jsem to absolvoval, jak třeba se svou nějakou ex přítelkyní jsme spolu byli, tak potom jako i sám jsem byl několikrát na sesení s psycholožkou a myslím, že to je zdraví a že rozhodně není zase se stydět a, a že je dobrý se poznat a samozřejmě pokud k tomu někdy přivedeš jako odborníka, tak tak je to v pořádku. Záleží asi podle mě taky na rozumné míře. Já vlastně proti tomu nejsem, jo? jako chlap, ať pro a zranitelnost, ať řeší své problémy, pokud má třeba nějaké trauma, něco trápí, tak jde za odborníkem, jde na terapii, to je podle mě dobrý rys dnešní doby. Na druhou stranu potom je potřeba se podle, no, jako vyvarovat přílišných extrémů. A to je podle mě problém jakoby dnešní doby, nebo asi lidstva obecně, že vždycky jako tíhne k extrémům. Jo? To znamená, máme tady třeba jeden extrém v podobě nějaký takový tý, tomu tý společnosti toho 18. století, že samozřejmě tam nikdo, jo, že muž jako musel být prostě schopný jako a, a společensky jako uznávaný a nikdy neprojevit slabost prostě a jako robot a podobně. OK, to není dobrý. Ale zase, jako když se to kivadlo přehoupne do opačného extrému, to znamená, jako teďka, že psychoanalizujeme každý prd prostě, tak to je podle mě už taky zase, jo, takový, takový jako extrém, jo. Takže tam je potřeba říci, že třeba, jak říkám, máš problém jako, jako, chlap, necítíš se dobře, jo? třeba špatně spíš, máš nějaké úzkostné stavy, jo? zažil si nějaký trauma a podobně, může to být cokoliv, třeba tě někdo zneužíval jo? v dětství a tak dále, tomu to nepřeju, tak samozřejmě řeš to. Faktem je, že co se týče potom romanticko-sexuálních vztahů, tak přílišné ukazování zranitelnosti není u chlapa příliš atraktivním rysem. Zase žena, ženy prostě v jako kontextu dlouhodobých romanticko-sexuálních vztahů jako slabší pohlaví, prostě slabší pohlaví, které bude třeba potenciálně 9 měsíců těhotné, bude tam zažívat určitý, určitou míru prostě nepohodlí, že jo, a, a, různých strastí, které jsou nevyhnutelně spojený s tím těhotenstvím, to je velmi komplikovaný zranitelný období, tak potřebuje zkrátka vedle sebe někoho, můžeme říct korektně partnera, že jo, nebo prostě přítele a tak dále, který bude prostě spíše oporou. Pokud ten chlap při každé, při každém vypatějším momentu se rozbrečí, sesype se, a tohle zase můžeme si na to vyhledat výzkumy a tak dále, ale jako by potvrzuje to prostě, jako já se na tyhle ty témata bavím, že jo, se ženami velmi často, každodenně, jako zajímá, zajímá, mě ty témata. Nikdy se nepotkal ženu, která by mi primárně řekla, ano, chci přítele, který bude mým druhým dítětem, jo, který bude zranitelný, který prostě se rozbrečí a tak dále. Je to jednoduchá, podle mě úplně jednoduchá, jakoby situace. Představ si, že prostě se teďka, že jako na chvilku, pro většinu z nás je to prostě nezvyk, ale třeba, že na chvilku vystoupíme právě z toho kontextu dnešní hyper, jako pohodlné, hyperbezpečné společnosti. A ono se to bohužel stává pořád. Jo? I když jako by znát, z nás to přijde neuvěřitelné, tak pořád jako svět zůstává poměrně tvrdým místem k životu. Jo? E, že zkrátka dějí si věci, jako je třeba autonehoda. Jo? Třeba já to nikomu nepřeju, aby to zažil. Ale samozřejmě, dejme tomu hypoteticky. E, jedeš prostě, jede rodina autem, jo, a auto nehoda, auto se převrátí, pro boha, jo, a začne třeba hořet, je potřeba se dostat z toho auta. A otázka na ženu. Koho budeš chtít vedle sebe jako svého manžela nebo partnera, nebo jakkoliv v tomu chceš říkat? E, chlapa, který má ty tradiční, konvenční maskulinní vlastnosti, jako je síla, fyzická připravenost, odvaha, schopnost kontrolovat své emoce do nějaké míry, schopnost zachovat chladnou hlavu, racionalitu, nějakým způsobem řešit problémy a zachovat se adekvátně situaci a vyřešit problém. A nebo zranitelného emocionálního chlapa, který dává na jeho své emoce. To znamená chlapa, který se v dané chvíli sesype. Uvidí třeba, jak někomu teče krev z nosu nebo z hlavy a rozbrečí se nebo omdlí, jo, nebo jo. něco takového, nebo začne volat svého psychologa. No to, ale to podle, mě, podle mě to je právě ta generalizace, která mě trošku vadí. Jo? že Samozřejmě, že v této, v této situaci asi bude ta žena preferovat někoho, kdo jí vytáhne z toho auta. Na druhou stranu, když se ptáš jako ženy, je tohle kritérium, podle kterého se rozhoduješ, jestli chceš, jakýho chceš mít partnera, tak ti valná většina lidí řekne, že nikdy v životě to nenapadlo. Jo? že Kdo tě vytáhne z auta. Že jako to, jakým způsobem se vyvíjí naše moderní společnost, je, že míň a míň potřebuješ hrubou sílu, což asi se shodneme, že jako je takový ten trend všeobecný. A to neznamená, že ženy nevyhledávají někoho, kdo vypadá silně nebo cokoliv jiného, to podle mě jako platí už obou pohlaví, ale spíš co jako já vidím jako tu, ten problém, je když se jako řekne, že jako na jednu stranu to máš kluka, kterýmu mu analyzujeme doslova každý, mu každý prd a on jako volá svým psychiatrovi, když jako mu brečí z, teda brečí z oka, když mu jako něco, třeba jako teče kres z nosu, tak to samozřejmě je extrémní problém. Ale spíš, jakoby, co má být to řešení toho problému, který reálně tu máme, a to je teda ty nějaké sebevraždy mužů a problém s tím, že nechodí na terapii. A já si ne nemyslím, že jako řešení toho je, že každý jeden prd se bude psychoanalyzovat, ale spíš to, že ve všeobecnosti to budeme destigmatizovat jako otázku. A to, že jako se na tom shodneme, je sice jako super, ale potom se obávám, jakoby, jaký jsou ty implikace, když by ten tvůj kanál, nebo spíš jako ta tvoje, nebo všeobecně vlastně práce jako Redpill Community je o tom, že muži by se měli chovat nějakým způsobem, aby měli úspěšnost u těch žen, nebo respektive u té pickup komunity, že pokud vlastně budete takto slaboši, tak oni, ty ženy budou preferovat toho někoho silnějšího, že nevím, jak moc je to pravda, možná to pravda je, ale na druhou stranu se nejsem jistý, že to náhodou reálně pomáhá mužům. Jo, že já bych teda mnohem radši žil, jako dostal radu jít na terapii, než teda předstírat, že jsem někdo jiný a potom jako doufat, že to bude úspěšný u těch žen. Jakože to je ten můj problém, který já vnímám. To se, to hodně, teďka řekl hodně takových těch stereotypních představ o Red Pillu, ta jako nejpádnější odpověď, proč jsem přesvědčen o tom, že vlastně to, co říkám, v praxi funguje. A tady je potřeba říci, že Red Pill je vlastně praxeologie. No, to není nějaká teorie, nějaký... Uh, Vzkoumání, já nevím, metafyzična a podobně. Red Pill je vlastně praxeologie, věda o praxi. Něco, co okamžitě můžeš použít v praxi. Proč jsem si vlastně za těmi myšlenkami, proč si za nimi stojím? Proč jsem, jsem tím jistý, že například, když řeknu, že žena chce, minimálně podvědomně, ale v reálu, nebo že naprostá většina žen chce prostě silného, schopného chlapa, o kterého se budou moci opřít a kterým bude oporou několik přítěží. Proč jsem si nakonec jistý, že to jako funguje bez ohledu na to, i kdybych si tady jako vyhledával nějaké výzkumy a tak dále, protože provozuju svůj kanál čtyři roky a na, ka na každodenní bázi mi chlapi děkujou, že když si přečetli můj deník, tak konečně začali mít úspěch u žen. Protože jsem už prodal Uh, jakoby teďka ti neřeknu přesný číslo, ale jakoby mý hlavní knihy Lovců v trénink z Bali jsem prodal prostě kusů mezi pětistovkou a tisícovkou a naprostá většina, nebo vlastně nemám negativní reakce. Pokud teda někdo není spokojen, tak ať se mi ozve, ale prostě ten úspěch té knihy je jako markantní a zpětnou vazbu, co dostávám, tak je v podstatě jenom pozitivní. Píšou mi chlapy, jak 20-letí kluci, tak 50-letí chlapy, kteří mi téměř na každodenní bázi prostě píšou, hle, díky, konečně chápu, jak to funguje, konečně chápu, co ženy chtějí, konečně třeba po letech neúspěchů mám, jsem zbal krásnou ženskou, nebo konečně po letech labilního vztahového života mám stabilní, spokojený vztah a tak dále. Jo? je to vlastně to pro mě jakoby praxe mýho života v podstatě bez ohledu potom nějaký, jak říkám, já nejsem biolog, ani ty, když jsi biolog a tak dále, jasne. to je vlastně každodenní praxe mýho života, jednak mýho osobního života, kdy já, co jsem objevil redpill a vztahovou dynamiku, tak můj život a moje vztahy se změnily k pozitivnímu, úplně k nepoznání tak potom ty zkušenosti dalších stovek a tisíců prostě sledujících lovcova denníků, mých tak prostě odpovídají odpovídaj o tom. Zrovna dneska tady mám třeba kluka, který mi napsal mail, že objednal jakoby moje sezení, můj osobní trénink svýmu kámošovi. Jo? na základě prostě jeho osobní zkušeností to objednal kámošovi, který se plácá ve stazích, je depresivní, je nespokojený se životem, nemá úspěch u žen, prostě plácá se v tom a objednal to na základě svých zkušeností tomu kámošovi, ať prostě s tím něco pohnem. Jo, jako, to, tak, to, tak to prostě ne, je. Já určitě nechci vyvracet to, že ty lidi, kteří tě sledují, jako mají opravdu pozitivní zkušenosti s tím obsem, to, to, to nemá smysl vyvracet, protože to zřejmě empiricky je pravda, ale to je právě ono, že jako nevím, jak do velké míry je dobrý nápad jakoby, vztahovat tuhle tu tvoji osobní zkušenost nebo tvoji jako, anekdotu dozdova s tím, jak to funguje v praxi nebo jako pro většinu lidí. Protože třeba zatímco s největším, jako teď předpokládám, ale že nejví, nejspíš lidi spíš souhlasí s tebou, co říkáš u tvýho kanálu, zatímco jako moji diváci spíš se ptají, že počkat, to vůbec nedává smysl, co říká. Jo? A to je jako běžná věc, že prostě lidi vyhledávají obsah na základě nějakých prostě biosů, nevím, jak to překládá do češtiny, prostě nějakých, mm -hmm. no víš co prostě když někdo otevře prostě YouTube kanál kde jako muž prefer, jako poskytuje nějaký redpil content tak samozřejmě že ti lidi kteří jako a priori s tím nesouhlasí, tak na to nekliknou a tím by to asi nepomohlo, ale že to selektivně vybíráš jako ty lidi, kterým to nejspíš teoreticky pomůže. A já tady s tebou souhlasím, no. je to tak. Je, To, jo, jo. je to vlastně o tom, já jsem, to je další věc, kterou vlastně já poměrně často opakuju na lovcově denníku, lovců v denník a vůbec Red Pill vlastně podle mě není pro všechny. Nevím, jak to mají jako autoři třeba, jak se třeba Rolo Tomasy, Oni ti autoři Corolla, Tomase další, oni jsou takový víc angažovaní, co se týče jako společnosti. Já mám takový pocit, že bych chtěli jako i víc ovlivnit ty procesy ve společnosti a tak dále. Já třeba ze svého jako subjektivního pohledu, nebo individuálně můj lovců deník, já to formuluju tak, že vlastně dejme tomu, že já jsem pro vymezený jako segment chlapského publika. Zkrátka lovcův deník, můj red obsah, moje vztahová dynamika je určen chlapům, kteří chtějí být konvenčně maskulinními chlapy. A konkrétně řečeno takzvanými alfa chlapy, ačkoliv ten termín se mnoha jako lidem nelíbí nebo tak. Já vždycky říkám, tak neříkej alfa beta, říkej třeba huhulák, šblambulák. to <laughs> je jedno. Prostě můj obsah je pro Chlapy, kteří chtějí za prvé žít autentický život podle svých představ a podle svých preferencí, chtějí být v životě ve vztazích spíše dominantní, to znamená ujmout se zároveň jako vedení a zároveň s tím zpěté zodpovědnosti, mít spíše konvenční maskulinní charakteristiky a vlastnosti, jako je prostě odvaha, tvrdost samého k sobě, upřiměřené, ale zároveň jako pěkně vysoké nároky na sebe sama, touha být ven, dobývat svět, dosahovat úspěchů, mít atraktivní ženy v životě, mít zajímavý vztahy, žít autentický zajímavý život, nejdřív ke prospěchu svému a ve chvíli, když ješ spokojeným životem, tak samozřejmě potom i ve prospěch ostatních lidí kolem sebe. Nedělám si Nároky ani nemám tu představu, že tohle by bylo pro každého muže. Uh, Rozhodně A je úplně to respektu. Je to je to tam, úplně tam jenom spíš to, že já jsem chtěl zareagovat na to, že ty si říkal, že teda ta Red Pill nebo jako, že tohle vědění je teda nějaký to praktické nebo pra, pra, praktologie, jak jsi tomu říkal přesně. Jo? Praxe, praxeologie. praxeologie, jo, jo. Ale na druhou stranu, jakoby opět, to, to podkládáš tím, že v tvých zkušenostech to tak funguje? Jakože určitě existuje strašně moc, dejme tomu, Jakože v popkultuře například Oprah píše knihy pro muže, jak chodit s ženami a ona asi bude mít úplně jiný pohled než ty. A ona těž má jako v absolutních číslech ještě větší procento že jo, lidí, kteří s ní souhlasí, protože opět jo, že selektivní ten jako přístup k tomu. Že co mě spíš jako, co já se spíš nezažím ukázat, není, že pro některý lidi, pro všechny lidi funguje stejný feministický přístup, to určitě ne. To je spíš, že já se obávám toho, jak teda, jaký to má implikace ve společnosti, jo, že i kdybychom třeba tady někdo napsal u mě v chatu, že řekněme, že ženy si skutečně vybírají takového muže, jak popisuješ ty, v tom případě by podle mě, nebo podle něj, bylo lepší ignorovat toxické touhy o něm hypotetických žen a nedat jim na výběr nikoho jiného, než muže, který má zdravý pohled na své mužství. Jo. že vlastně jak teda pomoci těm mužům, jo. že když sám říká, že nejsi jenom pick-up jako pick up expert, ale zároveň se koukáš na to, jak pomáhat mužům a všeobecnosti zlepšit jim život, tak potom podle mě jedna z těch věcí je, že jak pomoci mužům, který trpí v nějakém jakoby, tom systému, kdy je učíme k tomu, aby prostě neprojevovali emoce, neprojevovali city a tak dále. A já osobně bych asi preferoval žít ve světě, kde se jako tyhle ty věci destigmatizují, co nejvíc to jde, do nějaké ty zdravý míry samozřejmě, nechceme jít do toho extrému, jak se sám popisoval, ale nemám pocit, že by tohle to byla spíš, jakoby, nemám pocit, že tohle to je ten přístup, který mají například feministi, jo, nebo feministická literatura na toto téma. A spíš se obávám právě toho, že ty negativní implikace u tyho Red Pill, já si nejsem jistý, jak moc jsou prospěšný. No. To, jako, to je ta moje kritika, která přichází ode mě. Můj názor je takový, ať vlastně každý si najde systém, který mu vyhovuje, který mu je blízký, pokud... A to je výhoda dnešní doby, že vlastně nic není potřeba brát jako dogma, už ti nikdo necpe v dnešní jakoby velmi, velmi roztříštěným v tom prostoru, že jo, médií a, a, internetu ti nikdo ne, vlastně nemůže spát cokoliv jako dogma. To znamená, že pokud někomu, kdo si vyhovuje stát se spíše třeba trochu jakoby femininějším chlapem nebo, nebo feministou nebo tak dále tak a, a je spokojen, tak je to v pořádku úplně. Já vlastně si myslím, že jakoby třeba velmi dobrým měřítkem toho, jestli jako člověk žije dobře, a samozřejmě zase je to filozofická jo, otázka, jasný, co je dobré žití a tak dále, ale pokud jako to zjednodušíme, pokud je dobře, je prostě míra jeho osobní spokojenosti, jeho štěstí v životě. Já jsem, jo, je to třeba zjednodušení, ale je to tak, já jsem prostě přesvědčen, že pokud žiješ dobře, že jsi autenticky tak, jak by si měl podle sebe žít, tak si vlastně spokojený, jsi šťastný, jo? Jakoby vlastně máš, dejme tomu třeba naprosto většinu času dobrou, nebo alespoň standardní náladu, jo? Nemáš chuť, ničit někomu jinému život, jo? dělat, páchat takové to zlo a zlomyslnosti. Pokud někoho, někoho k tomuto přivede jakoby takový ten třeba trochu femininější postup, jo? vyjadřují víc své emoce, buď zranitelnější, tak říkám úplně v pohodě. Chlape, pokud je to učiní šťastnějším, že jsi autenticky spokojeně, jsi opravdu spokojený, jsi šťastný a je to, tam je strašně důležitá, já velmi kladu důraz na tu autenticitu, že je to opravdu autentické, že opravdu pohledneš se sobě a skutečně upřímně si řekneš, ano, tohle je to, co chci, tohle je ono, jo, nikoli v to, že by to chtěla moje maminka, jo, nebo paní učitelka, nebo tady moje miluška, která mě jinak opustí, když nebudu hodný chlap, který vyjadřuje mlce. Pokud to opravdu vyvěrá z tvého nitra, z tvého srdce, tak takový buď a je to super. Takový, vlastně z takového, já jako nejsem nějaký sluníčkář, nějaký lidumil, ne, nemám to v pohovaze, ale na druhou stranu mám rád lidi a když vidím jako člověka, který je autenticky šťastný a je to třeba mužský feminista a je prostě vyzařezný spokojenost, je šťastný, prostě žije život, který je naplněný, jo, není frustrován tak skvělý a prostě ať má celý, ať může si s celým redpelem vytřít zadek, úplně v pohodě, ať to, ať to klidně dělá, hlavně, že, že je šťastně. To je já, já kolem jsem, sebe. Já se tebou určitě na to shodnu. Jakože na 100%. Teda viděl jsem teď, že někdo mi poslal zrovna zprávu z tvýho chatu, že někdo se, jakože z tvých jako, diváků se mě ptá, že jak jsem úspěšný oholek s mými přístupem, což teda přijde docela vtipná otázka. Ale by na druhou stranu, co je podle mě v tomhle důležité, je, že pokud je tohle to tvůj přístup k té jako respil komunitě, tak já se tebou na 100% shodnu. Já si píšu jenom potom jako bojím, že do jak velké míry je to že jakoby, jaký jsou, já, mě, mě, prostě jenom zajímají ty společenské implikace těch názorů, asi to není zase potřeba tak moc analyzovat tady, ale protože pokud vlastně se shodneme na tom, že pro každého člověka může být ten jako přístup jiný, co se týče jako jak nabí, nabití štěstí, tak i například jako úspěchu v životě, tak potom asi jako vidím ten kompromis jako docela jasně. Um, mám tady dalších 100 000 témat, který stejně nestihneme ani za projít, tak se tě jenom zeptám, či chceš odbočit, nebo chceš něco dodat. Co se týče, no jenom jako, bych to uzavřel, že prostě eh, opravdu red pill a zejména teda ten Red Pill v tom podání třeba mýho kanálu je opravdu pro určitou sortu chlapů, kteří prostě mají ten vztah k té konvenční maskulinitě s těmi charakteristikami jako odvaha, tvrdost, dobývat svět. by opravdu tady tyhle, tyhle, tyhle vlastnosti. A jsem přesvědčený, že to je cesta, ale samozřejmě, jak jsem říkal, tak jako může to být prostě pro nějakého jiného individuálního jedince úplně jinak a je to, je to úplně v pohodě. Co se týče potom úspěchu žen, už <laughs> jen... Proč to považuješ za, za vtipnou otázku, že se tě někdo ptá, jaký máš úspěch u žen ty tady s tím a tím pohledem? No, protože ona ta otázka implikuje implikuje to jako, že v té premisi, že nejsem úspěšný, jo? že ono, ta otázka je formulovaná, že tak to by mě zajímalo, jak by byl úspěšný u žen, jakože, jako, za a good of you to assume, že mě zají, zajímají ženy, ale jako by mm. ta druhá věc je, že jako ano, jsem úspěšný, protože jako by opět v té mé bublině, v nějaký té mm. jako nevím, intelektuální, bla, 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 jo, víte, co myslím, jako pražský, jako místnosti, tak samozřejmě, že prostě jako ten, ten stereotyp nebo to, co prostě ty ženy preferují, je úplně jiný. A že například podle mě já mám mnohem větší úspěšnost u nějaký, dejme tomu, mý spolužačky z univerzity, než kdyby tam byl prostě nějaký mužský atlet, který by měl jako sice dokonalý lítka na rozdíl ode mě, ale, ale nedokázal by ze sebe vydat větu. A přijde mi, že právě to není úplně odvozený, nebo tato zkušenost, jakože s ženami, nebo dejme tomu s tím úspěchem, není odvozená nutně od jako evoluce, která říká, že každá žena vypadá nebo je stejná, ale spíš od toho, v jakém prostředí a jak je vychováván ten daný člověk. A že pokud si žena, která jde na nějakou prestižní univerzitu, tak si nejspíš z nějakého velmi privilegovaného prostě prostředí, kde tě vychovávají trošičku jinak rodiče a zároveň si věnují víc, takže asi potom budeš statisticky preferovat jiný typ kluku a jiný typ mužů než někdo jiný, no. takže jakoby, ano, to, mě, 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 mě ta otázka to... nevadí, mimochodem, já si myslím, že to je v pohodě samozřejmě jako otázka, spíš jako ta implikace, že pokud člověk není, nebo pokud je člověk femininní jako já, tak potom nemá úspěch u žen a to se teda jako velmi jako empiricky neschodneme. No. Tady zase ty, tam hodin, ty to hodně zjednodušuješ. Jo? Já jsem, Redpill, obecně já hrozně neříkám, že prostě, že by svalovec, jako maskulní svalovec, vždy vyhrál nad intelektuálem. Já jsem řekl několikrát, že ženy vnímají muže jako komplexní objekty úspěchu. A v rámci té komplexity hraje samozřejmě důležitou roli i intelekt, vzdělání, případně socio, nebo sociální a komunikační dovednosti. Jo, to znamená, že nikde v Red Pillu není řečeno právě, že, že, jako chlap by měl jenom makat v posilovně a nerozvíjet se po jiných stránkách. To je nesmysl. Posilovním Red Pillu je obecně makej na sobě. Po mnoha stránkách si komplexní objekt. Chlap na rozdíl od ženy vlastně v romanticko-sexuální oblasti a tohle si tě to asi to taky nebude líbit. Prostě. už, už jak uh, se slyšel na rozdíl, tak už jsem zbystřil. No. Uh, tohle, tohle je další věc, jako, teďka nemyslím jako o kontextu života jako obecně, ale myslím jako romanticko-sexuální oblast, tak tam je to prostě tak, že žena zkrátka je, když to muž se musí vyrobit. Žena zkrátka se rodí a je, nějakým způsobem vypadá, naprostá většina žen třeba kolem 20. roku života je, poměrně atraktivních, nebo respektive vždycky každá aspoň má nějakého svého nápadníka, ale muž se musí vyrobit, muž se musí udělat. Zkrátka, až vždycky to tak bylo. Po a proč potom lety... ženy nosí make-up a muži ne? Historie. No, protože pro ženy je esenciální, esenciální vzhled právě. Vzhled no ale... je jen, jako že. No, ale když tak... jsi sám říkal, že žena se tak jako rodí a může tak musí udělat, tak proč potom muži stráví na záchodě prostě pět minut si učesáním vlasů a ženy tam stráví 100 minut? Není to právě naopak, že ženy kvůli těm společenským stereotypům si musí dávat větší pozor na to, jak vypadají a tak dále? Pro ženy prostě žena je ve smyslu, že, že je krásná. E, jsem si jistý, že, jako, že ženy kolem třeba dvacítky nemusí ještě trávit tolik času, jakoby, no, nebo to už se tady dostáváme jako do detailu, ale zkrátka jesmí. pro ženu je esenciální vzhled. Jo. Má žena se rodí, je krásná, a samozřejmě musí, jako je, je fajn teda pokud třeba na sobě pracuje jako v tom smyslu, že nežere úplný shit a třeba, okay, jako make-up, mnoho žen krásných i bez make-upu, popravdě řečeno. To určitě. Chlap, chlap vlastně třeba v 20. roce života, pokud náhodou nepatří mezi těch, kdyby tomu 10% nejlíp vypadajících chlapů, kteří zaujmou ženy i svým vzhledem primárně, tak chlap není ničím. Musí se vyrobit, musí se udělat. Musí dělat třeba to, co děláš třeba ty? Jo, co děláš třeba ty, že prostě nějakým způsobem vyněškneš na socioekonomické úrovni mezi svými vrstevníky, kdy v 21. máš vlastní kanál, což rozhodně je třeba úspěch, který Nemá každý. No, Moji prostě. kamarádi si mi spíš smějí teda kvůli této kariéře, ale jasně, chápu. Protože ti zá, uh, pravděpodobně závidí. Nebo respektive, uh, nevím samozřejmě, jak jsou na tom oni. Jasně, jak jasně. Jsi v sociálním okruhu nějakých extra jako ještě jako lepších lidí, což je samozřejmě zdravý. Chlap by měl vždycky být v okruhu lidí, kteří jsou ještě chytřejší a lepší než on. A, takže pokud si mezi nějakýma startupy který tam jako vrhají už prostě miliardy kolem sebe, tak dobře, ale spíše typuju, že ti spíše závidí pravděpodobně tak trošku, protože v tobě cítí vlastně... Uh, uh, já nebo, rozhodně jako nebudu zabíhat do nějakého tvého života a tak dále, že kvůli tomu tady pohodě. nejsme, ale, ale, jako řekl bych, že ti spíše beru jako konkurenci možná, nebo, nebo respektive aspoň vidí tam tvůj socioekonomický status, který samozřejmě v 21 letech respekt, jako mít takovýhle debatní klub a takovýhle jako kanál, tak to třeba mě v 21, to já jsem se věnoval úplně jiným věcem. Já jsem někde seděl a klasl jsem pivo. to, je, to, matka. to, já po s tom mimochodem debatě určitě taky budu, podle mě. Jakože, co se týče, podle mě, co se týče mentálního zdraví, tak nejlepší věc je, když tráví člověk tolik času prostě u práce na no, počítači, je stejně potom vždycky zakončíš ten stream a jít prostě do hospody, to je podle mě ta hlavní věc. Já bych třeba. tě doporučil si nejdřív zaboxovat, vymlátit se a potom si jít. Ale já říkám, pivo. já jsem bývalý soutěžní wrestler, já jsem soutěžil na univerzitě. a proč už to neděláš? <laughs> Fuf, to je dobrá otázka. Hele, zač přišla COVID, přišel COVID, to byl jako první problém, takže v Česku a v Londýně všechno bylo zavřený, takže jsem ani neměl jak úplně trénovat. A protože v wrestling se trošku těžko trénuje sám, že jo? A potom teda to bylo spíš o tom, že jsem začal chodit do posilky víc, než do prostě jako trénovat, protože jsem měl teda docela silný zranění, že nevím, jak znáš jako základy těchto jako grapplingových martial arts, ale Docela mi člověk vykroutil ruku a fakt to kurevsky bolelo, Takže jsem to musel dát pozor a potom po nějakých dvou měsících jsem si řekl, že vlastně tak nějak jsem jako vyšel ze cviku a to neznamená, že bych to neměl obdovit, spíš to jenom jako ten hlavní důvod, proč jsem jako přestal, no. Svědčno, no. je to důležitý, ale teď říkáš, že chodíš do posilovny teda. Jasně, když já jsem ti dneska no, říkal, no. když jsem volal, že jsem přišel z posilky, no. Um. Anyway, uh, tak potom, když jsme takhle velmi příjemně zakončili toto téma, tak potom mě napadá ještě několik, ale nevím, kolik máš teda času, abych tě neozdravoval. Můžeme, tu... můžeme ještě pokračovat. Já možná teda jenom rychle, ať trošku zinteragujem, možná mm. kouknu do četu jenom rychle, no, jestli tam nějaká vůbec táska. Uh, Můj, můj čet se tady, tady zatím dělá srandu z toho, když jsi řekl, že kluk se musí udělat. To je jako celý, co u mě se tady děje. No. Ale, ale jasně <laughs> No tak ale to, to, to je pravda. pravda, Jako, samozřejmě jsem to myslel jako takový dvojsmysl. Poveděme. Uh, Marek píše, vlivem evoluce a sociálního konstruktivismu se možná mění forma balení žen, ovšem silně pochybuji o tom, že se změnilo to, čím jsou ženy bazálně přitahovány. No, uh. no právě, jako, že zpochybnit to může, ale já bych asi Jakože tak to, já to taky nevnímám jako nějaký ideologický point, že ženy jsou takový a makový a prostě jako budu to obejovat do svého života. Ten spíš to, že já neznám žádný jako moderní výzkum, který by poukazoval, že ty rozdíly v chování jsou nutně biologické. Jakože jsou některé případy, které jsme dokonce tady na mém streamu, debatní deník, haha, promo, uh, jakože koukali a to je například, že ženy reagují na trauma uh, biologicky jiným způsobem než muži. Že například to jako, to je zdokumentovaný fakt. Na druhou stranu, když jsem se koukal například právě na toho, jakože The Rational Male, tak rol rolo to asi, tak tam prostě vypadalo, že valná většina těch studií neukazuje, že by existoval jakýkoliv link na tu biologii. A že jako do velké míry to je právě způsobené těma věcma. A jako pokud někdo najde nějakou dobrý jako korelační nebo nějaký teda, pardon, kauzální mechanismus, jak jako dejme tomu muži preferují ženy, které jsou například, co já vím, šťavňatější, zatímco ženy naopak biologicky preferují muže, kteří jsou hubenější, tak jako dobře změním názor, ale zatím já nic takového neznám, co by mě dokázalo v tom přesvědčit a z toho, co jsem jako tak nějak studoval, tak většinou ty studie ukazují přesný opak, že hej no. Teďka ty mě, co říkáš třeba výzkumu, který mi teďka tady vyskočil, a je to zase nevím diskutovat, jestli je to pravda nebo ne, ale že prostě ukazuje se, že v historii jako například tady je konkrétně uvedeno 8 let na zpátek, že 17 žen se jako reprodukovalo, rozmnožilo za každého muže. To znamená v minulosti téměř každá žena se, jako se rozmnožila, splodila dítě, že to ukazují genetický výzkum, ale pouze, pouze, jako vlastně ne všichni, ne všichni muži, jo, jen pouze menšina mužů, jako tady třeba je třeba vypadá to jenom jeden muž by ze sedmnácti, možná, možná... Byl reálně ten otec. No, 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 jasně, jasně, no. Což ale... prostě ukazuje na to, no, že zkrátka vůbec jako výzkumy je... No mě by zajímalo, že... no, co, je, co je závěr té studie, protože pokud se to tak momentálně teď dokonce je ještě víc mužů, kteří jsou otcové reálně, že to není každý 15 muž má, jako je otec, teď je to kolik, nevím, každý třetí, když je bavíme o nějakém větším věku a podobně no, že to bude zkrátka, ne. No, no, že zkrátka všechny ženy mají, jako by dá se říct zjednodušeně řečeno sex, mají partnera, když to mužů pouze část. Jo, existuje určitá skupina chlapů, dneska je nazýváme třeba incels, jo, to mm -hmm, jako chlapy, co mají nedobrovolný celibát, prostě chtěli by partnerku, ale nemohou a nerozmoží se, nemají partnerku. A proč to také? Proč je, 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 jako mluví se třeba... Je, je. Jako, že je pojem, který se už jako zavedl, za že jo Incel. Prostě mm -hmm. často se používá tak v takový negativní konotaci, ale každopádně znamená to involuntary celibate dobrovolný celibat a mluví se v tomhle v kontextu hlavně o muží. Že o ženách jasně. se tady v tomhle tom smyslu nemluví. Proč jo, to tak je? Jasně, teda, jako, jako v, čem, jsem, v čem to vězí? S radostí klidně do vysvětlím a potom klidně, klidně potom můžeš říct vlastně názor. Mě to fakt actually, velmi zajímá. To byl další téma, kterým jsem se chtěl dostat. Je Black Pilter. Um, každopádně. Koukal jsem se na ty data včera na streamu a ukazuje to teda, že ještě teda před covidem, ty post covidové data zatím ještě úplně nemáme, ale stoupá procento mužů, kteří jsou incelové nebo kteří prostě nemají úspěšnost v hledání si partnerů a partnerek. Um, ale zároveň je důležité poznamenat, že to procento stoupá i u žen, stejný, podle jako stejného rejtu, akorát je to skok z 8% na 28% v případě mužů a v případě žen je to skok z, myslím, že 3 na 19% nic takového. A teď Jakoby co je ta příčina? Uh, já teda osobně z toho, co jsem jako studoval, tak do velké míry je to tím, jaký, jaký máme ekonomický systém a jakým způsobem prostě funguje kapitalismus. Což mimochodem není nutně kritika toho, že bychom měli, tohle není snaha prosadit socialismus, mimochodem tady, co já teď říkám, to je spíš jakoby popis toho, jak ten systém nebo ekonomický systém přizpůsobuje na i cely. Takže například ty studie, které mluví o incelech a na těch incelů, poukazují, že jeden z hlavních důvodů je ten, že klesá procento mužů, kteří jsou v manželství a procento mužů, kteří jako v br br brzkém věku si najdou vztah. Jakože valná většina lidí, kteří mají sex, tak mají ho většinou v manželství, jo, že statisticky, když se pokládáme na to periodu. A kvůli tomu, jak se vyvíjí kapitalismus, tak je mnohem těžší a zároveň to jako demotivuje, může být v manželství a prostě usadit se a tak dále, protože naopak je pro tebe mnohem lepší, když nemáš tu rodinu, když pracuješ, když vyděláváš peníze, protože tvůj průměrný plat jakožto manžela, jako táty, občas klesá, ne vždycky, ale spíš jako to je ta, ta, frustrace. Takže když se koukáme na ty data, tak já bych spíš řekl, že jako jeden z těch hlavních příčin je ten jako socioekonomický dopad na ty muže. A ale potom, jako, i když se koukáme na to, jakým způsobem to má dopad na ženy a s tím, že to koreluje identicky s těm mužům, tak jde vidět, že to není jenom to, že z jednoho dne na ten druhý se prostě změnila buď biologická evoluce mužů, anebo že, a co já vím, ženy začaly být feministky a teď odmítají mužům sex. To je spíš jako ve všeobecnosti ta společnost jako dis, jako demotivuje lidi od toho, aby se jako ustálili nebo aby prostě měli sex. Což se asi shodneme, že jako vyspat se se svojí manželkou je jednodušší, než hledat každou novou partnerku každý nový den pro průměrného muže. Um, takže jako by tohle je takový ten argument, který já jsem slyšel víckrát. Um, včera jsem to na streamu dohledával a vypadá to jako ten jako všeobecně uznávaný důvod, ale určitě budou i jiný. Jako, já si myslím, že spíš jako, co mě vadí na té Blackpill komunitě docela dost, je představa, že tyhle věci jsou geneticky daný a že tvoje genetické jako předpoklady, například jako skal, teda jako lepka, jawline, výška, šířka zápěstí, která u mě je potom jako extrémně nízká nebo krátká, tak by mělo znamenat, že nebudeš úspěšný nebo jsi biologicky predeterminovaný k tomu nemít sex. Jo, to mi přijde jako ten jeden z těch problémů, který na té komunitě vidím teoreticky. Potom ta misogynie, to už je jako extrém, ale to už je na dlouho. Takže asi tak to vidím já. co, co ty? Zdej zmínil ten fakt, jako že uh, ty máš nějaké statistiky ohledně toho, že teda většina sexu, uh, která se, dejme tomu, odehrává, teda, uh, západním, dejme tomu, v kontextu západních zemí, že se odehrává ne, ne, ne. v kontextu manželství. Pokud, pokud jsem to řekl takto, tak to určitě jsem nechtěl říct, a to se omluvám, pokud jsem to řekl takto. Co já jsem spíš myslel, je, že pro muže, pro průměrného muže, je mnohem jednodušší mít sex a zároveň ho mají mnohem častěji, když jsou v manželství, než když mají. Uh, než když jsou v nějakém volném vztahu, nebo když teda spíš jako vyhledávají partnerku, když jsou single. Teď, pokud jsem to řekl tak, jak jsi to popsal ty, tak se omlouvám, to určitě nebyl snaha toho, co jsem chtěl říct, ale to, že ty demotivuješ ty muže k tomu, nebo ve všeobecnosti par vztahy, aby se uzákonili, nebo dejme tomu, jako ustálili právě v nějakém tom monogamním vztahu, tak to je jeden z hlavních důvodů, proč stoupá procento mužů, kteří potom nemají nějaký ten sex, protože opět ten sex koreluje s tím, v jakém vztahu si, v jakém si prostředí. Mm -hmm. Dává to větší smysl takto, když to popisuju? Či? Jo, jo, rozumím ti. Tam jako zase bych trošku možná pochyboval o tom faktu, že nějakým, dejme tomu dlouho trvající manželství je sex častější, než když muž dejme tomu je s partnerkou a ještě nejsou ještě nejsou svoji třeba. To jo, ale, a... ale ta studie, která mluví o nárůstu encelu mluví do roku 30. Takže jako já jsem se bavil jenom jako o títo jako rozmezí těchto lidí, kteří mají pokles sexu. Je, to je, to, to hmm. co se děje po 30, tak to netuším, to ani jako hmm. do, doslova ani nemám tuto zkušenost, ale na to podle mě nejsou data nebo pokud jsou, tak já je neznám, a to bych se klidně vzdělal. mm No, co se týče incelů, proč vlastně jako v podstatě se stále rozšiřuje teda množství mužů, že co, nemají, co nemají sex, je to tím způsobem, že vlastně monogamie přestala být státem a společností vynucována. Vlastně monogamie tady v tomto ohledu v podstatě hrála do rukou do karet jako chlapům v tom ohledu, že vlastně vždycky motivovala ženy, že se musí, že se musí najít partnera, že musí mít manžela prostě a že v podstatě i každý sebe průměrnější nebo Podprůměrný chlap si nakonec našel nějakou partnerku, která s ním chtěla být. Byla mu vlastně podřízená v tom vztahu a téměř neexistovala šance, že by se s ním rozvedla, že jo? což platilo. Já nevím, třeba já nevím, v nějakém meziválečním Československu byla rozvodovost asi 6% nebo tak dneska je přes 50%. A ta... Tady tohle se změnilo samozřejmě. Monogamie přestala být vlastně státem a společností a náboženstvím vynucována, to znamená, je naprosto běžný, že jednak lidi se neberou, za druhý, že je velká míra rozvodovosti a ženy iniciují naprosto většinu rozvodu a rozchodu. V Čechách iniciují <tějí> rozvody, já z 60 něco procent, v Americe ještě víc, 70 procent. Což Ře... mě, pro mě strašně udivuje, že to říkáš. Neprotiřečí si to s tím, co jsi říkal na začátku, a to je, že Uh, ženy se naopak preferují biologicky jako stabilitu a jistotu? Není to náhodou jako proti tomu přesně? No, no tak ale pokud ten jejich partner přestane plnit jejich jako hypergamní nároky nebo mají třeba pocit, že někde tráva zelenější třeba, že tam je ještě nějaký atraktivnější partner, no, tak samozřejmě v tu chvíli mají velmi jako silný, silnou motivaci odejít z toho z toho svazku, zvlášť když už manželství nebo respektive rozvod není, není společenským a náboženským stigma. Že? Takže ženy mají jako rády stabilitu, zároveň jako že ne, ženy, co nesnášejí, je jako život průměrným nebo podprůměrným chlapem, který na sebe přestal pracovat. Že? Takže takhle, no a co se týče potom jakoby nárůstu incelu, v podstatě tak tohle je jeden z důvodů, že vlastně Jednak monogamie přestala být společností, státem a, a náboženstvím vynucována. Za druhý, že romanticko-sexuální trh se globalizoval. A globalizoval se kvůli hlavně sociální médií. Že? sociální sítě přinesly obrovský, obrovskou změnu paradigmatu prostě do romanticko-sexuální oblasti. Máme tady chvíli, necelých 20 let. Facebook je tady od roku 2004. Předtím tady bylo ještě nějaký to MySpace že? a tak. Ale dejme tomu, Instagram je tady od roku 2010 tuším, Tinder 2012. Tohle jsou obrovské změny, které proběhly právě za posledních 10, potažmo 20 let. Sexuální trh se globalizoval, to znamená, že jednoduše řečeno, žena, která prostě má třeba Instagramový profil a ukazuje se tam, nemá ho uzavřený, tak v podstatě má globální publikum. To znamená, že prostě je potenciálně oslovována, opravdu se to děje prostě muži globálně z celého světa. Promiň, jenom svý. se zeptám, protože já tomu nerozumím, jenom jestli bychom mohl vysvětlit, jakože proč Protože jako víš se, bavíme se o tom, že klesá procento lidí, kteří mají sex a teď že to, že je globalizace médií nebo jejich dosah je, je, určitě pravda, ale stejně lidi přeci nejezdí do Filipín, aby se vyspali s tou Instagram modelkou, kterou jednou viděli, že stejně se jako naopak ten sex je většinou lokální přeci, ne? Že jako, stejně jako Tinder, jo? že ty jako mečuješ lidi v tom tvým okruhu přeci, ne? No, on probíhá jako, zvlášť teda co se týče na úrovni top atraktivní žen, tak ten trh je globální, že nám se zcela běžně stává, zejména teda tím opravdu top jako holkám, a já jsem to viděl na vlastní oči, že prostě holka, která má Instagramový profil na úrovni takové té jako modelky, to znamená opravdu, dejme tomu příslušně, se takový těch 2% nejlíp vypadající holek No, tady zase můžeme diskutovat samozřejmě, co ten nejlíbí vypadající, bla, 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 takže ve stylu třeba Sports Illustrated a ne to, mm. co tam je teďka ta těžkotonážní modelka, ale takový ty klasický, tak zkrátka dostává zprávy, dejme tomu třeba od z Dubaje. Ať přijede, prostě, že jí zaplatí hotel, který má Ferrari. A vůbec třeba ty chlapy ani, dejme tomu, nenavrhují to, že rovnou musí být podmínkou sex. Oni napíšou třeba, hele, stav se, mám tady party, seznámíme se, když to neklapne, no tak tady máš hotel a dovolenou zdarma a když to klapne, tak super, když ne, tak se nic neděje. Jo, takovýhle podmínky prostě běžně to jo, ale ženy dostávají. Ale tyto ženy od... přeci nemají dopad potom na ty všeobecné statistiky, že jo? Sám si říkal, že to je ten top of the top, takže to by nemělo. Jasně, to je to top of the top, ale samozřejmě potom i jako průměrně vypadající žena, která se ukáže na Instagramu, tak se srovnej prostě v jaké situaci byla v roce 1990 a v jaké třeba v roce 2022. To znamená prostě dejme tomu atraktivní žena, dejme tomu třeba právě na vrcholu svýho romanticko-sexuálního potenciálu, někdy třeba ve 23. roce života, to je v roce 1990 prostě jí publikum bylo v rámci jejího sociálního okruhu. Že jo. Chlapy, kteří se jí dvořili, tak to bylo v rámci prostě soused pan Vomáčka, jo, možná spolužáci ve škole, nebo teda ve 23. roce života možná spíš kolegové v práci. A když jako zašla na lokální disketéku, tak pár kluků tam. Ten objem mužů byl samozřejmě vyšší, jako krásná žena zbůzuje pozornost, chlapy se jí dvoří, to prostě je bez pochyby tak, ale ten objem byl limitovaný. V dnešní době, pokud je na Instagramu, taký publikum může čítat tisíce lidí. Se podívej prostě na Instagram, sila neznámá, vlastně dá se říct, i průměrně vypadající holka, tam má běžně 50 tisíc followers, nebo třeba jenom 5 tisíc, 5 tisíc, 10 tisíc, 50 tisíc. A samozřejmě Instagram, a můžeme zase na, si na to povíst nějaký výzkumy a tak dále, je v podstatě dneska nejrozšířenější dating aplikací. V podstatě, jo, jakoby lidi, zejména chlapy, to zcela běžně používají pro oslovování žen, že jo, takzvaně vklouzávají do DMs těch žen, do zpráv a, zvou je, zvou je na, na, buď jim lichotí za prvý, nebo je potom rovnou zvou na rande, nabízejí jim samozřejmě třeba nějakou, dejme tomu, materiální podporu, že jo, nebo něco takového, nebo pojď se mnou prostě tady uh, zrovna nedávno mi říkala tý, uh, tý kamarádka, že prostě dostala nabídku od chla, chlapa, jo, pojď se mnou, má, tady mám zajištěný výlet, jedeme, teďka už nevím, kam to bylo, jestli na Bali, nebo už si nepamatuju, prostě nějaká exotická destinace, mám tam hotel, prostě všechno je zařízené, jedeme jako pár ta kamarádů, Taky, jo, všechno je zařízení jen tak prostě. Takže její, jako její publikum je globální nebo velmi, velmi široké, mnohem širší než v minulosti, a samozřejmě potom ten souboj je mnohem ostřejší. A to, co je typické nebo co se dneska děje, je to, že ženy na základě svých hypergamie mají obecně zájem o top chlapy. A teďka, jako když teda chceš nějaký výzkum, tuším, že to je shrnuto v knize, co se jmenuje Dataclysm. Uh -huh. uh, můžeš si to vyhledat, Dataclism, je tam, jsou tam jakoby data, ten, uh, myslím, že autor je, uh, je zakladatelem tý, uh, dating aplikace OK Cupid a analyzoval tam vlastně nějaký data ohledně toho, jak muži swipují a jak ženy swipují. Víš, co to je swipovat? Jako jak, jak, prostě hodnotí, hodnotí ty... Ne, já jsem, já jsem mimochodem, to, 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 mimochodem fun fact, já jsem o tom psal, jako, nebo pracoval jsem na projektu, který právě analyzoval jako, statistický swipe tendence mužů a žen a jako na Tinderu. Akorát já bych velmi se bál toho dělat jako závěry o tom, jak fungují muže a ženy v reálném životě versus to, jak funguje ten Tinder. Že... To je tak jo, jo, strašně tokole, to... toxická platforma, to je neuvěřitelný. Že? A pro mě to právě způsobuje to, jakým způsobem... Nebo je, co reálně jako to má dopad na ty lidi, jak vnímají že nemůže, ale to pro mě není úplně pravda, že by v praxi fungovalo. Tak, ať už je toxická nebo není, tak prostě tady. Že má, a velmi to, to... Jako značným způsobem ovlivňuje charakter romanticko sexuálně trhu, jaký, jaký, prostě je. Ty výzkumy ukazují, že, že, jednoduše naprostá většina chlapů se znává tak jako celkem atraktivními naprostou většinu žen, že ty chlapy prostě chtějí mít nějakou partnerku, takže jakoby většinu žen vlastně hodnotí, že že ano, že chtějí mít to spojení. Když to naprostá většina žen zase jako většinu chlapů hodnotí jako neatraktivní, že ženy si zpravidla vybírají, že opravdu jakoby touží nebo mít co se týče atraktivity na top, dejme tomu 20 až možná i méně chlapů. 20 až 10 chlapů, zkrátka. Chlapů, kteří jednak jako nejlépe vypadají, ale samozřejmě mají ten nejvyšší socioekonomický status. Jako, když říkám top chlapy, tak tím nemyslím jenom, že je jako namakaný a že má vypracovaný lejtka, Jo ale myslím tím, že právě má dobré vzdělání, dobrou práci, dobré, dobré komunikační dovednosti, dobrý. Status, zkrátka, nějaký to social proof tam je a tak dále. No, to je jasně, ale jakože opět, že nemyslím si, že to, jakým způsobem ženy swipují nebo vybírají partnery v, na Tinderu, je stejný nebo jakkoliv jako podobný tomu, jak to dělají v praxi. Jo? že jako, Do velké míry já bych typnul, že i důvod, proč ženy tak málo swipují napravo na Tinderu, je procento mužů, který je potom otravují v těch zprávách, takže asi jedno z kritérií, který si vybírá, jestli ten chlap je uchyl, či má prostě reálně fotku, kde mu vypadá jako. Jako, jako, bez trička v brýlích, jako úplný svager, že to asi bude taky docela jako odrazovat holky. A nevím, jako mám pocit, že teda jako v praxi to je úplně jiný, teda ten dating, nebo respektive preference žen, než teda na Tinderu, ale... Hej no, um, ale každopádně souhlasím s tím, že jako sociální sítě a jako dating apps jako úplně změnili to, jakým způsobem jako by ten sex nebo inceloství jako narůstá. Akorát jakoby, co mě spíš zajímá, nebo mě teda ne, ale můj čest tady, je teda jako, co je to řešení, nebo co teda, jako ty si myslíš, že má být ten přístup, protože z toho, co já vím, tak Blackpill komunita velmi nemá ráda Redpill, protože Redpill si myslí, že existuje způsob, jak si zlepšit a Blackpill si myslí, že ne, že to je jako predeterminovaný. A že jako hmm. v tomto sporu určitě budu na tvý straně, protože jako já si myslím, že jako určitě existují ty, pří, jako ty způsoby, Akrát jako potom se jenom neschodeme na tom, jakým způsobem by to mělo být, ale jako samozřejmě ne ty individuální bázy, ale že co si o to myslíš ty, Takže myslíš si, že jako existuje něco jako predeterminismus pro muže, že proto nejsou jsou incelové nebo nic takového? Já ještě jenom dokončím, co jsem říkal, jo, jenom promiň, to zkrátím, promiň, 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 promiň. tam jakoby uh vlastně důsledkem toho všeho, co jsem říkal, je vlastně to, že standardně se teďka stává, že někteří muži mají více sexuálních partnerek a naopak zase roste vlastně tím pádem skupina chlapů, kteří nemají sexuální partnerky. Tak to prostě je. Jo, jako v době rozvolněný hypergamie se dnes stává sila běžným, že, že prostě chlapy příslušníci, dejme tomu 5 až 10 těch elitních chlapů, těch nejatraktivnějších chlapů, mají prostě vícero sexuálních partnerek, třeba i v jeden časový moment, když to pak samozřejmě tím matematicky samozřejmě vzrůstá pravděpodobnost, že, že určitá skupina chlapů bude bez partnerek, což je podle mě velmi jako destabilizační faktor pro společnost, není to dobrý pro společnost. Uh, jenom tak jako, je to vidět třeba v islámských zemích, že, jo, že kde to takhle funguje, že vlastně máš tam určitou sortu jako chlapů, kteří mají poligamy a pak tam máš určitou sortu chlapů, kteří vlastně nemají vlastně ani šanci sehnat si partnerku a zdá se, že to vede k radikalizaci potom. Ale to už je zase trošku jiný téma. Co se týče Blackpillu a Redpillu, tak samozřejmě s Blackpillem nesouhlasím. Ten fatalismus, se kterým je spojen, to znamená, a kladení stoprocentní odpovědnosti na osud nebo přírodu a vzdání se zkrátka bez boje, bez nějaký snahy o to se někam dostat, je podle mě tragický. Zase jako člověk, který je individualista, prostě jako by libertarián tady v tomto smyslu, tak já si říkám, ať se každý dělá, co chce. To znamená, že pokud jako někdo tuto cestu zvolí, tak dobře, jako já to respektuju, ale sam, sam, samozřejmě bych se touhle cestou nikdy nevydal, ani to nikomu nedoporučuji, je to neštěstí podle mě. Muži a ženy jsou šťastnější společně. podle mě chlap potřebuje ženy v životě neměl by žít teda jenom kvůli ženám samozřejmě, měl by, měl by být středobodem svého života, to určitě ano, ale samozřejmě žena je potřebná v životě chlapa, Může, že nejsou komplementární, to znamená, jsou jim lépe spolu než odděleně, to je ostatně i záležitost přežití našeho druhu, ale jsou tam i jiné věci, takže Blackpill je podle mě neštěstí, no, jako, já říkám, tu volbu respektu, pokud třeba můj hypotetický syn, dejme tomu, já nemám syna, že jo, nemám děti zatím, ale pokud můj hypotetický syn by se stal Black týpkem, tak bych respektoval jeho volbu, to samozřejmě ano, ale jako šťastný bych za něj nebyl. Ale a tak ono to podle mě, mě. mě není jenom, jakože, tak to, Neštěstí. Pokud se nebylo, tak ono to není jenom o volbě, to je spíš jako o tom, jaký jsou tvoje názory, nebo jak vnímáš svět a že to je něco jako, víš to, že Kdyby moje dítě se narodilo a bylo by například, nevím, homofobní fašista, tak jako já respektuju tu volbu, ale spíš mi přijde, že ty názory jsou jako špatný potom. A že prostě co jako je součástí té Blackpill komunity do velké míry, nebo jak já to znám, tak to je i zároveň to, že a ženy jsou ty zlí, který nám jako odmítají sex a kvůli tomu vlastně my jsme ti nice guys, který nemají šanci uspět na tom jako sexual market a, jako jakoby popisují ten problém jako podle mě nekorektně, že jako problém s jejich názory podle mě není ten, že by si zvolili tu cestu, která jako je samých sebe odsuzuje. Tam je spíš o to, že ta cesta je, jako je postavena na nekorektních premisích. Že jako představa toho, že nikdo nemá šanci jako mít sex nebo vztah kvůli biologickým predispozicím, mně přijde jako vyvrácená. Či? Jako, že, že to je ten problém, který já tam vidím. Já mám korektnost u zadku, ale jako faktem je, že to, že se tady s tebou shodnu, ale zase, zase z, jako z jiných, z jiných, důvodů je to o tom, že jsem přesvědčený o tom, že každý chlap prostě může zlepšit zlepšit jednoduše svoje sociální a komunikační dovednosti, může zlepšit, stát se atraktivnějším chlapem a jednoduše si přivést do života. Jedno, tak, jak to dělají prostě třeba čtenáři mý a knihy Lovců v trénink. A jednoduše je to o tom, že pokud kladeš takovou váhu biologickému determinismu, že opravdu si myslíš, že prostě je to všechno také vidět, že se nevyznáš v ženách a je to, je to milný dojem. No. Tam samozřejmě jako, jako, chápu, že u, určitých, u určitého malého promile chlapů, kteří mají opravdu třeba nějaké deformace, jo, když se narodíš jako kvasimodo, tak samozřejmě pravděpodobnost, že navážeš romanticko-sexuální vztah s nějakou ženou je poměrně malá. Tak to, to, to prostě tak je. Není to nemožné samozřejmě, ale, ale je, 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 bude to velmi, velmi komplikované a složité. Ale samozřejmě většina tady těch kluků nejsou kvasi modos, že jo? nejsou na tom takhle, jsou to spíše kluci, kteří trpí syndromem dnešní doby, což je lenost. Lenost a jakoby mentalita oběti. Mentalita oběti, ufňukanost, něco, co dnešní doba neuvěřitelně podporuje v hmm. mladých lidech, zkrátka takový to jako, jsi jako sněhová vlačka, zasloužíš si za to, no to... zasloužíš si prostě být takový, jaký jsi a všichni by ti měli být rádi, jaký jsi ne. Jako musíš se, prostě jsou určité atraktivní rysy, které ženy shledávají atraktivními a můžeš se je osvojit, můžeš se stát jakoby schopnějším chlapem. Nikdy to nedělají kvůli ženám, dělají to primárně kvůli sobě. To znamená, pokud chodíš do posilovny, zlepšuješ svůj socioekonomický status, zlepšuješ své komunikační a sociální dovednosti, nakonec to děláš kvůli sobě, kvůli tomu, že budeš šťastnější v životě, ale vedlejším příjemným efektem bude to, že budeš mít v životě i další ženy, nebo že při ti do života atraktivní ženy. Jakože určitě, s tím, že jsou zrovna sněhové vločky nebo něco takového, protože víš, co, že valná většina incelů jsou jako velmi konzervativní a často napojený na alt-right, ne všichni teda samozřejmě, ale jako valná část té komunity, aspoň na Forčenu a Redditu jsou, nebo teda byly. A víš to, že pokud jsem to tak stejně, jako většina lidí se nejen tak, nestane jen tak black pill, ale spíš, že byli red, jako byli red pill, zjistili, že pro ně to nefunguje a proto teda jako, jako sklouzli myšlenkově k tomu. A, takže jakoby nejsem si jistý, či je to způsobený nějakou tou jako tím jako, ne, neřekl jsi to přesně tak, jako, že by to bylo způsobený liberalismem nebo to novou dobou, ale já bych, jako, mám pocit, že to je spíš právě tím, že, jako, že nevím, nevím vztah s tou moderní dobou a tím, že by lidi stávali, jako, ztráceli jako možnost s tím. Že by to... Hele, bylo... uh, je zajímavý fakt, jak, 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 jsme úplně někde jinde. No. Jak, jakoby, vlastně se... i třeba ve chvíli, kdy jako docházíme ke stejným závěrům, že se shodneme, že prostě nesouhlasíme <laughs> s Blackpill komunitu, tak každý vidíme ty, ty důvody někde úplně, úplně jinde. Mě to, to strašně vidíš, fascinuje, mě to přijde úplně super. Teda v tom, uh, je to, je to uh, já, já rozumím tomu, no, že se mnou nesouhlasíš, ty teda jakoby nesouhlasíš s tím, že jakoby ženy si vybírají muže na základě nějakých kritérií, že prostě chlap... Ne, to, to... Moje, moje otázka je teda jako... Uh... Ne, pojďme, určitě, to, ženy to... určitě vybírají chlapy na základě nějakých kritérií, to samozřejmě, ale podle mě to je, že každý jeden člověk vybírá někoho na základě nějakých kritérií. Ty kritéria jsou mnohdy komplikovaný, u některých lidí to je úplně jinak, ale nemyslím si, že existuje jakýkoliv jako biologický vztah s tím, že ženy vybírají muže na základě jako velmi komplexních principů, tím, co muž jenom se koukne prsa, jo, dobrý, jedeme, jakože buď můj manželkou, že to mi přijde jako spíš stereotyp z nějakých filmů, než je reálně jako ta pravda, že to je, to je, to co já se snažím říkat, ne, že ženy nevybírají muže, to určitě není pravda. No, to vidíš, tak na tom se shodneme, jako ty kritéria jsou, jako jasně, že na určitý úrovni tam vstupují jako ty individuální požadavky, ale určité univerzály tam jsou prostě. Není to čistě jenom jako individuální, že každý by měl, jako, že každá jedna žena by měla jako esenciálně individuální set požadavků. Jsou tam určité univerzály, je bez pochyby. Stejně tak jako není pravda, že dejme tomu, každá žena je krásná při jakékoliv váze a při jakémkoliv věku no, to je taky nesmysl prostě. Samozřejmě může, každý z nás má určitý jako individuální vkus, a takže to ano, to tam nastupuje, ale existují určité univerzálie. No, ale, no, ty, ale, jenom bych dodal, že tady, jako sice tam existují nějaký ty univerzály jako ve, ve, společnosti, ale oni nejsou univerzální v tom, že by byly nějaký objektivní, jo? že jako krása je určena na základě jako toho, co ta kultura nebo ta komunita vnímá jako krása, jo? Že, když se koukneme na lovci mamutů nebo prostě ty staré společnosti, tak oni brali nenutně obézní ženy, ale ve všeobecnosti jako velmi tučné ženy s plnýma bokama a velkými ňadry, jako ta nejkrásnější ženy. Zatímco teď považujeme úplně jiný jako ten systém. Jo? Že podle mě to je takový, že ano, existují, jako, existuje něco, jako když se podíváš na jako průměrnou nebo jako dokonalou modelku v Česku, tak asi bude jako více roli lidí považovat ji jako krásnou než nějakou jinou ženu. Ale to neznamená, že jako, když se společnost vyvíjí, tak se definuje jinak společně, jako slovo krása. Že jo? Že... Hejno. Tak krása je definována, jako, že, jako estetika je že složitá věda všechno, ale jako krása u žen je definována zejména teda mladostí, fertilitou, zdravím a symetrií. No. A, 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 pak ještě můžu, je to ten psychologický faktor, že jako žena není promiskuitní. to, to je prostě to, co definuje vlastně atraktivitu. U žen, a samozřejmě potom zdraví, dejme tomu v dobách lovce mamutů bylo trošku něco jiného než zdraví dnes. Že jo? V době drahých kalorií, vzácných kalorií samozřejmě bylo jako lepší že jo, predispozicí pro, to, pro pokračování genů, to, že žena byla objemnější, OK, může být, ale samozřejmě dnes je jako nadváha je spojená prostě s vyšším pravděpodobností civilizačních nemocnění, takže je to neatraktivní rys. Ale tohle jsou prostě zásadní jako charakteristiky krásy nebo fyzické krásy u žen, která je prostě, co se týče jako globálního, více méně stejná u jako cross culture, podle mě. Jo, no, jako, že, že tak jo. To si jako, jako že jsou... Určitě podle mě není pravda, že to je cross culture, že jako je podle mě strašně moc případů, kdy jako nějaký kultury jako definují úplně jinak jako ten vzhled ženy. Například jako doslova existuje teď nějaký jako obrázek nebo respektive studie, která zkoumá, že v různých zemích je úplně jinak definována ta krása na základě například kontinentu, kde jsou nebo jaký mají politický systémy. Ale že, že, třeba ty si říkal, že promiskuita je, jako je atraktivní, to si nejsem třeba jistý, že je pravda. Není, e, není atraktivní e, u ženy, ne. že není atraktivní. Jako, že, že, kluci hledají, že kluci hledají holky, které nejsou pro, jako promiskuitní? No samozřejmě, no. Já jsem viděl, že to se chytne, že to bude další ožehavý téma, samozřejmě. No. A pro miskuita, to je další zásadní, o tom se můžeme yeah. bavit, tady se zase hezky to, hezky za a je další jakoby, z rozdílů, která, on to spadá vlastně do, do té oblasti romanticko-sexuální strategie, nebo sexuální strategie, samozřejmě pro jako taková, je jiná u mužů a u žen. Má jiný, jiný důsledky a jiný vliv na atraktivitu. Samozřejmě, muži obecně preferují ženy, které nejsou promiskuitní, nebo respektive, pojďme si definovat promiskuitu. Já zkrátka říkám, že pro muže bude s velkou pravděpodobností mnohem atraktivnější žena, která, dejme tomu, když je, dejme tomu třeba 25, 26 let a oni ní zvažuje jako dlouhodobou partnerku, tak pro ně bude atraktivnější žena, která není promiskuitní, to znamená, měla třeba za sebou několik třeba partnerů, to číslo muž se může lišit, třeba 5 do 10 a tak dále, bude pro ně atraktivnější než žena, o které ví, že byla velmi promiskuitní a spala třeba s několika desítkama nebo stovkama chlapů. A jak, třeba, jak, máš třeba například to, že když kluk jde většinou na rande, tak asi jako ne, ne, většinu, jako že asi nevím, jaký je to, číslo, ale že co například kluci, kteří jdou na rande a chtějí se vyspat po prvním randy, tak, rande, tak to jako jsou kluci, kteří nechtějí promiskuitu nebo, nebo, naopak chtějí? Tak, nebo... To je zase chlapská sexuální strategie. Chlap chce mít samozřejmě sex co nejdříve. Každý chlap, de když to řeknu zjednodušeně, tak každý chlap chce vlastně děvku, která bude jeho děvka. <laughs> To já třeba určitě ne, to já teda určitě ne, no. Uh, to znamená, no, když říkám děvku, tak to říkám samozřejmě jako, že nekorektní termín, jo, já vím, ale jako prostě ženu, která bude sexuálně otevřená, ale pouze pro něj sexuálně otevřená. No ale, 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 ale to, ale to ale třeba lidi, co jsou poliamorní, třeba já jsem poliamorní, takže jako já třeba mám piči, s kým jako chodí nebo spí ten člověk, že jo. Že mě to koupí, Uh, dobře, no to, na tom se shodeme, já mám taky otevřené vztahy, taky mám jakoby, nebo teďka polyamorní, uh, to znamená, že máš vícero partnerů, partnerek prostě. No, no, no že jako roz, hlavní takový ten rozdíl mezi polyamorí a otevřeným vztahem je, že zatímco v otevřeném vztahu máš většinou ten jeden vztah a potom například máš sexuální aktivitu mimo ten vztah, tak jako v polyamorních vztazích máš jako vícero vztahu, že ten jako že ty máš jako více lidí vůči, který máš tu lásku a ten jako uzavřený vztah nebo whatever it is a potom se jako bavíte o tom. Um, ale hej že jako, ale že víš to, že jako existuje potom je strašně moc lidí, kteří to, nebo určitě si nemyslím, že existuje jakýkoliv jako paralela, že by chlapi chtěli jako lojalitu víc než ženy, že jako holky taky chtějí prostě toho kluka, aby si jim věnoval, aby byl tu pro ně a opět ne všechny holky, ne všichni kluci. Ano, ano, ale, ale jako muže a ženy žárlí z jiných důvodů. A... Je tam zase rozdíl, co se týče právě toho biologického determinismu. Když žárlí žena, žárlí jiným způsobem než chlap. Zkusme si to zkusit. Slyšel jsi někdy ženu žárlit? A chlapa žárlit? Jakože ano. Ne, nevím, že a, by tam byl nějaký rozdíl, ale jako vím o tom. A, OK. Teďka jakoby... A, dejme tomu, že prostě vidíš jako chlapa, který žárlí, že jeho partnerka byl, mu byla nevěrná. A žena žárlí zase na chlapa, který byl nevěrný. Jo? A většinou jo, každý to pohlaví zajímají trošku jiný věci. Co je podle tebe? Nebo nemyslíš si, že tam je jakýkoliv rozdíl? Jsou tam některé no. jako zásadní věci, které se odlišují. Chlapy zajímá jiná informace než ženy. No, no jakože takto když se to představím třeba v, jako v nějakém filmu nebo nějakou scénu, tak prostě když chlap přijde do té místnosti a uvidí tam holku, která spí s někým jiným, tak on většinou se snaží zbít toho chlapa, zatímco když přijde holka do té místnosti a uvidí tam jako svého manžela a nějakou holku, tak ona spíš bude mlátit toho svého manžela. Takže to je taková mm. moje jako představa. Na druhou stranu nevidím důvod, proč by to mělo být jakkoliv genetický, spíš mi to přijde, že jako chlapy mají jako zapotřebí, nebo jsou jako učený k tomu, aby jako soutěžili mezi sebou, proto budeš pít mlátit toho jiného muže, zatímco jako u holek to bude opačně, Ale opět, toto je spíš moje taková jako představa z filmu a ze seriálu, akorát si nejsem do jak jistý, do jak velké míry je toto podložený v realitě. Jakože, víš, jak myslím. OK, uh, teďka je jiná situace. Uh, Dejme tomu, že třeba uh, je pár a holka se rozhodne odejet na víkend s nějakým svým kamarádem. S kamarádem, se kterým ten chlap dobře ví, že jako nebude mít sex. Že prostě je to jenom kamarád. Jo? A že s ním bude trávit čas. Prostě. Mm -hmm. A odejdou spolu prostě pryč. A myslíš, že tomu chlapovi to bude vadit hodně nebo nebude? A teďka úplně ta samá situace pro ženu, že zase chlap odjede s kamarádkou a že s ním bude trávit čas, bude jí věnovat jako pozornost, čas, třeba nějaký peníze a tak dále, pojedou spolu prostě pryč, vezme jí třeba, a nebo může to být i dovolená, dejme tomu týden někde na Kanárech, třeba nebo něco takového. Mě máš tam nějaký rozdíl? Já osobně třeba vůbec, jakože, že já se snažím jako odprostit od toho, jakože, že, bych já, že bych já byl ta osoba v tom případě, protože já jsem jako úplně já, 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 ne, já, neví, já osobně necítím jealousy já prostě necítím závislost ne, ne, ne závislost uh, jak se, jak se překládá jealousy do že, žárlivost žárlivost děkuji, jo to, je to slovo jo, že já já osobně prostě žárlivost necítím vůči lidem anebo vůči svým partnerům ale že to dobře. Je, je to je to cool pocit no ale konkrétně jako by v tomto případě já, já úplně nevidím důvod proč by ženy cítily jakože, proč bychom jako generalizovali že ženy cítí jinak tuto žárlivost než muži jako v tomto případě, že já tam, já tam nevidím ten rozdíl, klidně mi ho řekni, ale já tam úplně nevidím nic. Je to individuální, ale samozřejmě se obecně za to je to tak, že prostě chlapi žádají zejména kvůli sexualitě. Pro ně zásadní to, zda je ta jejich partnerka je jim sexuálně věrná. Jim ani tak nezáleží na tom, jestli prostě jde třeba s kamarádem ven a kecají tam hodiny, hodiny o intimních věcech a tak dále. Pro chlapa obecně důležitá sexuální věrnost. To znamená, že ta jeho partnerka je mu sexuálně věrná. Ženy jasně chtějí taky sexuální věrnost, ale pro ně je spíše důležitější ještě více ta emocionální věrnost. To znamená, že ženy se při nevěře ptají hlavně chlapa, miluješ jí, jako Máš tam ten, jsi do ní zamilovaný? Jako, nebo, nebo já jsem pro tebe furt ta nejdůležitější? Jako, měl jsi s ní sex, jo, ale, ale, jako, ta emocionální stránka je pro ženy důležitější. Je to zase z toho důvodu, že prostě pro nás chlapy je zásadní sexualita. Jakoby je to zase podle mě biologický determinismus, že prostě v, mi v minulosti e, pro nás, každým, jako každého pod podvědomým největším strachem je to, že prostě mu partnerku oplodní nějaký jiný chlap. Takže bude investovat své zdroje, peníze, prostě energie, emoce do výchovy jiného potomka, potomka, který není jeho. To znamená, chlapi kladou velký důraz na sexuální věrnost. No a to si a... nejsem jistý, že existuje nějaký, jako existuje výzkum na toto téma, že jako uh, jako tady, jako že trošku lidi si píšou jako srandu, že jako source trust me, ale jako existuje vůbec něco, co by tohle podkládalo, protože mi to zní jako trošku stereotyp v tomto případě. No, ale můžeme se zase podívat, jako, já si můžeme teďka vyhledávat, případně můžeme to udělat potom, ale tak prostě... Klidně potom, klidně potom Jenom jako, že jestli nevíš nic z hlavy, protože jako, mně tohle přijde jako do velké míry stereotyp, že jako, já bych, já určitě nechci, jako, já bych se víc bál osobně, bych se mnohem víc bál, aby prostě ta holka se zamilovala do někoho jiného, než že bych se bál, že se s někým jiným vyspí, potom se mnou přijde a řekne mi, hele, s někým jsem se vyspala, ale stále tě miluju, si můj hlavní člověk, bla, bla, bla. Že jako, já bych teda mnohem víc preferoval tuhle možnost, než kdyby za mnou přišla a řekla, hele, ty s jsem se nevyspala, ale miluji už někoho jiného, jo? jakože, um, nevím, jako, asi, asi nevím důvod, proč, bychom to, jako, proč by to bylo generalizovatelné. Hmm. Hele, tady, jako jak říkám, já teďka jsem tady dal jenom si women men a vyli tam jako hromady článků, můžeme se na to podívat, samozřejmě teďka se nemůžu jako tady rozlišovat, který z ale, ale, ale většina z nich bude jako a... nějaká míra korelace, jo? že jako většina z nich bude o tom, že existuje vztah v tom, jak vychováváme například muže a potom podle toho prostě jako reagují na ty podmínky, jo? že samozřejmě prostě pokud já mám jinou výchovu než například ty nebo jako jiný, jinou společnost, ve které se nacházím, tak potom samozřejmě, že jako můj přístup k jealousy bude úplně jiný. Akorát nevidím důvod, proč bychom říkali, že chlapy a ženy přemýšlí jinak. Já bych prostě řekl, že lidi na základě jejich výchovy budou přemýšlet jinak. To je podle mě jako to, na čem já bych to stavil aspoň. Mm -hmm. yeah. Ale myslím, že jako ten zásadní rozdíl mezi námi je prostě ten, že vlastně ty že jako preferuješ ten pohled vlastně v podstatě toho, co v Pill terminologie se nazývá ten blank slate equalism, že jsme vlastně stejní, v podstatě, že muže a ženy jsou do značné míry stejní, že tam neexistují téměř rozdíly a pokud nějaké rozdíly ano, tak jsou spíše toho sociálně konstruktivního charakteru a já si to jako úplně nemyslím. Já si prostě myslím, že jsme, že jsme rozdílní v mnoha ohledech, že je samozřejmě něco je sociální konstrukt, ale něco je tam jakoby ten biologický determinismus a dává to prostě smysl. že v tomhle se vždycky budeme, budeme vlastně prát, jakoby, to je pravda. No. Já jako respektuju tvůj pohled. Jo, já já jsem, já to je, je to tvůj taky jasně. Jenom možná potom taková otázka, protože Ono to, ono to by sice odbočí od jiný tématu, ale jako by je to opět, jako je to stále podle mě jako otázka na téma, do jak velké míry je co biologické a co je prostě společenské. Že například, jak vysvětluješ to, že v Americe je jako v top 100 firmách, nebo jako že Fortune 100 companies, pouze 3% z nich jsou ženy, CEOs, ale v Dánsku je to okolo 15%, co jsem se naposledy koukal, že jako je to tím, že ženy jsou jinak biologicky disprovany k tomu, aby byly CEO v Dánsku, ale v Americe jsou jako prostě mají jinou biologii, anebo je to tím, že výchova a přístup ve společnosti nebo ten systém, který se nastavíme, má dopad na to, jak ty ženy se chovají v tom. Tak je to, tohle je samozřejmě sociální konstrukt, to určitě jako, že to, no. že to vlastně výchovu a tak dále. Já právě říkám, jako, že já kladu, u jako, tebe vnímám, že vlastně je tam takový to jako spíš přidávat tu váhu tomu sociálnímu konstruktivismu, řekl bych tak z 90% nebo 80% -100%, já to vidím prostě více vyrovnaně, že tam hraje role jak biologický determinismus, tak sociální konstruktivismus. Jako, že je, Věkorem, je, já respektuju. To jasný. potom jako Sorry, já jakože. My jsme ty... mohli. Jo, sorry, ty, sorry, mě ty došla, já že jsem na byl... to. Přest... Jo, provodě. Bylo jsi zamutované, jo? jo? Já jsem si že jestli se. Jsi... Podle uh, no... mě, mě to není jenom o tom, že jakoby já dávám větší důraz na to druhý a ty dáváš větší důraz na něco jiného. Podle mě to je spíš i o tom, že já jako úplně seriózně nevidím jako jakýkoliv výzkum na to téma, který by ukazoval, že tam je jako se ten jako biologický rozdíl, který by evolučně způsoboval to, že ženy se budou chovat jinak než muži prostě v tomto konkrétním situaci. A mimochodem právě mi Patrik Kořenář jako poslal obrovské množství lidí na kanál a všichni dávají follow. A já jako vám sice děkuju, ale musím vypnout teda uh, upozornění na Twitchi, protože jinak umřu tady tím zvukem. Pardon, teď jenom. jo, kořenář. Jasně. Ale mám tady zrovna ženský názor. Tady hmm. Vendula píše, zajímavá debata, tak prejde, super, díky Vendulo. Ženy všeobecně touží po muži, který má minimálně o trochu vyšší socioekonomický status. Někdy někdo, ke komu mohou zhlížet. Ohledně vzhledu, atraktivnější, lepší, ale není to rozhodující top faktor. Tohle je prostě třeba názor od ženy, které přesně vystihuje tu redpill tematiku, že ženy berou chlapy jako komplexní bytosti úspěchu, to znamená na základě hypergamech těch chlapa, který je alespoň o trochu o stupínek výše než ona na socioekonomickém žebříčku, to znamená k někomu, ke komu mohou vzhlížet, kdo jim bude oporou spíše než přítěží a zároveň ten vzhled je tam jako důležitý faktor, ale není to rozhodující, není to až tak zásadní. Jasně, třeba, ale to se určitě shodneme, ale podle mě to je opět, jo, že kdybych se tady zeptal jako svých diváků na mém kanálu, že myslíte si, že nevím, je pro vás důležitý prostě být ve vztahu s někým, kdo je buď na stejný úrovni jako vy, nebo vás naplňuje stejně, nebo ještě víš, tak potom jako asi tam budou podobný jako názory jako ty moje. A že víš, že třeba, třeba, mě strašně udivilo, že jsi mi říkal na kolu, že si zvolal s ženami, nebo jako, že jsi, jako, jak se jmenuje, jsi, no prostě s kolegněmi, a oni ti říkali, že podle nich jako už neexistuje žádný patriarchát a feminismus. Jakože opět je to, podle mě jako, že existuje nějaký jako se selektivní proces, <laughs> že i ženy, které tě sledují, prostě budou mít k tomu jiný přístup. Um, a jakože pokud ona to vnímá takto, tak já určitě souhlasím, já spíš jenom říkám, že jako nevidím důvod, proč by muži jako všeobecný pravidlo měli být víc nebo míň hetero- nebo homo-gamník, než ženy prostě, jo, to je to, to, je to jako, co já, jako s tím mám problém, um, ale jasně. Co to znamená hetero gamní? můžeš mě poučit? No, ty jsi říkal, ty jsi, jak je to slovo, které ty jsi říkal homo? Hype, hy, hypergamní. Jo, hypergamní. Já jsem, já jsem, jsem, myslel jsem hypergamní, řekl <laughs> jsem <pořekl laughs> heterogamní, to je zajímavé. Uh, nevadí, nevadí. Uh, uh, no, takže tak, no. Teďka um... Honza, nám tady píše pro ENTP versus ENTP clash, znáš svoji MBTI? Uf, uf, uf. Hele, já jsem dělal ten test pětkrát, pokud se nepletu, v průběhu mého jako života. A vždycky, nebo teda čtyřikrát, mi vyšel jiný výsledek. A myslím, že naposledy to bylo něco typu IN e TF. P, nebo něco takového, ale vůbec. no, no. no, no, no jmenuje se takový, no. Já jsem, já jsem to debater, no, myslím, že takhle, že to máme jo, společně, jo, jo. já jsem ten samý typ totiž. to je vtipý, uh, to musím přiznat. Říká se, říká se tomu diskutér nebo debatér, že rádi, rádi debatujeme, no. Tak, jako, no že, tak, uh, já mám, se... tak, já jsem jako, že doslova, že já debatuju kolik devět let v kuse jako v akademickém prostředí, že já to mám jako doslova jako jeden z hlavních mých kroužků, jo, že většina lidí chodila do klubu, já jsem chodil debatovat, no, takže <laughs> hej no. Um, je vidět, že v tom máš praxis, Máš dobrý argumenty, je to jako náročný, že se s tebou diskutovat. V některých hledech se s tebou shodnu. Máš pravdu, že v tomhle smyslu je třeba ta, ten požadavek ohledně těch výzkumů a tak dále. Je, je prostě validní, to je pravda. Co se týče potom toho tématu jako patriarchátu a vůbec jakoby možnosti žen se prosadit, prosadit jako třeba v korporacích a co se týče vůbec toho socioekonomického statusu, kariéry, že to je další jako široký zajímavý téma. Tady podle mě... ty si myslíš teda, že patriarchát jako, že furt je funkční, že vlastně tam ten skleněný strop a že muži jako ovládají svět a nepouštějí ženy mezi sebe, jo? nebo... Okay, pokud, jakože takto, uh... Já, mám, jako, já, já, si myslím, že každý člověk má právo si definovat věci, jak chce. Jakože, pokud budeme, jakože takto, já třeba patriarcháci nedefinuju tak, že ženy mají jiný práva než muže, co se týče jako legálních nebo přístupových statusů, to určitě jako podle mě ne. Nebo ve velné většině zemí, teda aspoň, jako, když bychom v západním světě. Když se jako spíšu, de jure, to, v... Už jsme si mě jo, jo, jako, že, jako, že v, Česku, v, Česku, stále nemůžeš být žena jako rolník nebo dělník, že prostě jako dostáváš na to zákon. Ale ve valné většině případů samozřejmě, jako když se nebavíme o těch extremech. Ale potom, když se bavíme o patriarchátu, tak jak to vnímá například jako, do, doslova se to jmenuje, že radikální feminismus, ale to už je teda akademický pojem, ne, že extremistický feminismus, tak oni mluví o tom, že jakoby, který typ, kdo má vlastně nejvíc moci ve společnosti. A pokud definujeme moc jako například politickou moc, nebo dejme tomu finanční, tak vidíme, že statisticky to jsou jako v průměru muži, jo, že jako většina CEO jsou muži, nebo těch neúspěšnějších CEO jsou muži. Když se koukáme na to, kdo jsou většinou manažeři v Americe nebo v Evropě, tak jsou to opět muži. Když se bavíme o reprezentaci žen například na americkém ústavním soudu nebo ve všeobecnosti v soudnictví, tak vidíme, že na těch hlavních pozicích skoro nikdy nejsou ženy. A je to, jakoby, že u mě patriarchát neznamená nutně ten právní systém, ale spíš ten jako společenský a kulturní a že jak prostě vnímáme tu rovnost mužů a žen, a že třeba na tu otázku, jo, že proč, v, jakože proč, proč je v Americe pouze 3% žen CEO's, nebo proč pouze 3% CEO's jsou ženy, to je líp řečeno, tak pro mě to není ten, že by existoval jakýkoliv důvod nebo zákon, který by to ženám zakazoval, ale spíš, že ty kulturní faktory, které potom mají dopad na to, jak manažeři zaměstnávají ženy nebo dávají jim nabídky práce a tak, tak, dále, tak dále, tak to potom odvozuje to, proč tak málo lidí nebo žen je v těch pozicích moci. Takže to, jakoby, to pro mě znamená patriarchát. Já jsem si myslel, že budeš mít tady tenhle ten názor. Patriarchát, jako, a, patriarchát, já jsem ho chápal, že zejména tak, jako, že prostě chlap ovládá, dejme tomu rodinu a potom i společnost, a, to... a, že prostě ženy musí poslouchat a následovat ho a tak dále, tak to samozřejmě to už dávno neplatí, že jo, vzhledem třeba k rozvodovosti a tak dále, tak jako, že nestandardně dneska opouštějí muže statisticky vzato, takže jako žádný patriarchát třeba na rodiny, na rodinný bázi v nukleární rodině neexistuje, hmm. nebo neexistuje, já jakoby nepochybuju, že samozřejmě, bavím se jednak teda v západním kontextu a samozřejmě na individuální úrovni ne nekon... Jasně, ne, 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 ne já to prostě rozumím, já, já, nepopírám, já nez... že... že... Co je moje spíš otázku a toto reálně není, jako to, tohle to není snaha nesouhlasit, to je spíš jako reální otázka, protože na to nemám jako, data, že není to náhodou tak, že většinou, když máš nějakou, dejme tomu rodinu nebo tu tradiční rodinu v západním světě tak například přístup k financím mají do velké míry muži a že to je třeba důvod, proč jako, jestli to nejhodně není způsobený třeba i tímto, že v těch jako, a... nukleárních rodinách potom jako muži mají větší kontrolu nad tím, co se například, kdo, jaký dům se koupí, co se stane s rodinou, když se přestěhují, bla, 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 Že tohle mi stále z nějaký problém, co máme, ne? Uh, A ti dám, no, zase ti můžu pozorně třeba nějaký výzkumy, články, které říkají, že naprosta, že většina dnešních jako nákupních rozhodnutí je dělána ženami. Ženy jsou jako zodpovědné teďka, já přesně nevím to číslo, ale ti, zase můžeš, můžeš, si vyhledat, nebo já ti tady můžu poslat do četu jako rychle, rychle Článek, už je toho, bude víc na tohleto téma, většina prostě rozhodnutí, co se týče nákupů, co se týče financí, rodinných nákupů, je dělána ženami. To znamená, že nejsou největší nákupní síla. Ale co, a... co znamená většina, že mluvíme o procentu peněz, který se prodaje, nebo když bereme absolutní čísla, protože pokud se bavíme o tom, kdo chodí na nákup, jako do, do například byly nebo cokoliv jiného, tak to jsou většinou ženy, což mě osobně přijde jako problém, mimochodem, že. Posíláme procentu peněz, prostě jako by jednoduše utracených jako miliard dolarů za, za no, cokoliv. Jo, jakože pokud pokud existuje nějaká takováhle studie, tak určitě bych se na to, určitě na to podíval, ale... Tady zase, jako, tady, tohle je jenom věc, kterou já znám vlastně z marketingu, protože já jsem dělal by let v korporátu v marketingu, takže tohle není něco, co bych teďka zkoumal nebo jo, tak, ale vím tady tenhle ten poznatek, protože jsme se tím zabývali. Jo? Je to obecně zábavná věc, jako marketingu většina konzumce je dneska drivována ženami. že dělají většinu rozhodnutí třeba v rodinách a tak dále, co se týče nákupů věcí a podobně. Takže to je třeba jeden faktor, jo, který je poměrně zajímavý. <laughs> který je naprosto zásadní. Jo? Takže není to tak, že by chlapi drželi ty zlaťáky někde v truhlici, a nebohé ženy se museli doprošovat, ale ženy... ženy. A marketing to odpovídá, než marketing se zaměřuje hodně na emoce. Na ženy prostě. Jo? Takže, takže takhle. Co se týče potom patriarchátu, ne, nemyslím si, že, že jako do nějaké znační míry existuje, protože, jak říkám, dnešní době žena... Jako na obecní úrovni prostě vždycky toho chlapa může opustit, co ženy dělají. A naopak jako podle některých redpill autorů, já si myslím, jako, že na to bude něco pravdy, že žijeme naopak v genocentrické společnosti. Žijeme ve společnosti, která vlastně preferuje tu ženskou zkušenost a pohled jako ten správný. Kdy prostě ta ženská zkušenost, založená třeba na emocionalitě, na, na emocích je preferována jako ta správná, když to maskulinita je stále jako více, více odsouza, odsouvána do pozadí jako něco redundantního a něco, co prostě není úplně správné. Zvlášť třeba, jako, že třeba někteří autoři tvrdí, že to, že malí kluci jsou vychováváni jako defektní malé holčičky ve školách a podobně a myslím, že na tom něco bude. Takže já si myslím, že naopak jako patriarchát už není a že spíš žijeme v feminicentrické společnosti do značné míry. No. když ženy, že my ženy, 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 ženy začínají mít návrh, když se jí říká, že krize mužství, já myslím, že na tom něco bude. Ne, ne pozor, jakože já jste nebo velmi souhlasím s tím, že existuje něco jako krize mužství, nebo existuje spíš něco jako, o, dejme tomu, jako potřeba zkoumat problémy společenské z pohledu těch mužů. To, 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 se určitě shodneme, ale jako doslova celý jako feminismus, který se jmenuje he for she, jako zkoumá tento problém, že jako jakým způsobem můžeme řešit ty problémy a že jako já souhlasím s tím, že na zapotřebí zkoumat tyhle ty věci, jako například to, že kolik to je, 90% všech vězňů jsou muži, to mi přijde jako seriózní průser a ale akorát já si myslím, že to řešení není právě, nebo že to, to to, kde se neschodeme v tom řešení. Jo, že, a do jak velké míry Red Pill, to znamená jako nějaká ta emancipace muže skrz, no, asi záleží potom od autora, co on navrhuje, ale třeba jako ta emoce a tak dále, tak či náhodou jako není lepší řešení například tohoto problému ten feminismus, který říká, že muži by měli být méně agresivní, měli bychom se jako na, zaměřit na terapii pro muže, měli bychom se zaměřit na jako jejich citové vazby vůči těm lidem a tak dále, a tak dále. Že jako nemyslím, že existuje důvod biologický, že by 90% mužů byli jako ve vězení kvůli tomu, nebo 90% vězňů byli ve vězení kvůli tomu, že nějaký gen způsobuje agresi, která potom nutí je vraždit nebo krást, ale právě spíš to, že jelikož se očekává od mužů, že budou se starat o tu rodinu, tak to potom způsobuje například to, že jdou a reálně kradnou, protože mají tu potřebu krást. Jakože, ale zabezpečit to pro svou rodinu. To neznamená mimochodem, že je to dobře nebo špatně, že se starí o rodinu, to je spíš jenom jako podle mě ukazatelem toho, že existují nějaké společenské role, do který, který, potom tlačí člověka dělat nějakou aktivitu a to je podle mě škoda, no. Že mě jako, ano, pokud existuje nějaký důvod, proč třeba, jako pokud, exist, pokud je pravda, že některé například uh, jako společenské fenomény se zaměřují především na pohled té ženy, tak uh, I guess jako je pravda, že bychom měli zkoumat všechny ty pohledy z obou těch genderů, ale z toho, co já vím, tak například jako v akademii, nebo jako jakože v univer univer univerzitách obecnosti je problém třeba v medicíně, že, že se zkoumají především mužský těla a ne ženský. Nebo že uh, jakým způsobem se bavíme o sportovních atletech, tak se opět bavíme především o mužských atletech. Jo? A že to jsou jako sice jenom příklady, ale nemám pocit, že bychom, že by třeba například ty feministické hnutí úplně zanedbaly jako mužský gender a mužský problémy. To třeba, jako, nemám pocit, že by se dělo. Za další hrozně široký témata, co se týče třeba agresivity, no tak uh, ta je jasně spojená že s levelem testosteronu. Prostě muži jsou obecně no. jako agresivnější než, než uh, ženy, protože mají vyšší udělat testosteronu. To je podle no, mě... Jak kdy, ale myslíš si, že jenom, ta, jenom, tento rozdíl je, způsobuje to, že 90% vězňů jsou jako muži? Podle mě to není jenom jako tímto. Podle mě to je i tím, že jako doslova, že agresivita je spojená třeba, třeba v le, lezeb, jo? že jako existuje komunita butch Lesbian, nebo butch lesbien, což jsou teda takový ty, no, asi nemusím definovat, a že no. jako oni mají například, jako, že se říká, že problém s agresivitou, jo, je to takový stereotyp do velké míry, ale kdykoliv se bavíme o tomto problému, tak neexistuje výzkum, že by tento druh lepzeb měl víc testosteronu, proto jsou butch lesbians. To je spíš jenom, že tyto lidi prostě jsou v nějaký prostě komunitě lidí, nebo respektive preferují tuto identitu a tuto kulturu, která má potom dopad třeba na jejich agresivitu, nebo jak se chovají, nebo jak se prezentuje a tak dále. A já bych spíš jako řekl, že jako asi bude nějaký vztah s tím, že muži jsou víc agresivní kvůli testosteronu, jako určitě na to jsou studie, to, to určitě souhlasím, ale nemyslím si, že to jako vysvětluje právě tu, ten hlavní, tu hlavní příčinu toho problému myslím, že to bude zase kombinace, no. Biologický determinismus a sociální konstruktivismus, obojí. Obojí vlastně. Je tam, hraje tam určitě roli biologický determinismus, chlapy mají vyšší hladinu testosteronu, jsou fyzicky lépe uspůsobeni boji, jo, jako násilí, hmm. uh, agresivitě prostě. No a pak je tam samozřejmě třeba nějaký sociální nebo sociální konstrukt, který prostě chlapy nutí, přesně jak, jako říká, že třeba chlap je v té roli živitele vlastně, Tý domácnosti, takže je to on, kdo se musí sebrat a jíst krást, hmm. jo, nebo loupit a tak dále, takže já myslím, že to je jako kombinace. Uh, jo, jsou určitý jo. názory, já teďka na to nemám žádný, žádný výzkum a tak dále, jsou určitý názory, že vlastně jakoby kriminalita páchaná muži uh, a ženami mi na stejné úrovni tak je přísněji posuzována v případě mužů. Jo, to je to, to je pravda, na no, no, to, no to určitě výzkum je. Mm -hmm. že, že prostě za stejný zločin je muž odsouzen s větší pravděpodobností na více let třeba, nebo dostane tvrdší trest než žena třeba. Jo, jo, to, Takže... to, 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 je určitě pravda, na to, to dokonce výzkum je. Vím, že mimochodem stejný výzkum funguje i pro černý a bílý lidi, že za stejnou a kriminální aktivitu dostáváš jako větší uh, trest, když jsi černý. A to je opět podle mě, jako, to, to nemá nic společného s tím jako biologickým ale spíš jako, jak prostě ve společnosti ty řadíš ty lidi na základě nějaký škatulkování nebo prostě stereotypu. A že jako v tomto, v tomto, ohledu si určitě myslím, že to je jako obrovský problém. Že... Ale, ale nemám pocit, že by se to neřešilo, že by to aspoň například feministi neřešili. Že to, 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 nemám pocit, že by se dělo. Mm. Ale hej, no. Jo, jo. Nebo aspoň já to řeším, to je tak jako můj pohled. <laughs> yes, yes, yeah. um, uh, máš ještě nějaké otázky v chatu nebo na cokoliv, protože vím, že jsi teď moc četl, tak jenom abych. Jich... Uh, hele, asi zatím, někdo tady, uh, myslím, že Petr, Tady psal, že jako, jo, Petr Novák psal, jenže dnes se dělají výzkumy, které jsou korektní, směru, který je udáván lídry společnosti. Průzkumy se dělají, aby potvrzovaly všeobecné dogma. Tak to, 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 je, to je jako doslova, jako, že, tak to mám jenom sice bakaláře, ale jako podle mě dostaná, na dost prestižní univerzitě, abych mohl s tím flexit. Tak jako nemám pocit, že by existovalo něco jako výzkum projde pouze, když to může, jakože, když mm. je to dogmatický, že jako existuje strašně moc výzkumu o tom, že. Do, doslova existuje knížka, která se jmenuje Bell Curve, která byla napsaná dvěma profesory univerzit, který stále učí na těch univerzitách, která zkoumá to, jestli existuje biologický rozdíl mezi rasami, který je způsobený evolucí. Ta kniha je jako velmi kritizovaná, jakože z mnoha různých perspektiv, ale stále to prošlo úplně v pořádku a prostě byla published těma jako sponzorama a je to jeden jako z takových nějakých známých bestsellerů, který je teda dost kritizovaný, ale to nepopírá to, že to prochází. A že jako ty výzkumy, ano, ty výzkumy prostě existují na obě strany, akorát spíš mě, jako já mám pocit, že důvod, proč ty výzkumy ukazují jednu věc a ne tu druhou, není, že je tam bias, ale spíš, že jako jedna věc asi bude pravda a ta druhá ne, no. um. Těžko říct, tady já taky nejsem úplně fanoušek zase těch jako konspiračních teorií, které by jako říkali, jo, že dneska už na univerzitě určitě neprojde nic, co třeba není korektní a co není feministické a tak dále. To si jako nemyslím zase. Takže. tady tohle, myslím, že, že zase, jako aby byl třeba kritický vůči Red Pill komunitě, tak třeba tady ta tendence být hodně jako, jak ten Matrix už vidět opravdu úplně všude zase, tak ta je někdy podle mě přehnaná trochu. Jo, jako zase nemyslím si, že to, že to je až takový drama, jo, že by teďka všichni akademici nikdy nemohli publikovat žádný výzkum, který třeba nepůjde proti, proti feminismu nebo proti nějaké nějaký korektnosti a tak dále. To no. bylo ještě zajímavý to téma, jak se říkal ty vlastně ženy, že ve vysokých pozicích, to je velmi jako zásadní, zásadní téma. Tady jako, uh, jak to říct, ta, mluví na, na to téma třeba dobře prostě Jordan Peterson, ty jsi ho tady už dneska zmiňoval, takže předpokládám, že, že víš, kdo to je. Vím, kdo to je, nemám ho moc rád, ale jakože mám ho, já nejsem mám ho taky studovaný, no. Já ho nejsem, já nejsem nějaký jako velký fanoušek a tak dále, taky s, s, s ním jako v některých věcech neschodnu, ale myslím, že tady dobře popisuje, že prostě jak to říct, jako ta korporátní kariéra uh, jednoduše je velmi velmi náročná a vyžaduje velmi vysoké oběti, zejména co se týče potom rodinného života. Mm -hmm. uh, co se týče prostě, uh, já nejsem tradicionalista, který by říkal, že smyslem, jediným smyslem ženina života je pro děti, já prostě jsem individualista v tom ohledu, že zcela respektuju třeba tu ženu, která se rozhodne, OK, nebudu mít děti a budu pracovat na svém titulu, na univerzitě a posléze na svý korporátní kariéře a budu honit prostě ty brachy. Tam, jakoby, když se ocitne tady v tomhle prostředí, tak je potřeba prostě si přiznat, že to je obrovsky konkurenční prostředí. Že jo? Hodně lidí má ten dojem, že prostě ty top manažeři a vůbec jako to politici a tak dále, že jsou to takový ty zlí lidi, co tam kouřejí ty doutníky a prostě plánují zničení světa, odstěhování na jinou planetu. No, někteří, jako... někteří doslova, jo, <laughs> někteří, ale jako. Hey, no, možná, jo, jo, ale jako je to hlavně velmi kompetitivní prostředí který prostě ta náročnost si dávna vlastně konkurencí, že jo. On tam ten Jordan Peterson doslova zmiňuje třeba příklad top právniček, že jo. Tam jako pokud jsi prostě právnička, která se rozhodne zajet tady do ty kariéry, vyděláváš prostě 200 000 dolarů za rok, že jo, vysoce nadprůměrný plat, tak to znamená mimo jiné to, že prostě třeba ve tři hodiny ti zavolá klient ráno a ty se prostě zvedneš a jdeš řešit jeho případ. Protože pokud to neuděláš, tak prostě nějaká konkurenční firma to udělá. To je dáno prostě konkurenčním prostředím. To není dáno jako prostě patriarchátem, jo, zlými muži, to je, prostě to je prostě konkurence, to je fakt. Hodně žen jako shledává nakonec, samozřejmě, a tady se mnou můžeš nebo nemusíš nesou, jako, souhlasit, že jo, ale jako řekl bych, zase nemám teďka při ruce žádný výzkum, ale OK, common sense, sorry, jako, ale pojďme si na to pak třeba něco vyhledat, jo, to jo, jsem, jsem. Řík common sense, že žena nakonec chce mít děti, že? chce mít děti, A péče o potomka, to znamená zejména teda těhotenství, že? pak jako je tam nějaký ten posporodní to období a tak dále, není úplně prostě v souladu, bohužel na základě biologického determinismu, souladu tady s tím letím vlastně stavem, ale kdy prostě musíš makat 70-80 hodin týdně prostě, vstát ve 3 hodiny ráno a začít prostě makat. Tohle většinou je prostě doména chlapů a pouze velmi malé jako sorty chlapů, kteří v té dominanční hierarchii jsou ochotní přinést velmi vysoké oběti a jsou prostě touží po tom úspěchu v smyslu. Ta žena jako podle mě tam může proniknout, ale přinese za to odbej v tom smyslu, že třeba nebude mít děti. Že prostě nebude, že nebude moci být těhotná a nebude moci vychovat potomky. A pokud náhodou, jako některé ženy to zvládnou, já jsem třeba pracoval v Microsoftu pod Bilianou Weber, že top manažerka prostě ženská, jako párkrát jsem se s ní setkal, myslím, že se s ní rozuměl úplně v pohodě, ona má i dceru, jestli si dobře pamatuju, okej, okay, některé top ženy to zvládnou, ale to je opravdu top, jako hierarchie, to je obrovsky náročný, že jo. Dělat jako top korporátní kariéru a ještě se starat o děti. Takže to je, tak je to jakoby faktem. Jo. Spousta těch žen, on, ten Jordan Peterson je klinický psycholog, já jeho můžu citovat, že prostě jeho, jako, on tam mluví že o svých pacientkách, který k němu přichází a že vlastně jako zjišťují, že třeba po tom 40 v roce života, nejenom, že se cítí jako osamělé, že, že by sice teda věnovali všechno té kariéře, je to top, je to super, ale jsou doma, jsou doma v paláci, prostě nemají děti, biologické hodiny, to je další biologický determinismus, možná technologie to změní, ale furt to tak funguje, že biologické hodiny existují, to je neoddiskutovatel, neoddiskutovatelný fakt, prostě, že, že je problematický pro ženu, jako mít děti Dejme tomu po 40 a záleží taky na tom, potom na to, jako s kým, že jo? to je další ještě věc, další problém pro ty ženy. Takže to jsou prostě biologické danosti. Jo? No, tak, to, tak to prostě, a není to podle mě spolčením zlých mužů, jo. A možná jako to tak. Ne, bože, třeba, já, to... Já, já určitě neříkám, že to je spolčení zlých mužů, jako nemyslím si, že existuje nějaká konspirační teorie, která říká, že jako ženy ne, jako to určitě ne. To, ono to je velký podvědomí. Ale spíš jakoby, tak to, pokud teda zůstáme na té sense rovině, tak podle mě. Jako víš co, že když se bavíme o evoluci, teda, když už teda uzdreme jako u toho biologického predeterminismu, tak uh, muži přeci mají stejný evoluční půdce evoluční rozmnožovat. že jo, ten, tako, ta potřeba mít potomka a aby ten potomek jako byl zachován, je u savců, no, ne u všech, ale u většiny, jako stejný jako napříč těm pohlavím. Teď samozřejmě ženy nebo teda samice mají jako tu potřebu zároveň od odnosit to dítě, ale potom jako víme, že i chlap má potřebu se rozmnožit a potom jako nějak tak mít tu rodinu, což je mimochodem tak, tak důvod, proč sám si říkal na začátku, že ženy se víc jako rozvádí, nebo jako, víš to, že chlap prostě chce zůstat v té rodině. A co já prostě vnímám jako třeba jeden z těch jako problémů, je, že víš to, že i chlap se může cítit jako osaměle po čtyřicíce, akorát opět chlapy nechodí na terapii tak často jako ženy, takže samozřejmě že budeš mít ty statistiky jiný. A stejně taky Jordan Peterson. A potom ta druhá věc, která mi přijde docela jako důležitá v tomto kontextu, a to je, že opět jsou studie, které ukazují, například z Austrálie, kde jako by tenhle ten fenomen konkrétně byl zdokumentován, že ženy, které jsou CEO's na různých těch pozicí u těch firm, jsou pro tu firmu stejně prospěšní, stejně profitable a tak dále, jo? že já bych spíš řekl, že ten problém je ten, když se uh, tak. A teď mi prosím tě pomož s překladem board of directors. Je se překládá jak? Jakože nějaký ten manažer? Správ, správ, správní rada, no. Správní rada. Že... Jo, jo. No. Tak prostě když se ta správní rada rozhoduje ohledně toho, kdo bude CEO, kdo bude manažer, kdo bude manažerka a tak dále tak ty máš ve společnosti nějaký prostě předpoklady toho, jak má vypadat ten dobrý CEO, jo? prostě asertivní chlap nebo chlasoprezentivní člověk, který dokáže prostě prosadit to svoje, reprezentovat tu svoji firmu a prostě když někomu potřebuje sebrat peníze nebo ho vyhodit, tak ho vyhodí z toho stolu hned a za A tohle jsou docela jako zní jako docela genderový, jako stereotypy, ale za B jako důvod, proč my to asociujeme s úspěšnými CEOs je protože ve valné většině důvodu CEOs jsou vždycky muži jako historicky, a právě v té Austrálii jsme viděli, že když žena byla CEO, tak jako ne všechny, ale někteří byli například dost empatický vůči svým zaměstnancům, dávali jim vyšší mzdy, víc je respektovali, dávali jim víc volna, a nemělo to žádný dopad na věci jako například jako, jako, jako například uh, ta jako úspěšnost té firmy. Takže co to je to potvrzeno výzkumem, že ženy byly uh, jako empatičtější CEOs. Ne, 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 že v, že v případech, kdy byly víc empatický, jako ty konkrétní ženy CEOs, tak byli potom jako víc, jako že, že ta firma nějak nestraglovala že co já se spíš snažím ukázat, je, že ta představa toho ideálního CEO je do velké míry ovlivněna tím, jak my vnímáme toho jako nějakého dokonalého jakože gender, nebo gender teda. Jakože, ano, jak, si pojeme prostě tu pozici CEO s tím genderem. A mimochodem, když se bojíme o té empatii, tak existují reální výzkumy, že ženy jsou víc empatický než muži, jako v různých jako sociálních experimentech, ale z toho, co jsem se koukal na ty závěry, tak valná většina těch studií říká, že to je opět způsobený výchovou a žádným způsobem biologií, že se nějak například Uh, ve filozofii jsou dva směry, takový hlavní, že deontologie a utilitarismus, že muži jsou většinou utilitaristi, zatímco ženy jsou deontologové. Ale potom, když se koukáš, že uh, procento žen a mužů, kteří jsou utilitaristi versus deontologové, v porovnání s tím, jak ta země konkrétně uh, jako má vyrovnaný gender a prostě tyhle ty věci, jo, že gender pay, pay gap například tak potom uh, ty, ty, poměry jsou úplně jiný. Jo? Že jako opět se mění jejich přístup k morálce, jejich přístup k empatii a tak dále. A jakože jiný, co já jsem spíš chtěl, spíš ukázat tím výzkumem, je, že neexistuje nic jako prostě dokonalý muž, který může být CEO vlastně jako dokonalá žena. Prostě, že pokud žena se rozhodne nemít dítě, a prostě se odstraní tahle ta obrovská bariéra, která mimochodem už teď jako je strašně moc žen, nechtějí mít dítě a tak dále, tak uh, oni jsou stejně úspěšní jako CEOs, Akorát nejsou zaměstnávaný právě kvůli tomu, jaký jsou stereotypy ve společnosti ohledně žen CEOs. Ale já úplně věřím tomu, že jako žena může být stejně uh, jako efektivní jako, jako, muž, jako CEO, to určitě no, ano. Vrém, akorát, jako, je... po, Já poslouchám, jenom zapnu světlo, ale jako poslouchám tě. Jo, ne, jo. určitě, jasně. Akorát, že prostě jako jedním z důvodů, já nepochybuji o tom, že tam hraje prostě roli třeba ta stereotypní představa o správným šéfovi a tak, jako že nakonec ty muži, nebo ty, ty, ta, ta správní rada se rozhodne pro chlapu, ale jednoduše faktem je, že co se týče jako života, tak pro ženu prostě jako mít korporátní kariéru přichází s tím jako větší životní oběti než v případě chlapa. A není to kvůli zlé společnosti nebo zlým lidem, ale to prostě kvůli biologickému determinismu. Že vlastně jako by chlap, pokud se rozhodne být CEO, to zkrátka může být zkrátka pořád jako otcem v pohodě, protože prostě zejména v počátečních fázích, a to je ten biologický determinismus, je prostě úlohou matky se starat o dítě a potom jako ten chlap přichází až později, třeba s těma dětma si může hrát, když už jako s vyrostou a jako učí je, že oni nekojí, prostě ne, neporodí to dítě, není s ním v porodnici, prostě není s ním potom následující měsíce jako připoután, že ho s tím malým prostě miminem nekojí ho a tak dále, to je prostě biologický determinismus. Když to žena tady tohle musí absolvovat a pokud chce být CEO, no tak tohle neabsolvuje, protože jí to znevýhodní, tady jako jiná žena nebo jiný chlap prostě se nabídne, ale já si tady nedám devět měsíců pauzu, jo, nebo, nebo pět měsíců pauzu, nebo a tak dále, jo. jako já tady budu makat neustále prostě. No, že v tom máš, to je, takže... No, ale v moderním době tady... máš náhrady, že jo? už nemusíš kojit biologicky, můžeš si prostě odsát to mlíčko doslova do lahve nebo si koupit v obchodě. Dobře, že jsi... dobře, ale stejně ta žena, jako na základě těhotenství, jako určitá doba tam musí být, že jo, a zdá se, že to taky není zdravé úplně pro to dítě, jo, pokud ta matka hned maže do práce, jakože... Jako řek, zase pojďme se tam, můžeme si vyhledat nějaký výzkumy na to, ale myslím, že no, pro nebyl, dítě. No, ten výzkum ale říká, že ono potřebuje lásku toho rodiče a ten komfort. Nemám pocit, že by to říkalo, že konkrétně matku. Že jako pokud to nebylo, tak ono je to, takový to, že potřebuje mít jednoho člověka, u kterého může být neustále blízko a mít prostě tu lásku. Nemám pocit, že by tam říkalo, že musí to být člověk s velkýma prsama, jinak to prostě nebude cítit tu lásku, jakože Dobře, no každopádně teda předpokládám, že stejně tam proběhnou několik měsíců, prostě kdy ta matka bude pryč, že jo, kdy bude prostě mimo, když to ten chlap řekne, prostě já nerodím a tak dále, já tady budu furt neustále a tak dále pro firmu k dispozici, nedám si žádnou pauzu, nic takového, no tak to je prostě konkurenční výhoda oproti té ženě. To tak prostě, je, zejména pokud. Samozřejmě, že některé se. Ty ženy, ženy se rozhodnou, že že nakonec třeba to dítě má pro ně větší smysl než než dejme, tomu korporátní kariéra, třeba s tou korporátní kariérou úplně seknou. třeba řeknou: "Jo, já se vrátím, ale nakonec se třeba ani nevrátím, stává přece." Takže prostě to je tak biologický determinismus, že ženy jsou matky, rodí děti, jsou prostě připoutány, že k tomu dítěti nějakou dobu, tak to, tak to je třeba v budoucnosti, se to někdy změní, že chlapy budou rodit, já nevím, ale tak to je prostě, že to má chlapy, chlapy, no. chlapy uh, jednoduše mají v, tomhle konkurenční výhodu, no, takže tak to je. A potom ještě jedna věc, v čem jakoby ženy, uh, proč jako pro ženu přichází větší oběť vlastně s tou korporátní kariérou, tak to je to, že vlastně má větší problém vlastně potom získat adekvátního partnera, že jo? nebo udržet si vlastně trvalý nějaký potenciálně úspěšný vztah. Proč to tak je? Že jo? Protože prostě ženy jsou hypergamní, to znamená, že prostě touží mít vztah k, s chlapem, který je minimálně na stejné úrovni, nebo k němu, alespoň, nebo ještě lépe k němu budou vzhlížet. Co se stane, pokud žena se zařadí mezi top 1% prostě CEO, nebo pokud je prostě CEO, je nějaký menší firmy, jo, prostě je mezi 5% nejúspěšnějších chlapů. Její takzvaný dating pool, její objem potenciálních partnerů se dramaticky zužuje, protože prostě chlap, ke kterému ona může zhlížet, pravděpodobně s ní nebude randit. Jo? Jako pravděpodobně ne, není to tak, jako že by, že by uh, muži, úspěšní muži toužili po ne, 45-letých nebo 50-letých CEOs. Tíhle ti tí chlapi si vybírají většinou mladší, femininější ženy. Prostě. No, to... Takže, takže šance, že ta žena vlastně potom naváže vztah, jednakže jako s partnerem, ke kterému bude moci zlížet, je v podstatě velmi, velmi nízký. Takže tohle je ten paradox prostě korporátní žen. Dnešní společnost říká, že nám jako makej na své kariéře, buď úspěšná a tak dále. A úplně v pohodě, to ženy dělaj, dělají, jako to, to je úplně OK, akorát, že prostě by ženy by měli být i informovány o té vlastně ceně, kterou za to budou muset zaplatit. Jakože že nejsem si jistý do... Dovedl... Objem... Sorry, promiň, nechtěl jsem to zaskočit, promiň. No jenom dokončím myšlenku, že vlastně objem jejich potenciálních partnerů se dramaticky zúžuje, tedy ženy se vlastně stávají chlapama, o který oni mají zájem, ale faktem je, že chlapy, zejména ti jako maskulinní, atraktivní chlapy, ti to... 10-20% nechtějí randit že s dalším chlapem, chtějí femininní ženu, která bude komplementární vůči nikoliv, nikoliv, že by byla stejná. To znamená, prostě, prostě, tyto ženy, pokud bakají na své korporátní kariéře, tak nevyhnutelně s tím přichází fakt, jako, že budou mít problémy najít si partnera, který je uspokojí. Samozřejmě jako mají tam spoustu nabídek jako od já to pojmenuji jako beta chlapy, jo? to znamená chlapy, kteří jsou níže než na, té socioekonomické úrovni, než ona budou ní submisivní, ale většinou ty ženy nechtějí, že? tady tyhle ty chlapy, oni chtějí prostě toho kikes jako zajímavého chlapa, který ale nechce je. takže to je další problém korporátních jako žen, to znamená korporátní kariéra v pohodě, ale bohužel tam přichází pro ženy tady tyhle ty dvě oběti, jednak rodinný život, děti, jo, většinou je to prostě na výběr buď děti nebo firma, Jo, a za druhý půl objem potenciálních partnerů, který té ženě budou připadat atraktivní, se dramaticky zužuje. A šance, že ta žena naváže vztah s nějakým zajímavým chlapem, který bude přitahovat a bude pro sebe komplementárním partnerem, je, je dramaticky nižší. To jsou důvody, které bohužel se pojí s korporátní kariérou žen a ženy by tohle měly vědět, pokud se vrhnou do korporátní je kariéry. To, já... Jakože nejsem žena a tohle zrovna bych se asi zeptal spíš žen, ale mám pocit, že ženy tohle fakt moc dobře vědí, že zrovna nemám pocit, že by téhle z té informace chyběly. Jakože mám po... a, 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 a. Jakože... No, no, no. Ne, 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 ne. Vidíš neustále dotazy toho typu, je mi, vidíš to v profilech na Tinderu a podobně, já teda dneska jako Tinder používám spíš jako z takového výzkumního sociologického hlediska, já už jako by ne, neradím na Tinderu, ale mám ho pořád a dívám se tam na ty profily, protože je to velmi zajímavý a zase ty můžeš říct, že teda Tinder není odrazem reality a podobně, no tak hold se tam, je to velmi používaná dating aplikace, kde se jako ženy prezentují a v těch profilech je. Je mi 35, je mi 40 let, prostě teďka soupis jako všech jako titulů a vzdělání a jsem prostě manažerka tady, tady a hledám konečně jako toho nějakého, to, toho svého soulmate, jo, se kterým, se kterým jako založím tu rodinu. A, no, <laughs> a takže na, tam vidím, že na tom Tinderu třeba roky, ten profil tam jako neustále opakuje. No, no jako ale, tak, vlastně. přece, jako, jako, já, nevím, jaký jsou teda tvoje preference, co se týče jako sexuality, ale i chlapi toto mají docela často, když jako v tomto věku napsaný, že jsem tu nem třeba po dvou rozchodech a teď chci konečně najít svoji pravou manželku, nebo nevím, někdo se tam postaví před Bugaty a řekne, ty vole, tahle, jakože chci prostě ženskou, která je taková, taková, ta, jakože to si nejsem jistý, jak moc platí jenom pro ženy, ale nevím, že teda... ženy, že, na tom nejsou stejně, ale. No, jakoby jsi, jsi chlap, v případě, no? chlap, který ve 40. Uh, tam stojí před Bugaty a ukazuje svůj socioekonomický status, tak jeho šance najít si potenciálně mladší komplementární partnerku je mnohem vyšší než pro tu ženu, který je 40. Už je dávno za svým sexuálním uh, nebo romanticko-sexuálním vrcholem, co se týče atraktivity. Má sice jakoby tituly a má sice jakoby CEO pozici, ale tohle pro muže není důležitý. Muži jako jak... preferují, zejména ti top muži, po kterých ona touží, tak preferují někoho úplně jiného. Preferují o 10 nebo 20 let mladší partnerku, která sice není jak bys, CEO, Jak, ale... jak potom celou mil v kategorii jako porna? Je to, sou, je to hodně jakoby součást vlastně generace mladších kluků, kteří podle mýho názoru jako touží vlastně po druhé matce. Nebo se <laughs> v životě kluka, zejména právě v tom náctiletém období a kolem 20. roku života. Jednak, co se týče pornografie, ale i pod, co se týče reálných sexuálních zážitků, tak hodně těchto kluků navazuje vlastně sexuální vztahy se staršími ženami. Proč to tak je? Není to tak, že by byli muži tak fascinováni, jako že by starší ženy připadaly tak krásné, nebo tak, jako, i když samozřejmě ženy můžou být velmi sexy po 40, to určitě ano. Ale je to o tom, že vlastně tyto dvě sociální skupiny na sebe takzvaně zbyly. Jsou tady single 40-leté ženy, které vlastně Uh, už mají dávno za sebou ten vrchol atraktivity. Prošli si nějakými rozchody, rozvody, všemi těmi jako kotrmelci v tom romanticko-sexuálním životě. Uh, jsou pravděpodobně dominantního charakteru, chtějí velet, jo, jako mít vlastně ve vztahu tu vůči úlohu, což je mimochodem další zajímavý téma, který bychom ještě mohli probrat, ale to fakt do půlnoci. Jsou to prostě dominantní ženy, s nimiž už vlastně ti top chlapy, po kterých oni touží, oni, oni nemají zájem. Jejich vrstevníci, čtyřicetiletí chlapy, kteří právě dosahují svého vrcholu, protože chlap většinou dosahuje svého vrcholu kolem 37. 40. roku života, někdy po 40., protože u něj je důležitý právě ten socioekonomický status, tak jejich vrstevníci už o ně nemají zájem. Tito vrstevníci právě randí s mladšími ženami, kolem té 20-30, mezi 20. a 30. rokem života zpravidla. A tudíž tyto ženy často jim nezbývá nic jiného, než si pořídit takzvaného zajíčka. Často to bývá také natruc, či třeba manželovi, který ji buď podvádí, anebo, nebo se s ní rozvedl. Zase ty mladí kluci, 20 letí, v tom vidí jako vhodnou příležitost, to je to úplně normální strategie, jejich vrstevnice jsou právě rozebrány sexuálně, romanticko-sexuálně jejich staršími konkurenty, a proto prostě tyto dvě skupiny vlastně k sobě jdou. Je to, je to čím dál tím častější jev, nejen co se týče pornografie, ale je to i velmi častý právě, co to vidím u kluků, kteří ke mně chodí třeba na trénink a tak dále. Neříkám, že je to součást jako v života každého 20-letého kluka, ale hodně kluků má tuhle tu zkušenost. 20-letý kluk, 40-letá žena, protože se doplňují hodně, zbyly na sebe, tak, tak nějak. Já nevím, jakože, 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 když já se zamyslím nad tím, že proč já se koukám na mil v porno, tak to jako podle mě není tím, že bych měl nějaký jako odpuštěnou matku doslova mi právě tady zaklepala na dveře před sekundou, jako když jsme se tom bavili. Ale že, to určitě. Ale spíš jakoby, víš to, že to dostalo podle mě jako jenom o tom, že jsou pěkný ženy, které jsou v jiném věku, podle mě nevidím důvod, proč bych to měl jako jinak chtít, ale zároveň jako u těch, že ten, to, jako to co jsi říkal ty, jo, že jakmile je holka úspěšná, tak potom nemá zájem o mladší Jakože, nebo má, nemá zájem, jako, nebo má, si zmenšuje dating pool, tak jako, když se podíváš na nějaký jako, úspěšný, dejme tomu, jako, klidně i Hollywood celebrity, nebo i kdybychom se povedli se CEO ženami. Jako, já, já jako, nemám na to konkrétní studii, ale mám stoprocentní jako odhad, že se fakt, jako, že co se týče aspoň lidí, kteří mají o ně zájem, jako určitě nezmenšuje. Právě to jsme, jak jsme se bavili o té hyper, uh, hypergamy a homogamy, říkám to správně, že ty termíny? Hyper, no, já používám hypergamie. Nevím, co to znamená homogamie, ale hypergamie je prostě tendence žen no, opak navazovat ne. vztahy z s, s chlap, kteří jsou výše na socioekonomické úrovni, nebo minimálně cross, jako na stejné úrovni. No, jo, uh, no já vidím tady, že jo, okay, já, jsem, já jsem myslel, že homogamie je právě opak hypo, hypergamie, ale jo. ne, hypogamie, jo, to je to slovo, který jsem dodal. Um, jo, jo. jo, jo, no, anyway, jakože, ale to je právě ono, že podle mě jako jakmile máš jakmile máš prostě úspěšnou ženu tak prostě i kluci, jako, nebo dokážu si představit sám sebe, prostě, který by vyhledával právě tuto ženu, která by byla prostě úspěšná a jakože to by bylo jako by, jako, to by ten jako, dating pool, který vyhledává, jo? že jako, já určitě nechci schodit s ženou, no, která je neúspěšná. A podle mě ani já, tak vím, můžu. já vím, ale ty, uh, ty pro atraktivní partner. Vezmeme si nějakou teda 40-letou uh, velmi atraktivní herečku, úspěšnou hollywoodskou hvězdu, Uh, jasně, jako já vím, že tobě ona přijde atraktivně, nějaká halberry nebo tak, jako když plácnu, že ty je kolem 50 a podobně, spousta chlapů jim může považovat atraktivní, ale ty pro ní nebudeš atraktivní partner, protože jako, no offense, samozřejmě máš dobrý kanál, no ale ty si pro ní ne, ní, nikdo. V pohodě, já si netroufám <laughs> jo, na to. to v pohodě. Uh, takže, tak, takže tak to je, já, že si jim snižuje dating pool je právě na základě toho, že ženy prostě chtějí klasicky randit prostě s chlapem, ke kterému mohou vzlížet, mohou respektovat. Z tohoto důvodu prostě. Zase, jo, ty mi to můžeš jako vyčítat, ale zase jako trošku common sense Je podle mě mnohem běžnější zkrátka. A můžeš se mnou nesouhlasit, to mě fakt mě zajímá, jako nesouhlasíš tady v tomhle se mnou, je to prostě common sense. No, ok, souhlasím souhlasím s tím, souhlasím výzkum, s tím že... že já nebudu atraktivní pro tu hollywoodskou herečku, to ještě no, to nebudu. Že, že je prostě běžnější model Úspěšný 40-letý chlap, CEO nadnárodní firmy, se zamiluje do kadeřnice, vezmou se a mají dlouhodobý vztah, a ona je prostě jeho dlouhodobou partnerkou. Nežli naopak, že prostě 40-letá úspěšná dejme tomu hollywoodská, víš, nebo prostě jo, nebo prostě CEO jako úspěšná manažerka, nebo třeba majitelka firmy, prachatá, prachata se zamiluje do kluka, který třeba někde leští boty prostě a vezme si ho a onej barterem. To je, to, to je podle mě jako no to bez diskuze. No, já si myslím, že to je z diskuzí, že jako nevidím důvod, no. proč by jedna byla víc pravděpodobná než druhá, jako, že, jako takto, Mým argumentem je doslova jako běžná pohádka, kdy princezna se zamiluje do dvorského chlapa, ale teda jako nevidím důvod, proč to tak mělo být nebo zároveň jakoby, určitě si nemyslím, že to platí, nebo tak to, mojí jinou otázkou je teda, že jak se to vztahuje k tomu, jestli ženy budou úspěšný nebo neúspěšný CEOs, jakože ano, asi se možná v některých případech zmenší dating pool kvůli času, který to jako nad tím stráví, ale neví, nemyslím si, že existuje důvod, proč by jako láska měla být determinovaná jako v tomto případě tak, že chlap bude především evolučně milovat lidi, kteří jsou podřazený jemu a žena opačně. Jo, Šrek je podle mě skvělý příklad. Jo, dobrý. Sorry, ale jakmile je tady v četu otázka Šreku, tak nemáš co říct. No. <laughs> ne, jakože, jakože pokud něco najdeš takového, tak určitě jako zvážím svůj argument jako proti, ale že, že určitě jako, aspoň z toho, co jsem se bavil s ženami, tak teda jako ten pohled je úplně jako opačný. No. Uh, ale pokud. Jo, pak jsem jako podíval na ty výzkumy, ale každopádně pokud se jakoby, neschodneme třeba na tomhle, jako že ženy prostě chtějí randit uh, cross kros nebo výše, že prostě pro chtěj, ženu je chtěj, chtěj, ale i pro muže. Jako podle, mě, podle, mě, tam je to stejný. To je ta věc, kterou já říkám. Že stejně tak pro, jako pro muže, že víš to, že jsou případy, kdy miliardář se zamiluje do nějaký, jako, nevím jak se jmenuje, Uh, gold diggerky, jo, jakože klasický příklad jako z YouTubeu tak stejně tak jsou i případy, kdy stará babka, která má obrovský mění, se zamiluje do stejného, jakože do mladého kluka, jo, že nemyslím si, že existuje nějaký výzkum, který by řekl, že takhle to platí s větší pravděpodobností pro ženy než pro muže a proto, když je žena úspěšná jako CEO, tak si jí zmenší dating pool, ale pro muže to bude opačně, že jako not sure about that. Že ty se opravdu myslíš, jakože že třeba, ok, teďka pomineme jako miliardáře, ale že opravdu, dejme to je pár, je žena a muž, Uh, jim 28 let, jsou oba dva stejně staří a že prostě chtě, mají třeba v plánu, teda, nebo chtěli by navázat vztah jo? a ty si myslíš, že opravdu neexistuje žádný rozdíl mezi tím, jak žena řeší ten chlapův sociální a ekonomický status a jak ten chlap řeší ženy sociální a ekonomický no. status. Že je to úplně tabula ráza, je úplně stejný, no, prostě tom, blank slate. V tom konkrétním jako případě tak v tom konkrétním případu, kdybychom se zaměřili na nějakou konkrétní vztah, tak tam určitě jako rozdíl nějaký bude, jakože každý člověk to vnímá jinak. Obec a obecně obecněj, za to. Jasně. A když to vezmeme obecně za to, tak jako pokud nějaký ten rozdíl tam bude, jo, že třeba ty si říkal ohledně jealousy a ohledně těchto věcí, tak jako maximálně, co mě napadá teď z hlavy, budou prostě nějaký například jako ohledně jako dlouhodobých perspektiv, co se týče dítěte, tak to možná něco takového bude. A typuji, že to bude jako velmi... Jako že, že, myslím si, že to bude spíš jako odvozený od těch právě kulturních aspektů než biologických, že jako opět neznám žádný důkaz na to, že by to bylo biologický, ale potom, když se bavíme konkrétně o těch jako o úspěšných ženách, který chtějí být CEOs, tak si nemyslím, že existuje něco jako Úspěšná žena si úspěšné muže, a úspěšné muže a úspěšný muž si jou chce neúspěšné ženy, jako průměrně, jo? že to si určitě nemyslím, že je pravda. To není to, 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 jako ne, neúspěšné ženy, ale je to prostě o tom, že pro něj to není důležité pro to. To, no a, a to, to si nemyslím, že je pravda jako. Proč by mělo být? Uh, že pro něco no, pro mě ně primárně důležité důležitá té ženy, samozřejmě, jestli se rozumí, ale nes, ne, ne, neřeší jako její příjem třeba. Jo, to. To si nejsem jistý. Jako, jako asi, asi, bude nějaká míra paternalizace, to znamená, že jako muž chce ochraňovat právě tu ženu a proto chce být jako její živitel, jo, že sugar daddy klasický koncept, ale jako sugar daddy fenomen je podle mě do velké míry jako opět kulturní, že ty máš roli toho muže, který se o ní stará a dokonce i ta otázka toho, že žena by měla být jako, že žena by vnímala muže méně sexuálně než muže, tak to jsme taky už jako hledali na řadku toho streamu, že není pravda, si myslíš, že je teda takový, jako, takový řečení, slyšel jsi někdy, jak si úspěšné ženy stěžují, muže se nás bojí. Slyšel jsi někde to, jako tady tohleto, jako no. jsem úspěšná žena a muže se mě bojí? Přiznám se, že ne. Asi mi musí jako, přiblížit kontext, možná si vzpomenu, neznám. Prostě jako v médii často to bývá, ale slyšel jsem to jako zase v reálném životě. Prostě úspěšná žena je mi 35, 40, mám prostě kariéru a tak dále, jsem úspěšná a muži mi opakovaně říkají, nebo mám z nich pocit, že se mě bojí, jakože že se bojí mýho statusu, jakože to, že jsem úspěšnější než oni vlastně. Nikdy jsi to neslyšel? Uh, asi, asi jako, jako, že, že... že ano, slyšel, ale spíš jakoby, nebo takto, určitě se lidi bojí statusu, ale nemyslím si, že to je tak, že když je žena s vysokým statusem, tak potom se jí lidi bojí, a když je to muž s vysokým statusem, tak se to nebojí. Jakože každý, kdo má vysoký status, tak toho se člověka bojí, jako na 100%. <laughs> Jakože ne, nemyslím, že to je jako exkluzivní vůči ženám. To je teda jako můj argument. Jasně, yes, yes, yes. jasně. Nějaký vtipný no. poznámky tamhle v chatu, nebo co? <laughs> Já jenom jsem se díval. Jako, tady v tomhle tom smyslu prostě opravdu... Říct no, ty jako tvůj přístup je opravdu totální blank slate, equalism, jakože fakt neexistuje rozdíl mezi chlapama a ženskýma tady jsou, jako, s tím ale, mýt... jako že, že jsou, ale já bych potřeboval vědět, jak, jako, tak to, určitě jsou rozdíly, to jsme už jako na začátku říkali, akorát potom ty rozdíly nemají dopad na celkový charakter člověka, že by se to rozdělovalo, ale spíš jako v některých případech to ten dopad má, v některých případech to ten dopad nemá. Jo, že třeba včera jsem zrovna studoval jednu studii od BBC, která zkoumala, že v případě traumatu, jakože, jakože doslova PTSD, tak to ženy biologicky prožívají jinak než muži kvůli tomu, jak se nám formuluje uh, jedna konkrétní část mozku, na kterou jsem zapomněl jméno. Jo? Že to je konkrétní případ, kdy to určitě tak je. Ale že by existoval nějaký důkaz nebo vztah třeba v oblasti CEO's, politiky, co já vím, uh, milf žen versus dilf mužů, že cokoliv takového. tak uh, o tom třeba nevím. Nebo my, myslím si, že to na to žádný studie neexistují, protože jsem jako prohledal docela dost a nic dobrýho se nenašel, ale, ale můj argument je spíš ten, že jako ano, že i když tam nějaký ty argumenty, jako ty případy budou, tak pokud je aplikujeme na reální praktický problémy, takže právě ty CEO's a tak dále, tak tam už ty rozdíly nevidíme biologicky. Tam už to bude asi jako slate, teda clean slate prostě, no. Asi, no, jako tady prostě se nesodeme, no. Je to tak, jako základní predispozice, podle mě taková, že prostě muže a ženy nejsou stejní, jako, jako, jsem říkal vlastně na začátku, ženy se na muže dívají jiným způsobem, že nás řeší vždycky mnohem více vlastně muže jako komplexněji jeho socioekonomický status, každá žena si pře, nebo většina žen si prostě přeje hradně s chlapem, který, ke kterému můžou zlížet, který, který prostě, kterého mohou respektovat, který vlastně jí poskytuje to zázemí, bezpečí, ještě někoho, kde schopnější než ona pokud žena, prostě to vychází pro mě z toho, že ženy jsou slabší pohlaví, jsou, jsou prostě vlastně ohroženější v jakémkoliv jako kontextu, prostě je pro ně těžší vlastně se, jako v dnešní pohodlné době to není tak, jako vidět samozřejmě, ale jako to jako jsou je vystavený větším rizikům, že jo, jako ve všech kontextech prostě, takže si přeju prostě silného chlapa, do kterého se můžou opřít socioekonomický status je jasným náznakem vlastně síly a schopnosti chlapa, tudíž podle mého názoru většina žen si přeje, přeje vlastně randit s chlapem, který je úspěšnější než ona. Pokud žena je výrazně úspěšná, je mezi pěti procenty nejúspěšnějších jako CEO, manažerů, no tak samozřejmě najít chlapa, který bude ještě výš, je dramaticky složité, těžké, bude to téměř nemožné a zejména pokud nějakého takového chlapa najde, tak tento chlap už nebude chtít randit s ní, protože pro chlapa je důležité zase mladost, že jo, já nevím, podívej se na Leonarda de Caprea třeba, ten randí prostě s kým randí, randí se ze CEO manažerkou prostě, tohle typický, jako vůbec se podívejte i na tyhle ty, jasně tam můžou být rozdíly, je tam naprosto na jasný patrný trend prostě chlapy, úspěšní top chlapy, randí standardně s 20-30 let mladšími ženami, které jsou prostě atraktivní jako feminině, že jo, nejsou to CEO firm, on nerandí ne s šéfkou Facebooku, která to nedávno skončila a tak dále, randí prostě s atraktivní mladou 25 modelkou. Jak tak to, jak tak kdy? to prostě. jakože že jsou i holky, které randí takto podobným způsobem. Spíš tam jde, jako, já si myslím, že třeba i v některých případech to bude i o tom, že žena například může chtít randit s tím mladým klukem, akorát jako ve společnosti je to stigmatizovaný, což je tak jako další jedna věc. Akorát stále se nejsem jistý, jak je to spojený s tím, či ženy by měly být víc CEOs, anebo či jsou toho schopné. To je jako... Já, já, to jako nerozporuji, já v, v tomhle smyslu, jak říkám, jsem individualista, klidně ženy jsou, ale jeden z těch důvodů je prostě to, ne, že by zlá společnost ty ženy nutila uh, tam nejít do toho, ale prostě, že ty ženy mají tady tenhle ten problém. Dobře, nakonec jsou, dobře vědí, že jsou přestaveny před tu volbu jednak buď děti, anebo uh, nebo kariéra, to je jeden zásadní, jednozásadní zásadní jako rozhodnutí, jo, který, který oni, oni, musí udělat. A za druhý prostě potom samozřejmě pravděpodobně ta žena bude řešit tady tenhle ten partnerský problém. Její množství jejich partnerů, potenciálních partnerů bude nižší. To znamená, jako ženy samozřejmě, čeho se jako děsí, že jo, potom ve stáří je samota vlastně, že jo, nebo, nebo prostě jako, nemít, nemít někoho. A teďka samozřejmě jak mi podetne, že může taky a tak dále, jako jasně, ale prostě chlap je jako, jako, jako pohlavě silnější, jo? To znamená, jako by muži tím taky můžou trpět, ale ale, ale, jednoduše pro ženy... A kdy, když to jenom shrnu, tak i kdyby zůstalo prostě jenom nakonec to jedno, eh, jedno dilema, buď kariéra nebo děti, tak už to má zásadní prostě efekt. Podle mě. Ta žena si to musí vydat zvlášť na těch top pozicích, kde ta konkurence je tak obrovská, že prostě je to bez, bez nadsázky, tak, jako ta ženská odejde na pár měsíců, které jsou nutný biologicky dáno, že kvůli tomu porodu a, Následní péče a tak dále. A je tam konkurence dalších několika top chlapů, kteří tady tohleto nemají, nerodí děti. To znamená, řeknou: Hele, já tady nebudu mít žádnou přestávku, pojedu prostě na 150 celou tu dobu. A toto je konkurenční výhoda chlapů oproti těm ženám, která je ne, že by zlá společnost nebo, nebo nějaký stereotypy, bla, bla, bla ale to biologický determinismus. Tak to prostě je. Ženy rodí děti, jo? když možná v budoucnu prostě se to změní, jak říkám, jako, že, že já mám pocit, že některý jako, lidi se už nemůžou dočkat, takže chlapy budou rodit děti. Ale, ale, tak to, asi záleží, jaká je tvoje definice chlapa a ženy. Jakože pokud bereš podle genderu, tak o tom samozřejmě jsou případy, kdy chlap rodí, jo? Ale hejno... Ne, no, jako, naprosto chápu, jako, že tak to asi to musíme pomaličku končit, protože teda už jsme, my jsme si bavili, že to bude dvě hodiny maximum a teď jsme tady už na třech. Jasně, jasně. To já pěkně to uteklo, super diskuze. Já jsem se to velmi užil. Uh, potom bych se asi ještě dohledal nějaký ty studie a studie, protože mám pocit, že jako, víš to, že jako ano, pokud existuje nějaký konkrétní jako odborná studie, která by mi jako, vyvracela některé moje body, tak samozřejmě, že ty body změním. Jako nemám zapotřebí to brát ideologicky tak, že ne, takhle to funguje. Ale ale hej, no, samozřejmě. Um, no, já jenom teda na závěr jediný, co můžu říct, je, že pokud stále na tvém kanálu sleduje naši debatu nebo naši diskuzi nějaký lidi, tak debatní deník je můj kanál, kde můžete najít sice názory, se kterými asi nebudete souhlasit, ale pokud máte rádi debaty a keci lidí, tak to určitě je něco, co já dělám na svém kanálu skoro furt. No. A určitě se podívejte na týmový kanál, je zajímavý, tam diskutuješ o zajímavý témata určitě, takže myslím, že to je jako diskuze super věc, diskutovat o věcech, to věce, které je problém je zdraví. Tady tohle, i když se samozřejmě neschodneme na spoustě věcí, tak problém je civilizovaná slušná diskuze je fajn, takže, to, mm -hmm. takže je dobrý to, to, rozebírat. Lovců jak jsem říkal, není, není vlastně globálně pro veškerý publikum, je primárně určený chlapům, kteří mají vztah ke konvenční maskulinitě, to znamená chlapům, kteří mají ty konvenční maskulinní nebo chtějí mít ty konvenční maskulinní vlastnosti, jako je odvaha, podnikavost, ochota riskovat, pouštět se do dobrodružství, dobývat svět, zatímco je partnerkou spíše femininní žena. Na chlape, kteří spíše vedou ve vztahu a žijou potom život e, autenticky ku prospěchu svému i ostatních. A když to někoho zajímá, jak se na to může podívat a samozřejmě taky e, někomu nic necpu, to znamená, pokud je třeba tady chlap, který, dejme tomu, chce mít dominantní partnerku a, a chce ji třeba nechat vést a on se bude starat o děti, tak úplně v pohodě, proč ne? Jasně. A, naprosto rozumím. A, hele, můžeme potom někdy se zavolat znovu a pokecat na další témata, protože jak víš z našeho dnešního jako po obědního hovoru, tak já jsem těm měl otázek ještě víc, ale... Jo, jo, byl tam, ještě jsme tam měli řešit Ferryho a tak, ještě další. Ještě, jo, <laughs> ještě jsem měl věcí. Ale ne, jako no, děkuji ti to... velmi za introduction k pil komunitě v Česku, já jsem rád, že jsem to mohl divákům nějak odprezentovat, pomocí právě zajímavé nějaký debaty a výměny názoru. Um, takže asi tím ukončím náš rozhovor, jestli teda nevadí, no. Jo, jo, hele, ty mě díky Vhodě. za pozvání, bylo to super a pak můžeme dostat v kontaktu, ještě se třeba vyměníme nějaký, nějaký myšlenky a tak, ale měj se Jestli zatím. Čau, čau. Díky moc. Čau, čau. Tak jo, um, tak teda do debatováno. docela zajímavý. Um, já se snažím vždycky, tak to, kdykoliv skončím nějakou debatu, tak mám hroznou, hrozný notkání to okomentovat a prostě říct nějaký svůj názor, ale bojím se, že jako lepší je vždycky, nebo je mnohem lepší podle mě se zamyslet nad tím, co se reálně stalo a trošku to zpětně zanalizovat, na místě toho bych to prostě ukotvil emocionálně, že to je taková ta klasická věc, kterou vždycky řeším v každý jedný fucking debatě, jo? že jak správně reagovat v případě, že ta druhá strana nemá studie nebo analýzy, nebo jakože je to doslova jako, on to teda pěkně nazval common sense, většina lidí jenom prostě řekne podle mě to je tak, a... Jo, jože, jo, jože, okay, tak víte co, já se vás zeptám, prostě reálně, otázku. Co, jak by mělo být správné, co je, podle, mě, co je podle vás jako správná reakce na člověka, který řekne, hele, já vlastně nevím, jak to podložit. Razier, ty taky nemáš studie, ty jsi se připojil na posledních 30 minut, kdyby si viděl, co jsme tady řešili předtím, holy fuck, jakože, don't worry, mám, jakože, valnou většinu věcí, který on říkal, jsem dohledával během toho, a potom jsme se začali, jakoby, do nějaký míry opakovat, ale já fakt nevím, co dělat, jako, že mám tomu člověku říct na ferovku, že tak proč obhajuješ ten názor, když nemáš studie a prostě se toho posrat na místě? A nebo to mám dělat spíš tak, jak to říkám já, a to je, že, hele, v pohodě, dohledáme to potom, nemusíš to hrotit, whatever, let's go. Jo, že, jako já chápu, proč si to myslí, a pak začneš analyzovat to myšlení. Podle mě si potom vyhrál. No, jakože, jako víš to, že opět, mně nejde, tak to. Třeba, když někdo sem přijde na stream a řekne mi, muži a ženy jsou geneticky odlišní v těchto oblastech a já mu řeknu, ne, nejsou a on mi poskytne dokonalou studii, která to vyvrací, tak pro mě, jako technické to, pro mě to je win, protože mi člověk jako změnil názor a přiblížil mě k nějaký pravdě. Takže jako já chci být přesvědčen o cizím názoru, pokud ten názor jako má reální podložení. Spíš čeho já se bojím, je když jako to ten člověk odprezentuje bez jakýchkoliv dat, a potom, jako samozřejmě, že shodneme, že každý jiný člověk má jiný poznání reality nebo jako poznání okolí sebe, jože jako moje výchova a moje prostředí asi bude vyhledávat jiný typ žen a jiný typ mužů než jeho prostředí a jeho diváků, obvěsli, ale mě spíš jako mrzí ta jako neochota z jeho strany jako si připustit, že vlastně co když ta, ta moje generalizace z té skupiny nepatří na zbytek světa a na zbytek žen? Jo, jako to je ten crazy point. Uh, a jsem velmi rád, že píšete, že ta debata byla dobrá, jakože já jsem se trošku bál, že by vás mohla nudit, že to bylo takový, že, že já, jsem se jako fakt, já jsem se fakt dával pozor na to, aby ho vůbec nepřerušoval, jako ano, občas se mi stalo, že jsem jako skočil mu do řeči, ale myslím si, že když se potom podívám na tu finální jako, statistiku, tak já budu mít asi tak 30% toho, co já jsem říkal časově a on byl na 70, že já jsem se fakt, fakt jsem se snažil neskákat, ale tak pokud jste si užili tu debatu, tak jsem velmi rád. Myslím, že správná taktika mu to vždycky připomenout, že jsou prostě jenom pocity. Na konci debaty on sice nebude přesvědčen, ale bude toho trochu hledat. Jo, to je asi pravda. Jakože, jo, že třeba, třeba co mě úplně udivilo, bylo třeba ta představa, že pro muže v podstatě, jako existuje jiný biologický důvod, proč by vnímali lojalitu jinak než ženy. Jakože, já nevím, já, já bych osobně, jako opět, můj pocit, ale jako opět, když se, když se bavíme jenom o pocitech, tak šur, tak potom říkám svůj pocit jako důkaz, jo? Já bych radši, aby moje partnerka se vyjebala s někým jiným na dovolený a pak se vrátila a řekne, řekla, stále tě miluju ty mé, než aby přišla někam, s nikým neměla sex, ale zamilovala se do někoho jiného. Jakože, I would prefer that. A on říká teda, že ne, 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 ženy chtějí to jinak než muži. A já si jako fakt nejsem jistý, to je pravda. Hej Uh, pak to přemýšlení a uh, Proč to funguje klasickou logickou poslupností, tak aspoň ukázat libigitum této poslupnosti ukázat. Jo, asi jsem jako, asi... Podle mě, jsem, jako, podle mě to řešení bylo, že jsem měl jako trošičku víc, méně tlačit na ty empirické jako, fakty a více zaměřit na tu prostě deduktivní analýzu a hledat chybu v tom, co říká, protože on basically co říká je, že žena vyhledává v průměru ty muže, který jsou úspěšnější nebo stejně úspěšný jako ona a muž to má opačně, že buď stejně dobrý nebo podúspěšný a já říkám, počkat, ale to přeci v praxi není pravda on říká, ano, tak já na to nemám důkaz, tak já, OK. A podle mě jako, jakože ano, můžu být, jako můžu použít jako argumentační chybu a říct, že počkat, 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 vždyť tu je jeden příklad ženy, co to tak nemá a on potom řekne, ale přeci statisticky to tak je a potom já se ho zeptám, jaká, podle jaké statistiky a jeho odpovědi úplně tam není nebo jeho odpověď je potom to, jak Hunter Gatherer Society se vyvíjely, ale potom jako jenom jako mám, mám, začít vysvětlovat evoluční biologii, o který toho vím halou piču. Jediný, co vím, je, když tady byla Rebeka a vysvětlovala, že ta kniha Dataklizmu, to se, okay, to se podívám ještě, ale jakože že byla tady Rebeka a říká doslova, že takhle nefunguje evoluce, jo? že evoluce nefunguje tak, že Hunter Gatherer Societies nějakým způsobem měli přístup k mužům a ženám, a ten přístup kvůli tomu má evoluční dědičnost na moderní společnost, že jako tohle to je špatný chápání, co znamená evoluce. A opět, mohl bych mu to říct, ale opět, to je debata o empirických věcech a potom so annoying, so frustrating. Um... OK, v tu chvíli jsem udělal dobře, tak dobře. Pokud funguje, podle mě názor bez dat je v pořádku, pokud je člověk ochotný uznat, že nemá na základě faktu. Hej, sure, a on to podle mě občas uznával, že podle mě jako bylo dobře, že občas řekl, že vlastně na to nemá důkaz, ale, ale aj, já, nevím, já, nevím, co bych... Já nevím, co by mělo být správnou, jakože, že, já nevím, co by byla ideální reakce, kterou já bych očekával od něj. Jako, I guess prostě říct, že já to vlastně nevím a potom to nevyjadřovat se k tomu, nebo já fakt nevím, jako... I'm trying to think about it, prostě, jak by to mělo vypadat v ideálním světě. Jakože, já, já si nemyslím, tak to mimochodem, já si o něm nemyslím nic špatného, jako fakt, fakt, jako seriózně, nemám, nemám o něm jakýkoliv špatný názor, uh, podle mě jako, jako diskutér jako to, jak se chová, bylo velmi příjemný a tak dále, jako ano, myslím si, že jeho některý názory byly jako trošku mimo. Uh, zároveň mi trošku přišlo, já jsem na tom, já jsem jako na druhou stranu se snažil jako na to úplně netlačit, ale strašně mě mrzelo, že tam nebylo moc reakcí na ty společenské dopady. Jo, že asi víte přesně, co myslím, jo, že když jsme se bavili například o těch incelech, jo, že já mluvím o tom, nebo ne o incelech, a spíš o mužských sebevraždách, jo, že říkám, to, že my přespůsobujeme a říkáme mužům, že budou úspěšnější při hledání partnerky, když neprojevují svoje city, tak sice to může být pravda, ale pro mě je důležitější to, aby ty chlapi potom nespáchali sebevraždy. A na to odpověď nebyla teda. A to jsem jako, to jsem úplně jako nevěděl, jako jestli má to smysl tlačit, nebo nemá to smysl tlačit, bla, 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 no. Podle mě pohledu toho týpka bych jsem ani nebyl... <laughs> jo, podle něj, uh, já, já, jsem, já jsem s ním chtěl řešit gender, ale pak jsem se řekl, že to je asi úplně zbytečný. Um, nejde ve diskuzi, která se to ve fakticky správně, nebo... Jako, já, já se snažím, jo, že jako, že... Čeho já se bojím, nebo če, co já jsem si prostě vědom, že jako moje některé závěry jsou odvozeny od selektivního biasu a od toho, jak já vnímám svět. Třeba určitě jste si všimli toho, neměla být debata o feminismu, jakože. OK, počkej, dostanu se k tomu. A um, ta důležitá věc, kterou já třeba vnímám, jo, že tady v četu byl, uh, jak se jmenuje ta přísdívka, imaky, imiky, jo, imiking, nějaký prostě tento jako kluk. Uh, víte, s kým prostě, na začátku jsme se hádali. A jeho strašně nasralo, když jsem jakoby nesouhlasil s jeho percepcí světa. Nebo on konkrétně napsal jednu úplnou pičovinu podle mě, a to je, že ty me, proč řešíš studie a neřešíš realitu? Jo, to, to mě jako úplně nasralo. Že jako, co znamená neřešit realitu? Prostě jako, že realita se pozoruje a jsou na to dva způsoby, nebo jako dva základní způsoby. Buď pomocí očí, jo, prostě byl to, ano, ano, byl to prostě ten člověk. A jo, že buď prostě pomocí očí, že jako vidím realitu a podle toho to interpretuju, a existuje vědecký model. To znamená, že používáme buď studie nebo experimenty, bla, bla, blá, je to komplikovaný, jo, že těch druhů potom je strašně moc. A teď pokud si někdo myslí, že pozorování pomocí očí je lepší způsob, jak pochopit realitu, než vědecký proces. Holy fuck! To jsme se hodně vrátili před renesanci. Jakože doslova... Jakože že, že existuje... Postmodernismus basically odmítá modernu, jo? Jakože moderna je renesance plus nějaký ty vědecký, jako vědecká revoluce. Já jsem postmodernista, takže já jsem jako beyond that. A... Nebo já jsem teda hypermodernista, abych se přiznal teda a basically on tu psal imik, jo, imikik, i, imi, imikig, imi, imi, kig. tu doslova psal, že ne, pozorování světa pomocí očí je lepší, jako what the fuck. Já jsem se na to prostě úplně pozřel v tom četu a říkal jsem si, že to vůbec vás smysl. Ale jo, a proto já třeba mám rád studie, protože sice existují statistické jevy, nebo prostě statistické pozorování, které jsou milné, protože ano, jsou tam chyby, obvěsly, ale to nepropírá to, že je to mnohem lepší způsob, jak pozorovat realitu, než pomocí jako anekdot a osobního pocitu, protože to, jak já vnímám společnost, je doslova anekdota. To je anekdotický důkaz. A anekdotický důkaz samozřejmě je mnohem horší než experimentální vědní disciplína. No? A, a prostě valná většina věcí, které on říkal, tak já jsem jako během toho četu, jako, nebo během těch debaty jsem se snažil dohledat všechno, co říkal. Obvěsli na některé věci jsem nedokázal nic dohledat, protože prostě se nedá dohledat některé věci. Ale potom to mám doslova jako na Google, na Google Tabs otevřený tři věci, které jsou doslova vyvrácené. Jo, že třeba, já nevím, jestli mám stále ještě otevřený, nebo jsem to už zavřel, ale is this, is female different? Tady někde to je. Sekundu. jednám do historie, jenom kde to bylo? Neutrals, tady, jo, tady. Uh, tady, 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 tady. Neural substances, tady, jo. Že tuhle studii jsem našel během naší debaty, když on řekl, že muži preferují spíš jako ženy na základě sexualizace nebo na základě jako toho vizuality než ženy. Jakože jako debunked basically. Jako tady si to můžete přečíst jako konkrétní podrobnosti té studie. Jakože doslova jako půl minuty Google mi stačilo na to. Jo, to bylo jako, to bylo strašný. <shrý> nejde no když nemáš rád fakta, tak ani nemůžete o to hledat, tak jasně. jeho reakci na to, proč myslí, že je to biologicky stejně, jako u tebe neslychávám proč si myslí, že ty sociologické studie nemáte pokut ani jeden, Co? jako nemáme studie ani jeden jakože pozoruju nějaký rozdíl, jo, že existuje nějaká korelace ve společnosti. Teď ta korelace, například rozdílu mezi muži a ženy, je buď způsobena biologickými faktory, anebo těma jako nurture. Jo. V některých případech je to obojí, jakože velmi komplexní mix obojího, v některých případech je to just one, nebo predominantly one, abych to řekl konkrétně, a v některých případech je to predominantly the other one. Pokud neexistuje žádný, žádná studie nebo žádný jako experimentální biologický výzkum, který by poukazoval, že mužský mozek reaguje například na stres, nebo, ne, ne na stres, spíš, ale nějaký, co je takový dobrý aplikovatelný případ, jo? že kdybychom například viděli jako domácí násilí a viděli bychom, že ženy na to biologicky reagují jinak než muži, kvůli jako pod MRI scans nebo cokoliv jiného, tak jako obvěsli potom jako vidíme ten rozdíl v praxi biologický, ale pokud tento rozdíl tam nevidíme, což mimochodem v této konkrétní studii nevidíme, doslova, tak potom se ptám, co jiného způsobuje tu korelaci. Jo? A můj odpovědí je, že jako nějaká ta sociální role, případně nějaký diskriminace, a potom to podkládám například tou studii z Francie, která říká, že pokud pošleme mužský a ženský životopis, který má identické všechny předpoklady až na jméno a pohlaví, nebo gender, tak potom ten nástupní plat, anebo pravděpodobně, že vás přímo do té firmy, je jiný u mužů a žen, což ukazuje, že to je především jako společenský kulturní faktor. Jo? Takže jakoby těch důkazů pro moji pozici je podle mě mnohem víc. Navíc jako veškerá moderní akademie, ona toto téma je postavena na těchto, jako, na, na, mých názorech. Jakože je podle mě OK se mnou nesouhlasit, mimochodem jako nesouhlaste se mnou, to je podle mě dobrý nápad, já si jako miluji číst tady Ondru razier, protože jsem rád, když jako slyším opoziční názory, ale podle mě je dobrý si uvědomit, že jako to, co já obhaju, je jako common agreement v nějaký tý jako akademické sféře. Jakože je OK nesouhlasit s akademií, jako obviously, ale jenom jako asi bych si jako uvědomil, že jako to není jenom tak, že tým říká nějaký píčoviny, ale spíš, že říkám píčoviny, který s kterými souhlasí jako většina věců na toto téma. A ano, někteří ty věci jsou humanitární věci, jakože filozofové a tak, ale jako asi bych si, I don't know, prostě jenom jako, OK, můj názor, sorry, argument autoritou. Fakt přerušování, go hard, jakože přerušování podle mě funguje jako efektivní stylistický mechanismus do té míry, než třeba on, jakože kdyby on například nestreamoval, nebo kdyby nebyl youtuber, tak bych si to asi dovolil trošku víc, ale když vím, že on má vlastní diváky, kteří můžou potenciálně přijít na můj kanál, anebo změnit názor, jako v nejlepším případě, tak kdybych začal být jako arrogantní pitchus a přerušovat ho, tak to pravděpodobně jako strašně klesá, jo, takže to je asi věc, kterou si dávám pozor, no. Uh, můžu debatovat úplně bez data, pak je to debatovat úplně ohovně, no, to jsem se občas cítil no, trošku jako v tuhle chvíli. No, chápeme se. A někdy se ho mohl víc tlačit na některých věcech. Máte nějaký příklady, že co přesně se měl víc tlačit? Jakože, ano, obvěsli všechno se dalo víc tlačit, ale že co by se dalo tlačit víc a zároveň by to přineslo víc hodnoty do té debaty. Jakože, že co jsou ty témata, které jako se měl víc jako pušovat? Že jedno, co mě napadlo, je ta sebevražda. To je podle mě téma, který jsem měl víc jako tlačit, že jak by to řešila Red Pill komunita. A jeho odpovědí bylo něco typu, že feminizace mužů, to jsem teda úplně nepochopil. Ale pak jsem od toho od tématu odbočil. No. To, si, to, si myslím, že jsem udělal špatně, ale jinak mě nenapadají věci, které jsem měl udělat jinak. Už len pojďte, že on hovorí, že ženy chcou je kokotina. Jakože, tak to. Já si myslím, že je OK v některých případech generalizovat některé komunity lidí na základě prostě paralel a společných vlastností. Takže například když se bavíme o tom, že co chtějí feministi, nebo co chtějí černoši, jo, vezmeme to takto, co chtějí v černoši, tak obvěsli ne každý černoch chce defund the police, obvěsli, ale většina asi jo. stejně tak, když se bavíme například o feminismu, tak jako ne každá feministka chce XY, ale většina chce nějakou věc. A problém s tou generalizací není nutně to, že jako dopouštím se jakékoliv generalizace a každý člověk má zákaz generalizovat, jo, že to tady píše Ondra. Jakože nemyslím si, jako problém je ten, když ta generalizace je špatná. Jo, to je to, co mě vadí. Jakože on sám neříkal, pozor, on neříkal, že každá žena chce úspěšného muže, on říkal, že většina žen, na rozdíl od většiny mužů, chce to takto a takto a takto a je to způsobený biologicky. A mě vadí ta generalizace ne, protože se dopouští nebo si dovolí mít názor na toto téma, to určitě ne. Můj problém je, že ta, ten závěr je chybný. Jo, takže jako proto, jako, co na to pozor. Že jako podle mě má právo říct, že většina žen není generalizace, tím myslíš? Hm? Většina žen není generalizace, když tě myslíš, že většina žen. Ale... Počkej, Razier tyhle dva komentáře si najdí jako konzistenci mezi nimi, jo, prosím tě. jeden mluví o černoších a druhý mluví o ženách, ale jakože když mluvím o většině černých lidí, tak ti to přijde rasisticky, a když mluvím o většině žen, tak je to v pořádku, jako he? ok. ta kniha uh, to dost analyzuje a tady a tady taky černá. Počkej, tak to na se podíváme, jo? že on to doporučil tuhle knihu, já jsem ji teda vygooglil během té debaty, ale potom jsem ji hned zavřel, Uh, a, zároveň jsem měl pocit, že Jakože Wikipedie, oni má doslova jako jednu jeden řádek, ale tak podíváme si, co se píše tady. Detaclism, Christian Ruder, Love, sex, race and identity, what our online lives tell us about offline selves. Můžeme jako topik zajímavý, jako generally, myslím si, že to je zajímavý. An audacious, irrelevant investigation of human, your irrevert, sorry, investigation of human behavior, And a first look at the revolution of the making. Our personal data has been spying on us. Blah, blah, blah. Jo, mimochodem, uh, jo, teď jsem si vzpomněl, proč jsme o ní vůbec mluvili, jo. Uh, Načet jako debaty, nebo ne úplně načekovat, ale spíš jako v průběhu debaty se on mě zeptal, proč si myslím, že existuje nárůst incelů. A já jsem použil argument ze včerejšího streamu a to je jako nějaká míra kapitalismu a těchto věcí. A on řekl, že sice souhlasí, že to bude kapitalismus, ale... Že si myslíš, že do velké míry je to způsobený spíš jako technologickým jako pokrokem. Na což teda moje odpověď, kterou jsem mu chtěl skočit do řeči, ale neskočil jsem, je, že jako guess what cost this, jako, jakože, že, he? Um, jakože vidím tam docela korelaci v tím, jak, jak máme nastavený kapitalistický systém, jak máme nastavený tender. Že jako hookups instead of commitment, ale dobře, whatever. Um. Každopádně, jako, že tahle kniha může být zajímavá, určitě si myslím, že tam nějaký paralely budou, ale určitě mi třeba vadí jako představa toho, že Tinder funguje jedním způsobem a z těch dat z Tinderu, jak ženy například swipeují, tak můžeme říct, že čau tě noví followeri mimochodem. To jsem zapomněl mimochodem říct, pardon, teď mi to napadlo. A lidi, co jsou tady od toho, od Vypíčeho Patrika Kořenáře, čau tě, vím, že strašně moc z vás už odešlo, protože obvěsli jako dlouhý večer, ale já jsem teda nemohl jako nějaký čas jako říkání, že čau tě noví lidi, ale čau všichni, jsem rád, že přišlo strašně moc lidí a pokud chcete dát jako follow kanálu nebo cokoliv, tak budu velmi rád. Mimochodem máme YouTube, kde hážu všechny tyhle svoje nahrávky, podle mě to je zajímavý. Já tu zůstal! Yes. Mimochodem s Patrikem plánujeme stream, jo, nevím, či vám to říkal, když vás posílal mě sem, ale vlastně Patryk, s Patrikem jsme se jakože domluvili, že v pondělí bychom měli streamovat od 8 nebo 8.30, už si to nepamatuju. A dali jsme si jako téma, ne, typu, vlastně tady strašně moc, to je strašně cool, oh my um, hej no. Každopádně domluvili jsme si, že téma v pondělí stream s Patrikem bude, uh, co to bylo být? Uh, bude argumentace, kritické myšlení, jak vytvářet dobrý argumenty, blá, blá, blá prostě tyhle ty věci. Takže, hej no. Patrik je super, mám strašně rád. Jako úplně, úplně že jako ten jeho obsah, co sleduju, tak mi přijde fakt dobrý. A sice, si, sice nemám tendenci četovat v jeho streamech, ale často si je sleduju, když třeba vařím. Jo, že když nedělám svoje pičoviny, tak to vždycky jako, sleduju jeho. Ah, takže, uh, proč máš problém položit otázku, proč si to myslíš na místo, kde máš studii, a pak zkoumat logickou té dané dedukce? Uh, protože podle mě, jako, mimochodem, raz, že toto je jako, podle mě super otázka. A důvod na to je ten, že podle mě deduktivní analýza může obhájit cokoliv jakože neironicky, že na, jo, počkej, tak já vám, dám vám příklad, jo, dám příklad, dám příklad. dejme tomu, jo, že opomeňme, opomeňme strašně moc, jako opomeňme historický fakta, opomeňme empirické věci, jo, že opomeňme tyto fakta, jo. <laughs> Takže například, kdybych já přišel teď do debaty a řekl, že hele, sice je holokaust špatný, ale na druhou stranu židi, jo, židáci, opravdu kontrolují bankovní sektor. Kontrolují bankovní sektor, kontrolují média. A důvod, proč kontrolují média, je proto, že tu existuje seriózní problém s, uh, s těma s, jako, historickým okupací těchto jako věcí a zároveň po druhé světové válce, válce, válce židí se přestěhovali do Ameriky a proto mají prostě kontrolu nad nějakou politikou, protože to, to je obrovské obrovský masivní vlně. A proto si sice nemyslím, že holokaus je dobrý řešení, ale myslím si, že Židi mají větší kontrolu nad prostě různýma institucemi a měli bychom proti tomu bojovat. Jo? Dejme tomu, po Ondro, že by si uslyšel tento argument v debatě. Jaká je reakce? Jakože já se můžu zeptat, proč si to myslíš, ale tohle je doslova deduktivní analýza. Tam jde o to, že premise, ze který vychází, ta, ta představa toho, že jak funguje ten svět empiricky, je úplná pčovina. Jakože, že to je ten problém. Takže jako, co říká on, co říká například jako Red Pills, to, co říká on, je, že jako máme tu nějaký problémy s například jako, nebo máme tu nějaký rozdíly mužů a žen, jo? A on říká, a kvůli tomu já učím kluky, aby se chovali takto, aby prostě například jako embraceli svoji maskulinitu, aby prostě byli takový a makový. A já říkám, fajn, ale uvědomuješ si, že v praxi ty rozdíly, který ty pozoruješ a z kterých ty děláš ty závěry, nejsou pravdivý? Že jako ano, Kdyby existovaly biologické rozdíly mezi muži a ženy, které se nedají změnit tím, jak funguje společnost, a na základě těchto evolučních rozdílů vznikají tyto problémy, tak OK, I guess bych měl podobný názor jako on. Jakože moje názory jsou odvozeny od jeho, nebo jsou odlišné od jeho kvůli tomu, že realita, ve kterých se nacházíme, seems to work differently. Jo? Jakože já samozřejmě, mimochodem, v té debatě jsem dokonce řekl, že ano, jsou případy, Kdy pro některé muže je ta red pill filozofie, nebo jako to řešení, že jako no, I, I love, jako, že, že embracement vlastních fyzických a nějakých prostě charakteristik dobré, jako obvěsli, že ano, to má samozřejmě pravdu. Jako, ale když se bavíme o tom, jak to funguje jako v general population, a když toho děláme ještě navíc politologický závěry, jako například, nebo nenudně politologický, ale spíš jako společenský závěr, jako například, jestli je fair, že pouze 3% CEO jsou ženy, tak potom jako dávám obrovský vykřičník na to, že co je teda reálně ta realita a to je důvod prostě jako argumentu pomocí těch studií. Z sociálních hlediska bych měl dceru a na bych ji pro ně doma uh, koupil. úzký, kterou Jo, takže to je, to je mu odpověď na tu tvůj otázku, jo, že proč se ptám tímto způsobem, protože ano, sice v některých případech dává smysl se zeptat, proč si to myslíš a potom zjistit, kde je chyba v té analýze, ale občas ta analýza je úplně korektní, akorát pramení ze špatný premise. Takže proto jsem se to rozhodl, jo. A... Já si myslím, že tě dostával tím, když galoping, když tě v pohodě lidi přerušoval. A... Jakože, Nemyslím si, nemyslím si, že on by dělal gish galop, popravdě řečeno. Že já, já, já seriózně nemám, nemám, pocit, že by, nemám pocit, že by používal gish v této studii, jakože v této debatě. Že problém s jeho argumentací mě přišla spíš ta, že nepřímo, anebo většinou jako často neodpovídal na otázku v první řadě. To je podle mě ten problém. Ale ale nemám pocit, že by to bylo způsobené tím, že jako by na mě schválně házel víc argumentů, než co bych byl schopen zvládnout. Že jako gišgalop je doslova jednou, jako když zahážeš člověka strategicky nějakýma sračkama a zbytečnýma studiama a potom ten člověk na to nestíhá odpovědět, že to jsem teda z něj pocit neměl. Jakože ano, kdyby někdo se dopustil gišgalopu v debatě, tak samozřejmě toho člověka budu přerušovat, ale to nemám pocit, že by se stalo. A to, jestli měla být debata o feminismu, tak to je ano, ale jakože podle mě součástí feminismu není jenom to, jako, že prostě, jako podle mě součástí feminismu je třeba i jaký jsou rozdíly mezi muži a ženy. To je podle mě tež jako něco, co se zkoumá. A podle mě součástí feminismu je i třeba to, jak bychom měli řešit problémy například jako maskulinity. Jo? Že jako jeho řešení toho, že muži mají mít sexu, nebo muži jsou mít na dating marketu, je, že měli být do posilky, blah, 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 strašně generalizuju. Jo? To, tohle, to, co říkám, je strašná generalizace jeho obsahu, ale pro zjednodušení to říkám takto, že měly být do posilky, mít setu, bla, bla, bla. A já říkám, ne, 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 pokud chce mít muž, ne každý, ale ve většině, jako v generalizaci, úspěch u ženy, tak já si myslím, že jako pomůže spíš nějaká ta filozofický, teda feministický přístup k těmto vztahům na místo Redpillu. Protože to byla jedna z mých prvních otázek, jo? že ve válné většině případů, když se bavíme o red pill versus blue pill, tak red pill lidi charakterizují blue pill jako feministický nonsens. A proto red pill je ve válné většině případů spojen s nějakou sexismem nebo antifeminismem. Ne vždycky, ale většinou. A, a proto je podle mě dobrý, že v té debatě, že proto je, já si myslím, že tahle debata spadla do nějaký diskuse o feminismu, protože sice jsme se nebavili o feminismu typu je mí tu dobrý, ale bavili jsme se o těch otázkách, který to například odpovídá. Takže, Nakonec to byla debata o feminismu, podle mě. Asi to video nazvu jinak, to video určitě nazvu jinak než debata o feminismu, ale bylo to podle mě zajímavé. Jaká byla ta debata? Nedala to dnes? Hele, v pohodě. Jakože, myslím si, že. Myslím si, že to bylo zajímavý, myslím si, že bylo, myslím si, že jako tak či tak, nehledě na to, jak moc jsem dokázal vyvrátit vyvratit jeho argumenty, tak mi tahle debata, a doufám, že i vám jako divákům, že jako dokázala pochopit, jak přemýšlí člověk z té komunity Red Pill, jo, že jako velmi, jako, Jež Maria, nechci vyznít depilně, ale jako, že nemyslím si, že průměrnýmu divákovi mého kanálu pomůže jeho placený content na to, aby dokázal jako si zlepšit jako vztahy, takže asi ano, asi tam budou nějaký body, které tam jsou jako pravdivý. Například, když na začátku řekl, že si myslí, že je fajn, aby muži nepřerušovali ženy. To, to, mi zní jako velmi dobrá rada jako do dating marketu. A jsem překvapený, že to vyšlo z jeho úst. Jako úplně neironicky, když sledu americkou Red Pill scénu, tak tohle jsem fakt nečekal, že řekne. To bylo jako velmi příjemné překvapení. Ale hej, no. Um, myslím si, že jako tohle to je něco, co si myslím, že bylo dobrý na té debatě. Myslím, že ta debata jako pomohla. A a myslím si, že jako bylo vidět, nebo vlastně skončil jsem u toho, co jsem si myslel dřív, a to je, že ano, existují různý rozdíly mezi biologickým jako, mezi biologií mužů a žen, ale jaký je jejich dopad na chování nebo na jiné jako, jejich schopnosti ve společnosti, tak to teda nebylo zodpovězeno. U mnoha lidí by se potřebovalo před do dobatou co si myslí, jsou relevantní informace. Jo, jo, jo. Jo, to je pravda, jakože, hej, souhlasím. Jo, Katko, nevím, či sleduješ stále ten stream, ale souhlasím s tím, píšeš. Um. A <laughs> samotná diskuse mi zdvojnásobila z testosteronu. Dělejte takhle, je to uh. Strašně moc toho bylo. Uh. Sorry, jenom rychle si dočtu tyhle otázky a potom asi budu končit stream, protože už je být pozdě. Jediná chyba studie je, že se dají špatně interpretovat. True. A mimochodem, podle mě, nejen, že se dají některé studie špatně interpretovat, podle mě jsou studie, které se dají špatně udělat v první řadě. Jo, že existují případy, kdy prostě ten, jako ten vědec, který tu studii udělá, tak ji udělá špatně, chybně, nebo cokoliv. Jako, asi nejznámějším případem je studie, která říká, že vakcíny způsobují autismus. Ale opět, pokud mi někdo přinese tuto, jako pokud mi někdo přinese tuhle studii, jako studii, že vakcíny způsobují autismus, tak mojí reakcí není, že OK, tak toto je řešení, teda potom teda nebudeme používat vakcínu, ale spíš jako vyhledat si lepší, víc propracovanou studii, která odpovídá nebo se dopouští stejných metodologických chyb. Takže jakoby ano, že ano, je lepší, jako, že když se bavíme o empirické vědě, tak samozřejmě jsou chyby v studiích každý, ale jako. A tím mimochodem, tím mimochodem nedis, nedis, deduktivní vědu, jako obviously analýzy společenských jevů, se musí dělat jak induktivně, tak i deduktivně. Jako obvěsli. Ten je spíš o to, že v této debatě jsem já měl teda spíš pocit s tou, jako, problém s těma premisama. Uh, zase píše, <laughs> ah. Teď koukám do Flagrova úvodu do evoluční biologie, strana 323, já píšem dost podobné věci, jako zazněli v debatě. A... Flagrová, oh my God, če, četě nový lidi. Flegrov úvod do evoluční biologie, strana 232. Flegrová uh, Flagrová úvodčebnice, úvod do evoluční biologie, profesor Jaroslav Flegr, uh, anotace letošní akademického roku. Mimochodem, jakože pro kontext, jenom abyste jako chápali, jenom já nevím, já jsem to teda řekl v té debatě asi čtyřikrát, ale stejně to chci zdůraznit, jo, že jo, že včera, nebo včera, předevčírem, když to byla Rebeka, tak jsme zmínili tohoto týpka, jo, uh, tak jsme se bavili o o Robertu Sapolským a prostě jeho přednáškách o evoluční biologii, to si určitě pamatujete. Jsou to skvělé přednášky, podívejte se na ně, jsou úžasný a co on říká, mimochodem, není názor, že všechno je sociální konstrukt. To, nebo jinak, neříká, že všechno je ovlivněné nějakýma sociálníma gender rolema a tak dále a nějakýma blbostma. To on neříká. A to neříkám ani já. Co já spíš říkám je, že kvůli tomu, jak funguje společnost a jednotlivec, tak existuje prostě, existují sféry a existují prostě jako nějaké části světa nebo části práce, ve kterých jsou jako buď primárně ovlivněny jednou, nebo druhou, nebo ničím, jo? A potom nebo, teda, nebo obojím jako nějak tak plus minus jako na stejno. My jako nemáme jak zjistit, co z toho je v kolik procent, ale můžeme tak nějak to rozdělit do těchto tří kategorií. Například agrese u mužů je velmi zajímavá jako fenomén, kdy je to velmi jako těsně jako both, I guess. Existuje v celku dost výzkumu, který ukazuje, že to je spíš jako kulturní poslední dobou, ale opět, nemáme to jak určit. Ale potom, když se například bavíme o IQ černochu versus bělochu, tak tam už jako je v celku clear, a doufám, že to nemusím opakovat znova, že to je především jako té kulturní společenské vlastnosti, které mají dopad na to rozdíly, jo. A že možná tam bude nějaký tyhle jeden genom, nebo já nevím co, ale obvisy to není ani zdaleka důležitá jako částí rovnice. A že co já bych spíš řekl, je, že když zkoumáme muže a ženy a rozdíly, které vidíme ve společnosti, tak je dost důležité si uvědomit, co z toho teda způsobuje ty rozdíly. Například to, že jsou 3% CEO z ženy, mně přijde jako giga rozdíl způsobený sociálníma složkami, který podle mě se dá dokázat tím, že v skandinávských zemích to číslo je mnohem vyšší než 3%, i přestože biologické rozdíly mezi americkými ženama žen, a a, skandinávskými ženami jsou nízký. Jo? A teď proto já jsem se s ním chtěl bavit o tom, jaké jsou konkrétní rozdíly mezi muži a ženy v různých oblastech. A když se bavíme o oblastech jako například jako dating market, tak jako asi tam nějaký rozdíly budou, obviously, jakože třeba, třeba Tinder dating market je obviously jiný u mužů a žen, jakože empiricky. A teď je, co z toho je způsobený biologií a co z toho je způsobený evolucí. Teda je způsobený, je způsobený společensky. Jo, takže to je jako první otázka. Druhá otázka je, že co je teda řešení toho problému? A to řešení problému mi přijde jako trošku důležitější než ta první otázka, ale na druhou stranu se, jako, pokud se neschodneme na tom, zda ta věc je predeterminovaná a nebo se dá změnit společností, tak potom samozřejmě se neschodneme na řešení toho problému. Takže my jsme potřebovali začít tu debatu na jako, těch biopsychoanalýzách a potom pokročit k tomu, že co teda pomůže mužům a ženám. Jo? A jako, to je teda jako, ta diskuzem.